Ahoj kamarádi, vítejte u další epizody Broukástu. Co říct, no, pokud už nás nějakou dobu sledujete, tak trochu víte, že si z toho Zélandu děláme srandu a že je to taková naše srdcovka. Já se tam teda, hlavně moje srdcovka, já se tam rád vracím a je to, myslím si, že to je jedno z nejkrásnějších míst na zemi. A už nějakou dobu taky na Instagramu sleduju a znám se s Denisem Křížem, který celý Zéland procestoval se svojí přítelkyní v dodávce. A nejenom, že tam cestovali, ale oni tam i pracovali a prostě díl jak rok žili. A teďko kvůli covidu se museli vrátit zpátky. No a Denis má strašně super příběhy, má krásné fotky, krásné videa na YouTube. Takže jsme si říkali, že to je úplně skvělá příležitost konečně natočit ten speciál na téma Nový Zéland. Tohle je jedna z těch epizod, kterou asi budete chtít sledovat na videu, protože ty fotky má fakt super a hodně jsme to prolítli. Myslím si, že audio je fajn, ale to video tady v tom případě bude asi o trošičku zajímavější. Tak jako tak, celý Zéland jsme vlastně projeli křížem krážem během nějakých, já nevím, 3 hodin. A nejenom Zéland, Denis se svojí přítelkyní navštívili nějaký místa v Ázii a ostatní pacifické ostrovy tam v okolí, takže jsme toho projeli opravdu hodně. A je to takový teďko to covidový období, kdy já hodně vzpomínám na ty cesty tam a je to takový trošku nostalgický, takže minimálně pro mě ta epizoda byla taková, že celou dobu jsem přemýšlel, ty vole, už aby jsme se tam mohli zase vrátit. Každopádně tuhle epizodu rozhodně doporučuji a myslím si, že pokud vás baví cestování nebo prostě příroda, hezký místa, tak tohle to si hodně užijete. A další věc, hodně nám píšete, co je novýho ohledně Arohy, tak pokud jste byli na webu aroha.cz, tak asi víte, že jsme vyprodaný, nebo skoro vyprodaný. Máme tedy dostatečné zásoby vitamínu C a nějaký zbylý trička tam jsou. Co se týče ostatních produktů, tak kryl dorazí během pár dní. Vitamin B12 už je v tisku, v tiskárně etikety, takže bude během snad krátké doby už konečně taky hotový. A Dčko je ve výrobě, takže během snad pár týdnů bude taky. Každopádně, ta důležitá informace je ta, že vlastně do konce roku, ještě před Vánocma, budou všechny produkty skladem. Takže pokud jste třeba měli v plánu, já nevím, rodičům, prarodičům koupit nějaké vitamíny nebo prostě darovat zdraví a podpořit imunitu, tak ještě před Vánocma k tomu budete mít příležitost. A nejlepší je, když budete sledovat broukast.cz nebo aroha.cz na Instagramu, případně pokud jste teda teď na YouTube, tak můžete dát odebírat, my to dáváme ty informace i sem na YouTube. A jakmile bude něco skladem a jakmile budou novinky, tak vás budeme hned informovat. No, to je tak asi všechno, co jsem chtěl říct a teďko už si teda užijte naší dlouho očekávanou epizodu Nový Zéland Special. Tři, dva, jedna, novozelandský speciál začíná. Je to tvoje. Díky, kámo. Vítejte. A začíná novozelandský speciál, jak jsi správně řekl, a naším hostem je Denis Kříž. Čau, Denisi. Ahoj, kluci, děkuji za pozvání. Čau, čau. My děláme novozelandský speciál primárně kvůli tomu, že jsme tady jako v podcastu už tolikrát zmiňovali Zéland a máme a vlastně následně jsme zjistili, že jako mraky lidí, co jsou na Zélandu, tak nás poslouchají. Takže tímto je všechny zdravíme. A rozhodli jsme se právě, že uděláme novozélandský speciál a známe se nějakou dobu, prostě sledujeme se na Instagramu a shodou okolností jste se teďko nedávno vrátili s přítelkyní do Čech, tak jsme říkali, že to prostě musíme využít a hlavně máš krásné fotky, máš krásný Instagram a na YouTube máš plno videí o Zélandu, tak si myslím, že jsme vzali toho nejpovolenějšího. Z povolaných. Povolaných. No nevím, jestli nejpovolenějšího, ale určitě někoho, kdo to projel všechno a žil tam celý rok vlastně na 2x2,5 metru, takže jo, určitě probere. O tom dokážu mluvit, no. A jak dlouho jste tam teda byli? Jsi říkal, myslím, rok a půl skoro, ne? My jsme tam strávili skoro rok a půl, s tím, že jsme měli takový ten klasický backpackerský příběh, že jsme tam přiletěli, koupili jsme dodávku,
tu jsme si jakoby koupili už přestavěnou a vlastně jsme pracovali a zároveň procestovali celý Nový Zéland. Úplně asi od začátku, když se podíváme na tvůj YouTube kanál, tak tam se začal v Anglii, ne? Ale... Jo, ta cesta na Zéland vlastně začala už jakože x let zpátky, vlastně začala ve Velké Británii, kam já jsem se původně odstěhoval sám, a protože Verča je vlastně o rok mladší než já, přítelkyně je o rok mladší než já. A vlastně já jsem tam letěl s tím, že tam poletím na rok a ona pak jakoby ten rok na to přiletí za mnou a nějak tam jako začneme. Jako studovat nebo pracovat? Pracovat, přímo pracovat. Aha. Já jsem tam šel hnedka postřední. Jo. No a vlastně první práce byla taková, že jsem dělal v kuchyni, tak jako spousta dalších lidí. Myslel jsem si, že anglicky jako mluvím, jo. Akorát, že já jsem bydlel v Manchesteru, což je vlastně na severu Anglie, nedaleko Liverpoolu. Všichni kuchaři v té kuchyni samozřejmě byli z Liverpoolu a ten liverpoolský akcent je prostě úplně šílený. Jako v čem? No, je to takový. Jak bych to popsal? Oni prostě úplně hltají slova neskutečně, že takový přízvuk jsem jako v životě nikde nezažil. Jo? Třeba dneska už rozumím jako Skotům, Irům, Novozélanděnům a nevadí mi to, ta angličtina vůbec tím nemám problém, ale jako prostě Scousers, jak se říká lidem z Liverpoolu, tak to je prostě úplně šílený přízvuk. Takže já samozřejmě, mě bylo asi 18 tehdy, nebo 19, myslím, že 18. Přijel jsem tam, že jo, Verča samozřejmě tady v Čechách, takže já jsem brečel prostě každou noc, že jo. A dostal jsem tam takovou tu facku reality, protože já jsem se domluvil s klukem, který mě nabere na letišti a hodí mě na ten sharehouse. Přijel jsem na sharehouse, tam byli dva 50-letý Slováci, jeden další týpek, který byl prostě furt akorát jako sjetej a to, že jo. A můj pokojík byl prostě 2x2. Postel, plesnivý zdi, okno, který nešlo ani otevřít, no a vedle té postele prostě sprcháč, no má je v té místnosti, jo. Takže jsem si asi po týdnu pak našel práci teda v té kuchyni právě a tam vždycky každý ráno na mě čekalo asi 35 kg brambor prostě, že jo, kolopání a tak. Takže jsem pak jako asi mám po necelý měsíc tam jako odešel a chtěl jsem jít za lepším, že jo, jenže co jsem jako uměl, nic, jo, prostě. Takže jsem shodou okolností jako pak naštěstí našel práci v nějaký italský restauraci. A tam mi třeba jako říkali, jo, budeš připravovat zeleninu, budeš krájet tohle, už nebudeš jako mít nádobí a to, jak říkám, tak super, že jo, něco žádný novýho. Brambory, viď? Žádný brambory, už akorát papriky a tak. No a oni mi, tak mi dali ten rondon, že jo, kompletní bílej, že jo, kalhoty bílý a to a říkali mi, hlavně se neřízni, ty nože jsou fakt ostrý. No ale já jsem mezi tím schovával skrovacený prst prostě v kapse, že jo. Do dneška ho mám takhle jako prostě seklej. Takže takhle to tam nějak začalo a vydržel jsem tam vlastně sám takhle 3 měsíce. Pak jsem se vrátil zpátky do Čech, protože jsme jakoby měli ten vztah, že jo, furt jakoby tak nějak, že to šlo, nešlo. Pak jsme se vlastně rozešli a hned na to jsem se sebral s kamarádem a letěli jsme tam tentokrát už ve dvou. Takže to bylo vlastně po druhý, co jsem letěl do Anglie a v té době už jsem jakoby s Verčou s přítelkyní nebyl. Pak se to nějak půl roku prostě přeběhlo a Verča najednou zjistila, že jí nejde vejška v Ostravě, tak se rozhodla, že přiletí vlastně za mnou do Anglie a tak to začalo. Yeah. Takže jsme oba našli práci jakoby na place, už v lepší restauraci, já už jsem dělal jakoby něco jiného a nosil jsem teďka jakoby jídlo z budu A do budu B na takových velkých tácech, že jo. Pak postupně jako s těma rokama už jsem se zdokonaloval jak v té práci, tak v té řeči a začal jsem pracovat jako číšník, pak hlavní číšník, zaučoval jsem jakoby nový personál a pak jsem se dostal do restaurace, která byla extrémně vyhlášená nejen v Manchesteru, ale v celé Británii, což byla shodou okolností 64. nejlepší restaurace v Evropě. A tam jsem vlastně skončil jako asistent generálního manažera. Tam jsem dělal poslední 4 roky. Okay. No a ten vlastně týpek, ten šéf kuchař, dostal dokonce Michelinskou hvězdu, když mu bylo 20 let, tak si to umíte představit prostě. Úžasná restaurace. Manchester House dneska už bohužel zkrachovala. Nevím, jestli to kvůli koroně nebo tak, protože jako už nemám ty kontakty tam tolik. Ale úžasná restaurace, prostě fine dining. Jakože fakt byla donedávna ještě otevřená. Jo, teďka vlastně oni to zavřeli na nějaký 2 měsíce, myslím, pak to znovu otevřeli a prostě to nejde, no. Tak ono je tady v Praze, teďka skončilo pár dobrých restaurací a tady já jsem chodil na rámen japonský, že jo. A tady je jedna restaurace, která to zavřela. A úplně mi to chybí, protože ta dělá ten nejlepší ten rámen prostě celý Praze, no. Věřím, no. Těch obětí tady bude víc, myslím. Věřím, no. A já ty nejlepší unagi. Unagi. A já jsem vždycky tak jako vtipkoval s těma číšníkama a tak, jakože hele, až odejdu, protože my už jsme pak věděli, že pojedem na Zéland ke konci, tak já jsem jim to řekl jako půl roku dopředu, jo, aby o tom věděli a to. A vlastně vždycky jsem tak jako vtipkoval, hele, stejně odejdu a prostě to tady padne. No, padlo. Jsi to zlo. Posranej Zéman. Jo. Hele, a když jsi tam žil v Anglii, v jaký čtvrti jsi žil v Manchesteru? Po druhý jsi byl taky v Manchesteru, ne? Jo. Přiletěli jsme do stejného města vlastně pak s tím kamarádem. Žili jsme v arabský čtvrti ze začátku, nedaleko stadionu Manchester United. Jmenovalo se to Old Trafford.
A tam to jako byla fakt šílená ulice, na konci ulice prostě synagoga, jo, a prostě tam furt byl nějaký bordel, neskutečný bordel, tak jako v celé Anglii prostě. A pak jako, když už tam přijela Verča. Jako nepořádek, jako... Nepořádek, odpadky, prostě gangy, jo, a takovýhle věci se tam prostě děli na denním pořádku na tom předměstí. A takže se nám to jako nelíbilo, tak jsme hledali byty a pak jsme si tam pronajmuli byt, jako fakt nádherný byt v centru města, kde jsme měli jakoby dvě koupelny, dokonce jsme pak i my sami začali pronajímat druhou ložnici, kde jsme měli jakoby sem tam nějakýho jakoby příživníka. A to no, a takhle to pak jako bylo na další asi 4,5 roku, kde jsme vlastně dožili jakoby tam tu naší kapitolu. Protože já vždycky, když se bavím s nějakým takovýhle cestovatelem, tak se pak vždycky zeptám, hele, a když jsi tam přijel, tak v jaký čtvrti jsi bydlel? Protože já sám jsem bydlel pár měsíců v Rotterdamu, že jo? A tam prostě to bylo v té době, kdy se všichni odpalovali buď v těch klubech, nebo jo, v restauracích, nebo dělali ty různý teroristický útoky. A já jsem žil ve čtvrti, kde bylo jako spoustu muslimů, ale ani to člověk nepoznal, prostě jako ty lidi byli příjemní, že jo? Ale pak jsem odjel někdy květnu, myslím, nebo na konci května. A zjistil jsem, že 14 dní na to tam rozbili teroristickou buňku, ne? Místní organizace to nějaký šílený, tvor. Naprosto šílený. My máme podobný příběh, ne asi jako až takhle jako velký, ale třeba žili jsme zrovna v Manchesteru v době, kdy tam bouchla nějaká ta bomba na tom koncertu Ariany Grande. Tak to vlastně bylo v době, kdy my jsme tam ještě bydleli. A jezdili jsme samozřejmě do Londýna, protože to je jenom 2 hodiny vlakem. Takže jsme tam jezdili jakoby na vánoční trhy a na návštěvy, prostě jsme se chodili procházet po městě a tak. A když jsme tam byli, tak dvakrát se tam stal teroristický útok. A jak to mění to město pak? Jako, nebo je to v něčem jiný? Hele, třeba Londýn má prej jako pověst toho, že to město se dokáže uzavřít do nějakých 40 minut úplně kompletně, ta centrální zóna. Jako příjezdovky. Jo, jasně, no. A prostě nikdo nevíde ven, nikdo se nedostane dovnitř a takhle nám to bylo vysvětlené tehdy policajtama, no. A my jsme tam vlastně byli v době, kdy tam pobodali někoho na tom London Bridge. Jo, na mostě, že jo? Tam, no, tak to právě bylo v době, kdy jsme tam byli my. A pak vlastně další situace byla, když jsme byli na Portobello Road v Camdenu, nebo u Camdenu, tak jsme tam vlastně byli v kavárně a někdo se pobodal jako na ulici hnedka za dveřma. Fakt, jo. Jo, jo. A jako, jak se chovali pak ty policajti v tom případě? Hele, třeba tady ho někdo odzbrojil, v tom druhém případě ho někdo odzbrojil jakoby na místě, jakože normálně z lidí, no, co procházeli kolem, ale třeba v tom prvním jakoby případě tam myslím, že ho dokonce zastřelili. Jako, no. A ty vole, to se nedokážu stejně představit. To šílený. Protože já, když jsem tam byl, tak jako tam se mluvilo, já jsem se totiž poslouchal vždycky zprávy, když jsem tam byl v tom Rotterdamu a tady místní ministři vždycky říkají, no tak my nechceme, aby se tady stalo nějaký jako muslimský geta nebo něco takovýhle, a říkám, já tady žiju a je to úplně v pohodě, no, jasně, že všichni jsou příjemní. A Zaorálek furt tam říkal, já nechci, aby to dopadlo jak v Rotterdamu. Říkám, v Rotterdamu je všechno v pohodě, ty varone. A pak najednou ty věc zjistíš, tam rozbiju tu buňku, říkám, ty vole. Je to šílený, je to taky, jako... Mně připadá, že člověk, když je v tom jakoby každodenním životě, tak to prostě nevnímá. No. Ale pak najednou něco takového právě vyjede na povrch a myslím si, jakože... No, jako je to šok, no. No, to bylo jako, hele, jako to bylo 2 ulice ode mě, že jo, a nejhorší věc, co se mi tam jako v Rotterdamu stalo, že mi čmajzli kolon. A tak si říkám, ty jo, to je jaký útoky, no. Jo. Dobrý, no. Hele, tak to, tak popojedem, ty jsi byl žil v Anglii, potom se teda rozhodl, že pojedete na Zéland, nebo... Jo, no, my jsme vlastně s přítelkyní zažádali o ty víza, klasický ty working holiday, protože tam už jsou... Z Anglie, no. Vlastně tam jsou určitý jakoby kritéria, který každý vlastně ten cestovatel na Nový Zéland musí splňovat v rámci tady těch víz. Je vlastně určitá kvóta, pokud se nemýlím, tak 1400 lidí každý rok. A vlastně to těch 1400... Jenom 1400 lidí myslím, tam může přijet a pracovat. Aspoň myslím, že takhle to bylo v našem případě, což bylo jakoby před tím rokem a něco. A pro mě 1400 z Čech nebo celosvět? Čech. Každá země to má nastavený jinak. Myslím, že Slováku jenom 500 nebo 100, pokud se nemýlím. Je tam strašně malý číslo, jo, takže prostě to jsou jako fakt... Ale vím, že tam pak jsou jako další různý kritéria a každá ta země to má přece jenom trochu jinak. A my jsme byli jakoby jedni z těch 1400, který jakoby stihli zaplatit to vízum, když vyšlo. Protože oni se otevírají na stránkách imigračního vlastně v určitý datum, v určitý čas a v určitý den a za 20 minut je to zpravidla všechno pryč. Protože ten, kdo to první zaplatí a splňuje si ty kritéria, tak zpravidla to už jakoby má, no. A jaký jsou ty kritéria? Hele, musíš být, já teďka úplně přesně nevím ten věk, myslím, že do 32 let, do 35 let, no. Myslím, že do 35 musíš mít určitý obnos jakoby v bance, jakoby, že jo, abys tam nepřijel jen tak jako s ničím.
Co tam ještě neměl bylo? Neměl bys žít v Rotterdamu, když tam jsou tady dětí. Asi, no. Nesmíš jakoby mít děti, že abys tam nebyl podezřelý z toho, že tam jako chceš založit asi rodinu, tak to chápu já. A vlastně musíš být jakoby co nejrychlejší, když o to žádáš, no. Tak to je asi tak nějak jako ve zkratce všechno, myslím. A říkal jsi zaplatit, takže tam platíš kartou hned a... Jo, jo, no, má si zadají bankovní údaje a myslím, že to stalo nějakých 200 něco novozélandských dolarů vlastně na ten rok. A pak se platí za případný prodloužení, který se tam dá jakoby taky udělat. No, ale těch víz je jako mraky. Spousta lidí tam jezdí jakoby na sezónní víza, což je pro lidi jako, myslím, v jakýmkoliv věku, ale musí mít jako garanci toho, že tam jedou už za někým jako za prací, že to mají garantovaný z té druhé strany toho zaměstnavatele. Jako nějaký e-mail, že... Asi nejspíš, já nevím, já to neznám jakoby z osobní zkušenosti, ale potkal jsem tam jako Čecha, který mu bylo asi 40 a ten tam nějak sbíral jabka, pak s náma dělal jakoby v Packhouse, kde jsme balili kivy a ten říkal, že tam je jakoby jenom na měsíci prostě přivydělat. Já tam mám pár kamarádů, jeden kamarád z Vejšky, a myslím, že tam byl taky nejdřív na Work and Travel a potom... Potom tam pracoval v nějaký menší stavební firmě, nebo v nějaký, kecám ne menší, nějaký větší stavební firmě, protože byl ze stavárny a tam mu nabídli jako sponsorship, že jako práci, že mu dej smlouvu naplno a vlastně dostal normálně pracovní vízum. No jasně, něco podobného se vlastně přihodilo nám, vlastně po tom čase, který my jsme tam strávili, tak se nám podařilo prodat dodávku za 5 minut 12 jako teda a oba jsme vlastně pracovali v restauracích, kde jsme zase využili to, co jsme znali z Anglie. Každý teda jakoby v jiný restauraci z nás dvou, ale byla to stejná firma. Aha. A já jsem šel na pohovor vlastně v jeden den, druhý den mě jako psali, že mě berou. A já jsem se na tom pohovoru jako tak jako lehce trochu zmínil o Verči, že jo, a hned jí vzali taky na pohovor. No a pak vlastně z toho bylo tak, jako, že by nám mohli případně jako dát právě tady ty víza taky, že bychom tam mohli normálně, legálně jakoby žít. No ale pak prostě přišel covid, tak se to prostě všechno změnilo. No. Takže jsme to jakoby pustili, no ale kdo ví, třeba by to ani nedopadlo, jo, takže si to jako tak nějak neberem. Ale ta možnost tam asi jako, že byla. No. A jeli jste tam napřímo, nebo jste se někam někde zastavovali po cestě? No my jsme měli takovou mezeru asi... pětiměsíční mezi Anglií a Novým Zélandem, takže jsme si dali 2 měsíce v jihovýchodní Asii, navštívili jsme vlastně Tajsko, letěli jsme do Kambodži, pak jsme letěli do Kuala Lumpur v Malajzii a skončili jsme v Singapuru. Taková tour de Asia, ty jo. Jo, bylo snad asi, já nevím, 15 přeletů, nebo to samotný Tajsko bylo asi 10 přeletů, myslím. Šílená cesta prostě. Hlavně jsme tam nebyli sami dva, byli jsme tam jakože i s rodinou, takže to bylo takový jako dlouhý, jo, ale jako nádherný. Jako to Tajsko zejména. A já vůbec jako tu Asii miluji zejména kvůli jídlu. Jako, abych mohl cestovat a jenom jíst. Jako jsem takový. Jako když někam jedu, tak jako koukám na přírodu a všechno, ale města mě třeba tolik nebaví, ale jako to jídlo to mě vždycky baví. Jako. To je základ vlastně. Já třeba z jeho východní Asie, jako já si dokážu úplně představit, že bych žil v Bangkoku. Jo. Šílený město, ale to jídlo by mě tam prostě drželo úplně neskutečně. Málo asi umřel bys ve 40 na spodiny. Ne? To je dost možný, no. Čověče, já se sleduju na Instagramu s jedním chlapíkem, už asi fakt jako třeba nevím, 5 let nebo jak dlouho, jo, který je takový starší chlápek, žije v Bangkoku právě, ale jako, je, jako má hodně peněz, on tam pracuje pro Ralpha Laurena jako designer těch obchodů prostě, těch interiérů nějaký prostě, jako manažer tam asi nebo já nevím. A teď on, já tam furt koukám na ty jeho, co on tam dělá, že jo, tak on buď jako je v tom mrakodrapu, kde bydlí, nebo chodí do restaurací na jídlo, anebo chodí někam hrát tenis, jako, jo, jo. Ale jako vypadá to vlastně, jako si říkáš, ty vole, Bangkok, Tajsko, taková jako, nevím, v podstatě jako chudá země, že jo. S tím jsem tam letěl já, no, ale pak třeba zrovna Bangkok, jako když tam člověk vleze třeba do nákupáku, tak jako si myslím, že některé věci nemáme ani tady, jo, jako je to tam moc pěkný, no. Ale mě taky překvapuje, když tam dává ty fotky nebo do těch storyček, říkám, ty vole, tohle je Bangkok, to vypadá nějaký Tokio nebo něco. A z toho, co já jsem si jako vyčet, když jsem se jako připravoval na tu cestu, tak jsem si tak jako koukal na ty místa, jako kam bychom asi tak mohli vyrazit, co bychom mohli navštívit. A přijde mi z toho, že zpravidla lidi tam přiletějí a buď letějí na sever do Chiang Mai, kde jsou jakoby sloní, pralesy, hory a tak, tak tam jsme tak jako taky letěli. A nebo letějí právě dolů na ty ostrovy, že jo. Ale jako zpravidla mě připadá, že tam prostě přijedou, dají si party a druhý den zase jako pokračujou dál. A to právě bylo něco, co my jsme nechtěli jakoby udělat. My jsme fakt chtěli projet to město, jak jsme si tam dali, myslím, 5 dní. Pak jsme jeli do Ayutthayi vlakem za asi 12 korun nebo za 6 korun prostě. Šílená cesta asi 2 hodinky nad Bangkokem, což je vlastně jakoby bejvalý hlavní město Tajska. Úžasný ruiny, prostě chrámy, jako nádherný, fakt nádherný, no. Na druhou stranu jste přežili, protože český železnice teďko tohle negarantuje, jsem slyšel. Jo, to je pravda, no. Ne, to je, já mám furt představu o Bangkoku, že to je jak z toho filmu Hangover, že jak tam byl. Jo. Já si říkám, já tam asi jako nepotřebuji to tam nějak extra vidět. Jak tam jsou hotový. Kromě tý show s těma vagínama, jak jste tam ten ping-pong, jo. Ping-pong.
Jo, tak, no, tak to, tohle je jako docela typický, ne? Tahle ta cesta po Asii, jakože spousta Čechů, kteří jako jedou na Zéland nebo se vrací ze Zélandu, tak si to dají ještě jako společně s tím leisure tripem, že jo? Určitě, spousta lidí to spojuje třeba s Bali, mě připadá, nebo s Jižní Koreou, jo, že se dostaví třeba na 2-3 dny v Soulu a pak letějí dál. A tady pro nás to bylo čistě jako fakt poznat aspoň kus jeho východní Asie, protože to byla první cesta jakoby pro nás do tady té části světa. Takže jsme jakoby tam jeli kvůli tomu, no. A já jsem byl takový šílený, že jsem si vyhledával jako různý jídla v různých regionech a tak, že jsem fakt jako chtěl ochutnat co nejvíc. No. Jaká byla Kambodža? My jsme teda v Kambodži byli jenom v Angkor Watu, vlastně v tom městě Siem Reap, my jsme nepřijeli jakoby nikam jinam, takže jsme projeli všechny ty chrámy, tam jsme strávili myslím 5 dní nebo 4 dny. A je tam špinavý hodně? Je to tam jako hodně, hodně chudý, no. A pamatuju si, že jako my jsme měli jednoho průvodce na asi 2 dny, který nás tam vozil všude po chrámech. A ten nám říkal, jako, že bydlí prostě někde v lese, jo, prostě s rodinou v nějakých chýších a do dneška jako, že loví prostě hady a krysy a takovýhle věci a jedí to prostě. Jo. A on nás pak vzal, s nějakým jeho kamarádem nás vzal na jezero Tonle Sap, což je největší jezero v jihovýchodní Asii. Mm-hmm. A tam jsou vlastně plovoucí vesnice na vodě. Taky dneska. Love. Taky dneska zrovna jako hodně turistická jako věc, ale my jsme to chtěli vidět, tak byli jsme tam prostě. Promiň, ještě jednou, jak se to jmenuje? Tonle Sap. Tonle. Jo, jinak tohle to... A to je další slovo. Já vám vždycky píšete, jestli tohle je díl jako na poslech jenom nebo na koukání, tak tenhle bych asi doporučil určitě na koukání, protože tady budeme mít i fotky a tak. Budeme googlovat na mapách. Takže takovýhle vlastně baráčky tam jsou. A vlastně všechny ty vesnice jsou na určitých kůlech a normálně jsou ve vejšce nějak x, prostě třeba 10 metrů, 6 metrů ve vejšce a vlastně v období dešťů nebo v období sucha se ta hladina vlastně té řeky mění, že jo? Takže ty baráky jakoby vypadají tak trochu, že buď to jako plavou na tom, anebo že levitujou jakoby nad tím. Jo, ale právě ten týpek, co jakoby nás tam provázel, tak nás vzal jakoby na nějakou projížku na lodích, přijeli jsme do nějaký restaurace a tam měli jako... želví polívku, tak jako, že ti to nandali do želvího krunýře, jo, krokodýly, no prostě šílenost, jako fakt šílenost. A ty jsi to ochutnával to? Ne, já na tohle jako nejsem, ale pamatuju si, do dneška jsme vystupovali z té lodi pak zpátky, jakoby, a jeli jsme zpátky do města na hotel, tak tam byla jako paní, která prodávala jako takový street food, jo, prostě, jo, ale street food, jakože prostě nasekaný kobry, nasekaný krysy a takhle, jo, takže jako Kambodža zrovna byla taková, že jsme jako nejedli jako na ulici, no, tam jsme se báli. Jo, bych nejedl vůbec. A jsme si dali jako mekáč. Jsme šli trochu aspoň na jistotu, no. No to je sice nekvalitní, ale víš, že přežiješ. Přežiješ, jako. No, aspoň tak, no. Ale já nevím, já jsem měl v Indii teda jako něco z mekáče, tam byl nějaký Mac Maharaj. Mac Taj Mahal. No, počkej, to jsem dělal prdele. A tam jako, tam bylo, to bylo vlastně chicken, no chicken curry vlastně musím dostatě. Ale mi to prohnalo tak rychle, ty varu. Věřím. Že jako... McChicken curry, jo, teda, ty vole. Maharaja. Hele, já třeba po 3 dnech v Tajsku, jsme byli v Bangkoku a já asi z jídla nejspíš, já jsem odpad. Ano, já jsem odpad, takže jsem měl halucinace. Hmm. Já jsem to pak jako vyhledával a nějak se to jmenuje restart těla, nebo tak nějak to jako je. A jako takhle špatně mi v životě prostě nebylo. Ano, mé 2 dny jsem proležel jenom v posteli. Hmm. Prostě na hotelu přišla ráno uklízečka a dívala se jako, že tam ještě jsem, že jo. Naši byli pryč, Verča byla pryč, jo, ve městě prostě, jo, jeli na vejlet. A já jsem tam prostě potil už jako v druhém prostěradle, no. To je stejně vtipný, jako že někdy jako odjedeš na nějakou tu dovolenou takhle, že jo. Ano, by si měl počítat 2-3 dny, jako že tam prostě takhle jako zrestartuješ celý. Ani náhodou. To platí jenom u té Asie mi přijde, ale já měl přesně to, co povídáš, tak jsem měl v Turecku. Tam jsem taky strávil 2 dny a to mi bylo úplně blbě, to se mi motá hlava, to jsem byl jenom v hotelu, jako 2 dny v kuse. To jste měli syndrom čínské restaurace? To je dost možný. Větnamský nějaký. No, ale jako já netrpím jako na nic, takhle mě přijde, jako, že jsem relativně jako zdravý člověk, mě připadá, ale tohle jako byl extrém pro mě, no. To jsem fakt nevěděl, jako, co dělat, jo, a byl jsem jako furt vědomý jako s tím, že s tím okolním jako světem, věděl jsem pořád, co se děje, ale tady to mě fakt jako dostalo, no. To je síla, no. A když jsi ještě zmiňoval, jaký ty státy, Singapur si říkal? S Angkor Watu nebo s Kambodží. S Angkor Wat vlastně, to jsem se chtěl zeptat, jak se ti tam líbilo? Hele, Angkor Wat je úžasný, spousta lidí tam chodí na východ slunce, ale
Východ slunce je takový, já jsem dokonce na YouTube o tom natočil video a je to takový, že se mačkáš s 10 000 lidma prostě v jedné místnosti, takhle mě to připadá. Fakt, jako, je to šílený, vypadá to nádherně, ale je to šílený. A to je tam je prostě nějaký místo, kde když vychází slunce, tak to vychází přímo na nějakém, nevím, tam na té špičce toho, že ono. Jasně, tam když lezeš, tam když vlastně lezeš do areálu toho chrámu, z toho samotného chrámu, jako je to úžasný, fakt je to úžasný. Mrkni to na tu fotku z toho dronu, ty vole. Právě vlezeš tam. A tam jsou takový jakoby jezírka, tam na té levé straně, to je teďka vidět na té fotce. Hmm. Tak právě, protože slunce vychází jakoby spoza toho, což je hodně netradiční, protože zpravidla tady ty chrámy historicky, oni stavěli jakoby na západ a tady to postavili na východ, nebo obráceně, to je, já teďka přesně nevím, jedna nebo druhá varianta je správně. A vlastně do dneška jakoby oni přesně nevědí, k čemu to bylo postavené a tak. A jako 10 000 lidí každý den, no, tam takhle fotí. Ale to je úplně neskutečný místo, jako. Ale tam těch chrámů je ale prostě stovky v okolí. A nám se jako líbily daleko víc ty menší chrámy, které jsou třeba propletený stromama a tak. Jo, je tam dokonce chrám, kde se natáčeli Tomb Raider kdysi dávno. A je to jako moc pěkný, no, ale dneska Angkor Wat je už hodně, hodně turistická jako destinace. Ale určitě to stojí jakoby za návštěvu, pokud nikdo nebyl jakoby v Kambodži nebo v jihovýchodní Asii, tak jako stojí to za to, no. Jako je to jedno z takových těch míst, takových jeden z těch krodivů světa, že? Které jo, určitě, tam určitě, stoprocentně. Máme takovou jako vtipnou historku vlastně v době, kdy my jsme tam byli, jak jsme si sedli do takové jako pro vizorní restaurace, ale bylo asi, já nevím, prostě přes 40 stupňů, jo, vedro, že my jsme se potili od toho prachu, že tam nejsou jako zpevněné cesty kolem těch chrámů a tak. No a sedli jsme si na jídlo a přišla jako ta holčina, že jo, co nás objednávala. No ona přišla ve svetru a v kulichu, že jo. A tak my jsme se ptali, jako jestli to je normální, že jo. Ona říkala, no jako tak teďka je už jako začátek zimy, bude zima, že jo, a to, no. A já říkám, ty jo, to je asi 42 stupňů prostě, že jo. No a oni prostě jako pro ně tam je zima, no. Ty vole. Šílený. To je trošku jiný level, no. Jo, jo. Ty líbí, jak je to v džungli a přesně ty já teďka... A úvody. A úvody, no. Já taky mám v hlavě ty fotky někde z Instagramu, nebo kde jsem viděl, jak je v džungle ty chrámy, jak jsou propletený už stromama a všechno. Jo, jo. Je to moc hezký, no. A já vím, že jako já teďka přesně nevím, kolik let naspátek, ale našli to vlastně Francouzi a oni to mají celý ten areál, který má x kilometrů prostě, tak oni ho vysekali z džungle prostě. Jo, to je neuvěřitelný, že tam pak jezdíš autem a máš to od jednoho chrámu k druhému třeba půl hodiny, tak jo, že to v té době jako dokázali. Tak úplně. Já jsem koukal, teďka jsem nějaký období, kdy jsem zamilovaný do Guatemaly a tam teďka bylo, já jsem koukal, že v amazonském pralesu objevili, že tam ty mayské civilizace, které tam byly, tak prostě vlastně, nějakou laserovou technologií nebo co zjistili, že tam byly prostě ty města, že je prostě pohltila džungla, ne? A teď se s ním jako ani se k těm městům pomalu nemůžu dostat, protože to tak hluboko v džungli, že prostě tam ani nedojde, že jo, pořádně. Se smáli Grahamovi Hancockovi, ty vole. No, a ne, ty vole, a teďko tam, víš, se přelítne letadlo a ty jako lidarem objeví, že jo, ty město, a myslím, že jsem o tomhle tom čet a právě tam říkal, že snad město pro až asi 3 miliony lidí. Jo, ono se mluvilo o tom, že ta majská civilizace byla snad 300 000 obyvatel. No. A teď je to 33, snad asi. To se jako nepochopí, že jo. A muselo to vypadat jako podobně, že jo, prostě pyramidy nebo nějaký chrámy uprostřed někde v džungle nebo blízko nějaký vodě. Musel být krásný. Mimochodem, když si dáš nějaký DMT trip nebo houbičkový trip, tak tohle z toho. Já ti tady natazuju, ty vole. A ty to vypálíš až po 2 minutách. A přesně tyhle ty pyramidy nebo tyhle ty typy objektů tam vidíš. Jo? To je prostě, tady prostě lidi byli tenkrát nějaký mnější, byli na tripu a řekli, takhle postavíme chrám, pánové. Ne, to je jen velká odbočka. Tohle není psychedelic special, jdem dál. Ne, takže... Kambodža. Kambodža, co jsi tam ještě říkal? Singapur? Tak jsme letěli vlastně z Kambodži jsme letěli do Malajzie, do Kuala Lumpuru, asi na 2 nebo na 3 dny. V Kuala Lumpuru je ta řeka s těma, jak tam projíždí na těch loďkách kolem toho trhu, nebo se pletu město? To si asi pleteš město. A nebo to není něco, nebo co je jako... to Macao, nebo něco? Ne. Netuším. To nebylo. Každopádně v Bangkoku, nebo tam jako za Bangkokem jsou podobné trhy, asi něco, co jako jo, říkáš. Jo. Jmenuje se to floating markets a vlastně jsou to jakoby lidi, kteří jezdí na lodích. A jakoby prodávají jídlo nebo cokoliv. To jsem myslel, to jsem myslel. Tak tam právě byla Bangkoku, tam právě byla Verča jako s těma rodičema a to právě bylo v době, kdy já jsem se jakoby vypotěval v té posteli, no. Ale pak jsme letěli teda do Malajzie, do Kuala Lumpur. Ohromnej skok, prostě z takovýhle jakoby bohem zapomenutý Kambodži, prostě do luxusního města, který jako na nás nezanechalo nějak dobrý dojem, připadalo nám takový jako trochu šílený.
ale bylo to jakoby kvůli lidem. Připadalo nám, že jako tam nikdo nechce vidět turisty, jo. Vždycky jsme někam přišli, jsme si chtěli objednat jídlo nebo něco a jako všichni byli jako hr nebo to. Aspoň takovýhle pocit jsme z toho měli my, jo. Takže se nám tam jako líbilo a nelíbilo. Jak dlouho jsi tam byl? V Malajzii. Tam jsme byli asi jenom 3 nebo 4 dny. Tam jsme byli fakt jako jen tak naskok, jenom v tom jednom městě. A navštívili jsme vlastně ty Batu Caves, ty jeskyně tam za městem, takový známý. Ale říkám, ta Malajzie jako na nás nějak nezapůsobila, ani co se týče jídla, ani jako lidí. Samozřejmě lidi mají asi jiný názor, když tam jedou, jako, ale mně se to prostě neto. A u nás to bylo tak, že jsme tam jeli už jakoby téměř po měsíci a půl, jakože po Tajsku a potom. Jo. A hlavně zejména v Kambodži, úplně nejhodnější a prostě nejvstřícnější lidi. Jo, a právě ta Malajzie byl úplný opak. Kubru by pro tebe rozkrájeli. Jo, no. A pak vlastně z Kuala Lumpur jsme letěli do Singapuru, futuristický prostě Avatar Town, prostě to je úžasný. Já Singapur úplně miluju. Mně se líbí ten futurismus toho města a hlavně to jídlo tam. Dokonce jsme tam navštívili nejlevnější michelinskou restauraci na světě. Normálně týpek, já teďka nevím, on není myslím ze Singapuru, a mám za to, že je z Tajvanu. A má týpek si otevřel stánek, jmenuje se to Hawker Chan, a má, je to jediný jako street foodový stánek na světě, který dostal Michelin. Jo, úžasný. No a jídlo tam vyšlo asi na dolar, nebo na $5. Cože, fakt jo. Jo. Jako, vypadá to úplně obyčejně, nerozpoznal bys to, jako kdyby ti dal někdo na stůl jeho jídlo a jídlo prostě z nějakého jiného stánku. Tak podle mě to nerozpoznáš, jo. Ani vzhledově, ani možná chuťově, nevím. Ale prostě platili jsme asi $5. A jaký typ, který udělal ty ceny, by měl asi kocovinu, šel do stánku, že? To je fakt strašně dobrý, Hele, je fakt, ale že jako jídlo, co jako jsme v Singapuru měli, tak bylo právě v té Marina Bay, tak dole je prostě úplně gigantický food court. Jo, a pak ještě na Orchard Road, což je taková jakoby pařížská jakoby Singapuru, tak tam taky jsme vlezli prostě do obchoďáku a šli jsme do food courtu, ale tam ten food court není jak tady, že si prostě dáš vietnamský nebo čínský nebo mekáč nebo něco. Tam máš prostě všechno jakou tu Asii, ale takovou tu, protože ten Singapur už se jakoby historicky míchá i trochu s tou Čínou a tak. Taky to jídlo se tam samozřejmě takhle jakoby míchá s tím taky, no, a to jídlo je tam prostě úplná pecka. Jako za mě nejlepší jídlo, co jsem kdy měl, tak bylo v Singapuru. A když tě nad tím teďko přemýšlím, jak jsi říkal, že tě baví cestovat jako i po jídle, to asi nebylo, to bylo asi docela peklo v Manchesteru, ne, tyhle těch let. Hele, v Manchesteru, jako co se týče jako jídla, tak je to hodně špatný, bo obecně v Anglii mně přijde, že to je hodně špatný, jako co se týče street foodu. Jo, mně přijde, jako, že si hodějí zejména jako chleby, tam jsou jako šílený, ale zejména jako to, že si hodějí prostě upečený nebo uvařený fazole jako na tousták a takhle to jako jedí s vajíčkem, tak to je jako prostě strašný. No. Ale třeba jako full English breakfast je prostě něco, co já jako do dneška miluju, ale připadá mi, že jako Londýn je dneska jako meka restaurací. Jo, že ty nejlepší restaurace jako v Evropě mě připadají, nebo aspoň si to myslím, že to je prostě v Londýně nebo v Británii. Jo, přijde mi, nebo já nevím, jak to bylo jako asi před třeba 10 lety, ale ta jako ten systém vlastně těch restaurací a vůbec ta úroveň těch restaurací, co se týče služeb a jídla, tak mně připadá, že nikde jinde, co jsme jako navštívili, jsme nikdy neměli. Jo, že ta Británie je fakt jako na špičkový úrovni, co se týče gastronomie. Ale nesmíš počítat britskou kuchyni. To asi ne, no. Párky z kaší nebo z něco takového. Jo, na to jsme si zvykali dlouho, no. Tak okay, na Zeland? Jdem na Zeland. No, nebo vy jste ještě někde, byli jste předtím, že já jsem dneska koukal na ty tvoje videa na YouTube a hrozně se mi tam líbily videa z Cookových ostrovů a z toho prostě z těch ty pacifický ostrovy a Havaj a podobně. A tam jste byli předtím nebo po Zelandu? My jsme byli na Havaji, jsme byli před Zélandem, to bylo vlastně jenom jakoby taková dovolená vlastně v době, kdy jsme žili v Anglii a Cookovy ostrovy jsme navštívili v době, kdy jsme byli na Zélandu. Jo, jsme letěli jakoby na dovolenou prostě při práci mezi sadem. Jo, takže jsme letěli prostě do Pacifiku, ale navštívili jsme jako spoustu zemí. Máme nějak skoro 30 zemí teďka už. Byli jsme třeba na Islandu, který je prostě úžasný. Já miluju prostě přírodu. Takže Island, Zéland, Havaj, Cookovy ostrovy a tady ty místa, nebo jako i Alpy třeba v Německu, v Rakousku nebo ve Švýcarsku jsou prostě nádherný. No to jsme se tady bavili, ještě než jsme chtěli natáčet. Jako úžasný, jako v Evropě máme fakt úžasný místa, tak jako na Zélandu oni si říkají, že nemusí nikam jezdit, protože tam mají všechno, tak mně přijde, že my máme všechno taky tady. Jo. My jsme teďka právě nedávno byli s přítelkyní v Německu a v Rakousku jako u ledovců. Jo, to jsme říkali, Berchtesgaden, viď? No, pak jsme jeli i na ten Grossglockner, na tu nejvýš položenou silnici v Evropě, myslím, že to je. A tam jsou úplně úžasný hory a ledovce. Ten Berchtesgaden je stejně jako nejlepší, a vždycky se tady bavím s někým, jako co budeš dělat to víkend, no jdu do Krkonoš. A to si říkám, ty jako proč jdeš do Krkonoš, že je to tam za A hnusný. Promiň, já vím, že jsi Krkonoš. A za B, jako tak se seberaj do toho Berchtesgadenu, máš to o hodinu dál. Ale je to tam nádherný, že? A Hitler tam prostě chtěl bydlet z nějakého důvodu. Hele, ale žádný hory jako se nedají jako srovna s Krkonošem, a mně přijde. To máš pravdu, to se nedají. Jsem si asi naběh, ale...
Ne, ne, jako je pravda, že ty Alpy, korty německý Alpy mě přijdou, jako že jsou hodně jako přehlížený, jo, jako třeba lidi si pamatuju, když jsem byl na střední ještě a vždycky jsem někomu řekl, jo, já jdu do Německa do hor, jako to, tak vždycky všichni byli, jo, my jedeme do Egypta a to, víš co, tam to je lepší. No jo, taková ta klasická dovča, ale prostě ty hory jsou hory, jako tady, jako fakt máme to za rohem prakticky, je to úžasný. Já jsem teďka objevil v Rakousku úplně nádherný vodopád, ten se jmenuje Ischmer, a já jsem teď zapomněl, jak se jmenuje, zase, ale to, na to jsem koukal a říkám, tyjo, to je, jak kdyby to bylo prostě někde na Islandu, nebo někde prostě, já nevím, na Zelandu, nebo kdekoliv. Má obrovský vodopád, má být snad jeden jako dokonce z největších jako v Evropě. A pak si říkáš, tam bych mohl běhat s tím foťákem 3 hodiny, bylo by to pecka. Jo, jo. A my jsme teďko, že abych na to navázal, my jsme teďko byli vlastně ve Slovensku v Alpách a bylo taky nádherný, tyho, jako těch si říká, jako kam do Alp, tak do Itálie, nebo do Švýcarska, nebo prostě Rakousko, tak to je samozřejmě nejblíž. A to Slovinsko je 6 hodin odsaď. Přijdeš do Slovinska, hned tam máš ty Alpy a je to úplně neskutečný, že ty řeky modrý a všechno. Ty. Vy jsi zmiňoval Rakousko, ne? Tam kolem Salzburku, že jste teďko byli. No. Ty, tam to je jako hezký všechno. Ale k vodě se k těm jezerům pomalu nedostaneš, protože tam jsou všude hotely, vole, kolem dokola. No. To mě tam hrozně sralo. Když se tam dostaneš k vodě, tak tam je nějaká plovárna, kde je milion lidí v létě. A restaurace, tam je snad 5 dobrých restaurací na milion lidí, jo, tam se prostě dobře nenajíš. A pak jedeš za hranice v podstatě pár kilometrů do Slovinska. Každá hospoda, ty vole, má úplně skvělý jídlo. Jo, prostě mají maso tam z těch krav, co tam pobíhají, že úplně neskutečný jídlo. Za pár korun, jo. Byli jsme tam i v nějakých jako dobrých restauracích. Jako super, ty jo. A hrozně mě to překvapilo, říkám, ty do Slovinska znova pojedu. Tam to bylo fakt bezvadný, no. To je zrovna země, kam já bych si třeba chtěl podívat, tam jsem jako nebyl. A vím, že tam jsou nádherné jezera, hory a všechno, a právě proto bych se tam chtěl vydat, no. Ale jako, můžu doporučit, ale nejezděte tam moc často, protože nechci, abyste tam zaplnilo. Ne, ale ty Slovinci, ty to fakt vyhráli, jo. Já jsem teďka koukal na mapu a tam prostě tam, kde jsme byli v té Kranské hoře, tak tam máš 2 hoďky do Lublaně, do hlavního města, po dálnici, tam odseď 2 hoďky vlastně na k moři, že jo, k jadranskému. Ty oni mají všechno normálně. Všude kousek a všude po dálnici a je to nádherný. Je tam, to super, no. Jako Slovinsko doporučuji, ale nejezděte tam. Ne, přijdem na ten Zeland. Jo, jo. Ať už se k tomu dostaneme. Takže jak jste se tam dostali? Ale my jsme teda zažádali o ty víza. Dostali jsme to vlastně mailem, ani tak nějak jsme se jakoby na to připravili. A to bylo, promiň, to bylo třeba 5 roku dopředu nebo něco takového? Plus minus, no. My jsme asi 5 roku dopředu věděli, jakože pojedem, pak jsme si koupili teda letenky a jsou tam další věci, které jakoby musí splňovat už pro ten přílet, jakoby. Musíš mít třeba cestovní pojištění na celý rok a takovéhle věci jsou. Jo, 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 musíš to mít všechno zařízený, všechno koupený. Musíš mít ten finanční obnos na tom bankovním účtu a tak. A prostě, jakože musíš jako předložit nějaký print screen z toho? My jsme třeba měli jakoby vytištěný klasický prostě výpis, jo. Ale nikdo to po nás prostě nikdy nechtěl. Jo, přiletěli jsme tam a pustili nás tam prostě úplně bez problému. Jo, boty jsme si drhli pod rážky, protože oni jsou šílenci. Jako, jo, aby se tam nezavedli ty pesticidy nebo co to je. Prostě, že jo, nechtějí to mít prostě v té jejich přírodě, takže my jsme si drhli prostě i boty, protože jsme si četli to nejhorší, že ti můžou prostě kvůli tomu otočit a tak. Když máš třeba v batohu banán, tak ti prostě nepustí třeba do země. Nesmíš tam vůbec vzít jídlo, vůbec nic. Ani vodu, myslím dokonce, Verča musela dokonce vylívat flašku a pak máš musela zasnalejt až tam. Natočíš, no, no. Takže takhle, no, a museli jsme jako říkat, proč máme sebou paralel na to, ale to bylo jako jediný, jo. Já si pamatuju, že když jsme letěli právě posledně z Austrálie, tak jsem měl boty, měl jsem je vypraný, čistý úplně, já jsem si vybral boty jako hajkový, prostě tenisky a měl jsem prostě úplně vypraný, fungoval, vypadal jak nový, ale byl tam prostě, jsem si nevšiml, prostě kamínek, ne, jako co přežil pračku a byl tam zaseknutý prostě v té mezeře, v té podrážce. Normálně borec nám kontroloval boty a říkal, co to je, tak to vzal nožem, to z toho dostal, dal to do nějakého pytle, ten pytel možná, nevím, co s ním pak dělají, to možná dají do nějakého letadla, pošlo někam do Číny. Ale jako. netuším, ale je to fakt jako poprvé, co se nám to jako takhle stalo někde, jo? Nikde jinde se nám nestalo, že by nás takhle důkladně kontrolovali. Dělají jakoby. To, co jsem si zjišťoval, tak to dělají, Austrálie to dělá, Zeland to dělá a myslím si, že v Peru, jak se jmenuje ty ostrovy, Galapágy, tak tam něco podobného taky musíš jako kvůli přírodě. Kvůli přírodě. Jasně, no. A není to pesticidy, je to jako, myslím, ten jako ten mikroorganismy, abys tam nezatáhl nějaký nebo nějaký jiný rostliny nebo něco prostě takového, aby prostě si nenarušil ten, nevím, ten tu faunu nebo ten mikrobiom té přírody, prostě nevím. Nevím proč, jako si vygooglujte, ale jako dělají to tam a jsou hodně přísní teda. Jo, jsou, no.
Já jako překvapilo, že vlastně teďka, jak jsme všichni cestovali v průběhu korony v létě někam, že jo, tak se vyhrožovalo, že na těch hranicích, že to bude nějaký peklo. Ale já jsem tam nic nezažil, že by mě někdo někam kontroloval, teda nevím jak vy, ale... Nikde nikdo že jo, jako, nikde nikdo. Normálně to projedeš a nikdo se neptá, no. No nás kontrolovali do toho Slovenska teda. Hodně? No chtěli vidět na hranici ubytování, že jsme měli zabukovaný už jako díl předtím, což my jsme měli, že jsme to odkládali několikrát. A pak chtěli vidět testy na COVID, jsme museli mít. Jo, tak taky debilita, ty vole největší, mají na to 36 hodin. Nesmí být starší 36 hodin. Musíš to stihnout vlastně. No, musíš to stihnout vlastně. Před hranice do 36 hodin, což by problém nebyl. Ne? My jsme měli tam být v sobotu, tak jsme si naplánovali, ve čtvrtek půjdeme na test, v pátek je budeme mít v ruce, v sobotu ráno přejdeme hranice. Ty vole, nebo v sobotu dopoledne. Ty vole, na testech nám řekli, že nám to poslou ještě ten večer, takže my jsme prostě narychlo museli ještě zabukovat jedno místo, aby jsme měli kde přespat, jeli jsme den dřív. Ale jako je fakt, že když jsme jeli pak teďko z Chorvatska, tak už nic. Byl problém, jako že ti to dali moc brzo. No moc brzo, no. Výjimečně. Nevím, prostě nebylo. Chci stěžovat, že to až moc dobře funguje. Ale tak třeba týden předtím to nefungovalo, víš to, tak nevíš, jo. Jako tak... píšou tam do 24 hodin, tak nepočítaj, že to bude odpoledne, že jako ještě ten den. Zeland, odvočujem furt. Zeland. Takže prostě pustili nás teda do země a 14 dní jsme si dali v Aucklandu, to je vlastně město, kam jsme přeletěli. Aby jsme si jakoby zařídili novozélandský bankovní účet, zařídili si sociální číslo a tak, ale hlavně, aby jsme si koupili prostě dodávku. Jo? Takže my jsme přiletěli do Aucklandu, koukali jsme jakoby po dodávkách a tak a šli jsme na místo, který se jmenuje Carfair, což je prostě u jednoho dostihového stadionu a tam je prostě gigantický parkoviště, prostě 1000 aut, 1000 dodávek. A prostě jsme se tak jako procházeli a říkali jsme si, tyhle, tohle prostě nedáme, jako, víš co, tam vlastně seděli na těch židličkách před těma autama, všichni na nás koukali, my koukáme na ně, že jo, oni koukají na nás, jako vědí, že tam jsme noví, my víme, že oni jako jedou, jak jsou opálený po tom létě, že jo, a tak. No, tak si tam jako koukáme na ty auta, procházíme to, pak už jako my jsme tam strávili snad 4 hodiny, prostě šílenost, že jo, protože jako nechceš si koupit nějakou mrchu, ale pak si zase nechceš koupit něco, že jo, to, protože ten čas tom strávíš prostě. Tak si kupuješ de facto apartmány na celý rok, že jo? Hele, k tomu se dostaneme, jako jo. Prostě líbilo se nám tam jedno auto asi z 1000. Shodou okolností jsme se nějak bavili s těma Francouzema, ty nechtěli jako slevit. No a já za ten rok, jako co jsme tam jako byli, nebo to, tak já jsem se jako naučil o motorech a tak jako víc než kdy předtím, jo. Ale já jsem řekl tady tomu Frantíkovi, prostě jestli mi může otevřít tu kapotu, že jo. Tam samozřejmě tady ty starý dodávky mají jakože motor prostě pod tou sedačkou, jak on tam jako složitě musel všechno vyhazovat, aby mohl vůbec sklopit tu sedačku. Vytáhl to a říkám, no dobrý, no motor tam je, no. To bylo asi všechno, co já jako jsem věděl, že jo. No, ale prostě neslevili jako jo, takže jsme to nevzali, ale bavili jsme se s nima o tom, kdo jakoby ty dodávky stavil. Jo, jestli to mají jako od někoho, protože je spousta lidí na Zélandu, který jakoby dělají ten interiér. Aha. Tak jsme si našli kontakt jakoby. A bylo to přes týpka tam v Aucklandu a vlastně my jsme si to nechali celý postavit. Aha. Protože já jsem jako levej na ruce, já bych to v životě nepostavil. Verča jako ta by to asi zvládla, ale trvalo by to. Takže my jsme měli prostě Airbnbčko na 14 dní a čekali jsme, až nám prostě postaví auto. Takže jsme si jako... Takže jste našli nějaký prostě normální nějaký transportéra nebo něco takového a nechali jste si jakoby postavit. Ale tam spíš jezdí jako Toyoty a no Nissany a tady ty Japonci a tady to. Takže jsme si koupili... jo, no. Takže tohle tam jezdí. Transportéři tam moc nejsou. Ale prostě jsme tam přišli, to bylo, představ si to něco jako autobazar, prostě kde on má stovky aut a všechny prostě má postavený sám. Jasně. Jo. Takže jsme si to jakoby nechali od něj postavit a říkali jsme si, nepůjdeme na 10 000 dolarů prostě, nepůjdeme. No a nakonec jsme měli auto, které bylo z roku 97, bylo na je to skoro 240 000 a zaplatili jsme 12,5 tisíc. Ale zase jsme si říkali, že všechno je nový, jakože nejenom vzhledově jakoby ten interiér, ale i ta technická stránka, všechno prostě bylo vyměněný, brzdy, prostě všechno. Tak ono je to pak jako ta hodnota tam toho auta pak zůstane, ne? Ty tam ho stejně tam pak prodáš. Ne? Přesně tak a hlavně tam jako koupit si auto, který má prostě jen 20 let, je úplně normální. Jo, nám to takhle nepřipadalo, jo, ale tam to je prostě trochu něco jiného. Takže jsme hlavně chtěli jakoby self-contained auto, to je dobrý zmínit jakoby pro lidi, kteří tam jedou, že jsou jakoby neselfka a selfka, což vlastně, když máš self-contained, tak je to auto, ve kterým vlastně můžeš spát legálně na parkovištích zadarmo. Jo, to je docela důležitá věc. Jsou určitý parkoviště pro auta, který nemají jakoby tady ty kritéria a můžeš tam jakoby nocovat, ale těch míst je prostě čím dál míň. Jo, a my jsme takhle vlastně strávili prakticky celý rok, prakticky jenom za benzín, jako by jsme utráceli a za jídlo, protože jsme neutráceli jako by za ubytování. A jaký je rozdíl teda mezi tím self-contained a tím, co není? Hele, to neselfko je prostě klasický vozidlo. Ať už má sedačky nebo nemá sedačky, nebo jestli má postel nebo nemá postel vzadu, je to jedno. Ale selfko jakoby je auto, který tam musíš mít zase kritéria, že musíš mít tekoucí vodu v autě,
Musíš tam mít prostě umyvadlo, odpadkový koš, barel na čistou vodu, na tu pitnou a na tu grey water se tomu říká, což je ta odpadní odpadku, voda, no. A tu prostě musíš vylejvat. Takže to jsou takovýhle jakoby kritéria, co tam musíš mít. My jsme tam pak měli ještě druhou baterii, aby jsme mohli nabíjet jako dron a tak. A tam na to je nějaký i přímo papír, jo, když to kupuješ, normálně, že máš certifikát nebo něco. My jsme ten certifikát naštěstí měli, takže jsme to nemuseli řešit, ale třeba když si takhle to auto postavíš sám, dáš si tam ty barely a prostě to ty všechny věci, tak musíš jít někam jakoby na inspekci, kde oni ti to projedou, zkontrolují, no něco podobného, no. A dají ti prostě nálepku dopředu na auto a dozadu na auto. A to tě vlastně jakoby označuje to, že jako prošel tou zkouškou. A pak jednou za x měsíců musíš jít na jakoby prostě další jakoby koukanec, že jo, jestli to jako pořád sedí nebo ne. Já myslím, že jsi říkal v nějakém videu, že to trvá snad půl rok, nebo že ob půl rok musíš dělat technickou, ne, nebo něco jako jo. S technickou to je. Na technickou chodíš půl rok vlastně, když máš auto pod ročník 2000 a když máš ročník 2000 a vejš, tak chodíš jednou ročně. Jo. Takže ty auta jsou v relativně v dobrém stavu, no. A pak ještě mě vlastně napadá, že tamhle vlevo dole jsme měli toaletu, jo, takže jsme tam měli i suchý záchod a to je vlastně další věc, kterou tam musíš mít, abys byl selfko. To muselo hrozně smrdět, když tam pak spíš. Ale my se to v životě nepoužili a známe jenom jedny Francouze, kteří to použili a zatáhli si všechny záclony a tak a jako, je to šílený. No, takže jsme si prostě pořídili auto. Samozřejmě se tam jezdí vlevo tak jako v Anglii. My jsme v Anglii ale auto neměli, takže já jsem s tím neměl zkušenosti, že jo. A Auckland jakoby nepředstavuje Nový Zéland, jo, protože ta příroda a to všechno je prostě jinde. Jo, Auckland je prostě úplně giga město, který jako se nám líbilo těch prvních 14 dní, ale pak jsme byli rádi, že jsme vypadli. Takže my jsme jakoby sedli do auta, jeli jsme do Taurangi, asi 2 nebo 3 hodiny cesty. To je pěkný. V zálivu Bay of Plenty. Toyota. A Toyota. A to no, a jeli jsme prostě na kiwi. Takže to byla naše první práce. Na kiwi? Jako česat, myslíš? Jeli jsme sbírat kiwi, jeli jsme sbírat kiwi, no. Jo, a ještě tohle je dobrý podotknout, tady to je asi pro lidi, kteří se koukají, než ty, kteří poslouchají. My nejsme úplně jako tradiční backpackři, že když si představíš někoho, kdo takhle někam letí, jak má zpravidla jednu krosnu a batůžek třeba. Jo, až do toho bundu. Tak se podívej na nás, jo. Jo, to je pravda, no. Jako když jedeš na Island nebo na Faery. Nemůžeš bez žlutý bundy. To je základ. Takže my jsme měli jako 5 ohromných tašek, no. Jasně. No, tohle je Auckland všechno. No, tady to je vejlet do Devonportu, kam jsme jeli trajektem, což bylo prostě skvělý. Mission Bay, tam jsme se jeli vykoupat. To bylo vlastně v době, kdy jsme měli všechno zařízený a čekali jsme jenom na to auto, až bude prostě hotový. A on to stihl fakt jako na den přesně, no. A kde jste bydleli v Aucklandu? My jsme byli Glen Innes, se to jmenuje, taková jako čistá docela čtvrť. A je to pěkný v tom Aucklandu, jsou tam dobrý restaurace. My jsme tam teď byli na posled, tak tam zrovna měli Red Hot Chili Peppers dva denní koncert víkendovej a nepovedlo se nám už sehnat lístky, ne? Ale první den jsme sedíme v restauraci, kolem chodí furt lidi, Red Hot Chili Peppers trička, říkáme, to je divný, ne, ty vole? Tak jsme zjistili, že tam je koncert. Ale jako výborný restaurace a je to tam hrozně hezký, no. Jo, a je tam vůbec taková ta asijská influence, co se týče jídla, tak to tam je hodně, jako na celém Zélandu, no. No, je tam trochu jako britský, trochu asijský a je to to, no. A my jsme třeba měli právě teď, jak tam je ta fotka s tím barelem, tak my jsme měli jakože vodu na elektriku, že jsme nemuseli jakoby pumpovat vodu, takže jsme to měli jako vymazlený, no. No, toaleta, klasika. To je stejně to není úplně asi jako není to asi tak pohodlný, ne, jako bydlet celý rok, nebo já nevím, možná ještě díl. Ale nevypadá špatně už. Ale ze začátku jsme měli prostě takový ten excitement, víš co, že jsme byli úplně nadšený, že tam jsme, jo, my jsme se na to připravovali prostě strašně dlouho. Hmm. Ale první 3 měsíce, na to, jak jsme s Verčou prostě x let spolu, tak my jsme se prostě strašně dlouho hádali o všem, protože prostě seš 2x2 metry, že jo. A seš tam prostě denně, že jo. Do toho nepočítám, že si musí zajet někam na sprchu a takhle, že jo, prostě. Takže vyloženě ponorka. Jo, jo. A pak to právě, jak jsme začali chodit na treky a víc jako na ty vejlety, tak už to bylo lepší a pak jako už to bylo úplně v pohodě, jo. Člověk si to prostě musí jako do toho dostat a každý, kdo si tím prošel, tak přesně ví, o čem teďka mluvím. A každý, kdo se tam chystá, tak asi jako se prostě připravuje psychicky, ale na tohle se nikdy nepřipravíte, to prostě musíte zažít, jo. Jako můžeš to trénovat tak, že budeš žít v jedné místnosti, která má 2x2, že jo, s tím partnerem. Je to pravda, ale neskládáš postel každý den, neparkuješ tak, aby si stál rovně a nespal hlavou dolů. Víš co? Ty malý věci. Přesně tak, no, nebo otvíráš kufr každý den, jako by, abys postavil postel. My jsme jako dokázali pak ustavit postely zevnitř, aby jsme nemuseli vylejzat ven, když pršelo, což je prostě šílený, když ti prší a máš volno. Že z pravidla máš volno, když prší, že jo, když pracuješ na sadu. Takže jsme jako toho moc neudělali, ale
naučili jsme se jako asi z 15 minut jako času, co jsme stavili postel původně na začátku, a jsme to stáhli asi na minutu 30. No. Fakt, jo. Když byla velká zima, tak to šlo i rychlejc. Ale ráno jste se probudili na zemi, ne? Ale fakt už byly doby, kdy jsme tu postel ani neskládali prostě. Spíš na zemi, jo? Jo, jo. Prostě jsme si lehli tak, jak jsme si ustlali, ale jako vždycky jsme si jako ustlali, no. No ono asi, já nevím, já jsem to zažil jenom párkrát, že jsme prostě někde někam dojeli na Zelandu, potřebovali jsme přespat, jsme zapíchli auto jenom, co jsme měli prostě půjčený z půjčovny, jsme lehneme do kufru, že osložíš zadní sedačky, ležíš tam. Ale že někam přijedeš a jak říkáš, prší, je tma, takže na to nevidíš, takže se musíš rozsvítit. Akorát, že tam je ten hmyz, ten je dost otravný, ty sandflyové a všechno možný. Takže otevřeš vlastně kufr, aby si to připravil, že jo, v dešti. A ještě ti tam nalítá prostě kilo hmyzu dovnitř. Je to hrozný, no, a některý ty místa, kort na tom jižním ostrově, to prostě stavíš tak rychle, jen abys prostě nebyl poďobaný od nich, no, jako je to šílený. Já mám normálně někde možná fotku ještě v mobilu, když jsme tam spali někde na jižním ostrově u toho Fjordlandu. Jo, tam vůbec, no. Tam jich bylo, ne, víš kde, jak jsou ty glaciers, ty Francouzef a tyhle. West Coast. Tam to bylo jednoznačně nejhorší, West Coast a Nelson Lakes. No. Prostě šílený. Já mám normálně fotku, jak nám tam nalítali ty mušky, já vzal ten polštář bílej, takhle jsem to namáčknul na tuto, teď jsem měl úplně jako pihatý polštář. To tak strašně svědí, ale prostě to není obyčejný komár, to jsou takový mrchy, no to je, hlavně to nezabiješ prostě ničím, na to žádný repelent prostě nefunguje, jako to je jako strašný. Pokud si přivezeš na Zeland repelent z Čech nebo od někde z Evropy, tak to absolutně nebude fungovat. K ničemu, to je voňavka jenom, no, prostě. Ne, je to hrozně nepříjemný, no, takže jako chápu tohle z ty strasti. Ne, je to hrozný, no. No, takže jsme přijeli jakoby do Bay of Plenty, vlastně tam nedaleko Taurangi, tam je úplně proslulý ghetto, který se jmenuje Tepuke, což je hlavní město kiwi na světě. A jsme pracovali u jednoho Araba. Všichni, co tam jste teď a děláte pro Deepaka, tak prostě utečte. Deepak. To je největší debil, ty vole, který jsme poznali. Prostě Deepak se tvářil, že všechno dobrý, všechno v pohodě, jo, já vám zaplatím tamhleto. No a pak vždycky, když nám přišla výplata, která je zpravidla každý týden nebo každý 14 dní, tak prostě vždycky nám přišlo míň, ale jakože o dost. Jo, že nás jako osekával jako docela slušně, tak jsme s tím jednou pak sekli. Jako na základě čeho, ale? Ale netuším, ten týpek si prostě, to byl prostě banda indiáků, který prostě to vedli a vždycky nás poslali, nám vždycky každý ráno poslali adresu a řekli jako jeďte tamhle, budete sbírat to a to. Hmm. My jsme říkali tak jako jo, no, ale pak nás začal tahat jako třeba 60-70 kilometrů jako od místa, kde jsme trhali to kivy normálně a my se ptáme jako, budeme další den jako zase tady, nebo se máme vracet a pak zase to, že jo. Tak on říkal, ne, budeme zase tady, nemusíte jako se vracet, tak jsme se nevraceli. No a pak nám přišla SMS druhý den ráno, že sbíráme na tom normálním místě, že o těch 70 kiláků, tak jsme říkali, hele, jako, tak ještě jsme to kousli, jeli jsme a zase nastala stejná situace, budeme tady nebo tam a zase nastalo těch 70, tak říkám, hele, to už je, jako, víš co, víc projezdíme, než si vyděláme u tebe, to je zbytek, nám sebereš prostě. Takže jsme prostě utekli a udělali jsme nejlepší rozhodnutí a šli jsme vlastně v plný kiwi sezóně, jsme šli do Packhouse, do baličky a jsme měli peníze prostě za nic. Nás dali prostě jako po školáky úplně tam k jednomu stroji, kde jsme balili už asi třikrát rozebraný kiwi, který se posílá zpravidla do Evropy. Takže tam jsme si jako vydělali takový ty první peníze na cestování a tam jsme začali, no. A balička, to znamená, že jste byli uvnitř, že jste byli... Jo, jako... je to klasická prostě fabrika, já tam pak mám, myslím, fotky i to. Je to klasická fabrika a zrovna v tom městečku Tepuke, tam toho je prostě ohromná spousta těch firem. A jsou větší, menší, tohle byla dokonce jedna z těch jako největších a my jsme zrovna přišli za 5 minut 12, protože pak už jako byl plný stav. Takže nás vzali jen tak a začali jsme tam makat. A tam jsme jakoby akorát přebírali kiwi, čekali jsme, až nám napadá vlastně do bedny, no a to pak jsme akorát zabalili bednu a bylo. No. Ty máš fotky auta. Zavoláme, pokud někde budou pauzy, my tady obdivujeme fotky, nebo teď zrovna tady jsou fotky auta. Jo, tady jsou zrovna fotky u toho týpka, jak tam vlastně stavěl ty různý auta, tohle zrovna není naše. Ale klidně to hlavně posuň, normálně to klidně posuň, no, na tu Taurangu do té další složky. Jo, klidně to posuní. Ty jsi přišel, jsi hrozně připravený na nás. No, takže já jsem chtěl, aby to měl co nejlevnější, co nejjednodušší. Tady to je zrovna ta balička kiwi, to jsme dělali v tom e-speku, to bylo v tom Tepuke. Jasně. No, víme Verču, kterou tady vidíme na fotce. Jo. Takže takhle jsme tam stáli vlastně u těch beden, čekali jsme, až tam napadá kiwi, pak jsme zabalili bednu a hodili ji na paletu a to bylo všechno. To je asi taková jedna z těch... No, takhle jsem tam dělal asi já. To je jedna z takových těch nejběžnějších prací, ne? Tam je to rozhodně práce, která je nejjednodušší. Jo.
Tady to už je, co to je, to je sběrky. Pak ještě se sbírá víno, ne? Mám pocit. Ale je tam toho ohromná spousta, kort jakoby pak na tom Jižním ostrově. Nebo tam jsou různý lokality, my jsme to chtěli jakoby tak nějak trochu systematicky jak projet, tak jako i propracovat. A náš původní plán byl jako rozložit si to fakt na půl roku práce a půl roku cestování, což plus minus jakoby vyšlo. A vlastně spousta lidí třeba pracuje na jednom místě, třeba v restauraci nebo na nějakém sadu, jsou tam třeba celý rok a pak teprve jezdí. A to mi přijde, že jako je tak jako trochu špatně. Nebo ne, pro někoho třeba ne, ale my jsme to takhle prostě dělat nechtěli. Takže jsme trochu se jako točili s tou sezónou toho ovoce, ale zároveň jsme jako systematicky chtěli jezdit. No. Tady to je třeba zrovna to kiwi, ten sběr u toho indiáka. Ale třeba co je jako to, takový zajímavý, takže se tam sbírá prakticky jenom jakoby zlatý kiwi, který jakoby zůstává tam, to je to kiwi, který oni jedí. A třeba zelený kiwi dává jenom do Pavlovy a do tady těch dortů a tady do toho, no, že jako zelený kiwi sám zpravidla nejí. A bylo to poprvé v životě, co jsem někoho viděl jakoby jíst kiwi i s tou šlupkou. Party v autě, tohle byli Češi, který jsme potkali asi druhý den. A prakticky jsme s nima strávili celý rok. Jo, dokonce u nás byli teďka už jako na bytě tady v Čechách, takže jsme jako furt v kontaktu a jako jsou super. Takže zdravíme tak. Zdravíme Michala s Pájou. Jo, ty s náma propracovali asi 4 práce. Pak jsme byli vlastně u té Taurangi, kde je to Mount Manganui, což je vlastně nedaleko toho Tepuke. Některé ty fotky možná budou proházený, protože něco je z foťáku, něco je z telefonu, ale právě ta Tauranga a ten Mount Manganui, právě je to jakoby přímořský takový malý surfařský městečko, asi 20 km od toho Tepuke. No a tady jsme si poprvé zaparkovali, tady to je cesta z Aucklandu ještě. No, v jakém tam stavu jsou silnice? Hele, silnice jsou úplně perfektní, akorát třeba co mě tam chybí, jak byly prostě dálnice, ty tam jako prakticky nejsou, že prostě někam jedeš a třeba tady v Evropě jedeš, já nevím, 2-3 hoďky a tam jedeš prostě třeba 6 hodin, jen kvůli tomu, že se točíš do kopců, víš co. Jenom pro lidi, kteří tam nikdy nebyli, já myslím, že Zéland má 2 ostrovy, že jo, severní, jižní, a oba dva, když chceš jako ze severu na jih projet, tak má každý z nich 1000 kilometrů, no, ale není tam dálnice, jo, takže prostě když chceš ze severu na jich, jako, když nepočítám teda ferry jako trajekt nebo to, tak podle mě jako den určitě. Rozhodně. Rozhodně. Čas čistě jenom jíde. Ale prostě hledá na těch fotkách jo. To nejzásadnější. Vidíme. Hele, tady to auto jsme měli asi jako třetí den nebo čtvrtý den, tak jsme byli takový, jako uděláme fotky, dokud to je čistý, víš co, na to. No ale pak třeba na tom sadu, to tam pak mám fotky taky. Do nás nacouval Frantík. A jako promáčknul nám dveře, jakože ty posuvní dveře nám promáčknul dovnitř. No a nemohli jsme je zavřít, takže jako jsme tam drhli o postel prostě a tak, že tam byla ta konstrukce na tu postel. Jo, praní, to je další kapitola prostě. Je super aplikace, která se jmenuje CamperMate. Pro všechny, co tam jakoby jsou, no tak to je taková samozřejmost, ale pro všechny, kteří tam jako jedete, tak to je něco, co si určitě stáhněte. Protože CamperMate je aplikace, vlastně, která funguje hlavně offline, takže nemusíš mít žádný signál, nic. A je tam prostě všechno. Jsou tam treky, jsou tam parkoviště, jsou tam prostě prádelny, sprchy, úplně všechno prostě se dá najít tady na tom a prostě každý to používá. Třetí složka? Klidně, no, můžeme se posunout dál. Pak jsme vlastně začali trochu cestovat po nějakých asi 3 měsících. Jeli jsme do městečka Rotorua, což byl náš takový první výlet jakoby za... Promiň, po 3 měsících? Já si fakt nedokážu představit, jak jsi zmínil, že bych třeba rok pracoval a pak bych teda jako půl roku cestoval, že bych to takhle odkládal. Ale my jsme jezdili jako po okolí, tak jako na pláž, sem, tam, ale prostě když jsi jakoby v tom zápřehu pracovním, tak se ti nechce jakoby tak nějak jako jezdit. Někdy jo, někdy ne, ale my jsme třeba měli... Hodně často jsme měli smůlu na počasí. Takže Rotorua byl takový jako první vejlet, kde nám vyšli, myslím, 2 dny, jako, ale stejně nám tam jako propršelo. Jo. Ale to je zrovna město, maorský městečko, vyhlášený termálama, úžasný. Akorát, když se tam jede, tak už asi z 10 kilometrů prostě cítíš síru. Jo, že prostě fakt to tam jako smrdí. No. A prej údajně ty místní si na to jako zvykli už dneska, ale já bych si na to prostě asi nikdy nezvyk. Je to docela i voní, hele, musím říct. Jo, no, mě to nevadí. Ale tady je zrovna, tam třeba zrovna byla ta fotka, jak nás naboural ten Frantík, tak do nás takhle nacouval. A nechali se to pak opravit? My jsme naštěstí měli pojistku, protože tam třeba havarijní a tady to není vůbec povinný, takže někdo, když tě prostě takhle nakouří, tak prostě na něm nemáš nic, jo, musíš si všechno zaplatit sám, pokud jako oni nejsou dobrá duše a nezaplatí si to. My jsme to naštěstí měli, on ne, tak jsme to udělali jako přes naší a prostě se to vyřešilo naštěstí, no. Já už si, že nemají povinný pojištění. Je to šílený. To jsem ani nevěděl. No, ale jako těch bouraček tam je spousta, no. My si tam vždycky půjčujeme auto a jako já si vždycky dávám to plný pojištění, abych nemusel radši nic řešit. Sice je to dražší, ale na Zélandu se to teda rozhodně vyplatí. Jo, jo. A hlavně mi přijde, že na Zélandu jako spousta lidí jezdí v ožralejch nebo setejch a tak. Jako, kort jako na tom severním ostrově. Tam jako setejch? Jako... No, jako že prostě jsou jako svetovaný a tak. Jako hodně lidí jezdí prostě
nebo v nějakým stavu jako za tím volantem, že tam fakt sednou, zejména jako Maorové. To je takový vtip v Austrálii, teda, ale na to to platí taky, Austrálie i Zeland, tam je to jako obdobný. A co dělají na, jako na Vánoce, že jo? Jak vypadají australský Vánoce, jako drink and then drive, že jo? Máš pít a pak řídit domů, že? Ale třeba myslím si, že Australani tak jako Britové jsou asi daleko větší jako čuňáci než ty Novozelanděni, jo? Jako v Anglii to taky tak bylo, že prostě šli na party a pak šli prostě domů po čtyřech, jako. To už jsme tady o tom, myslím, nějak párkrát mluvili, ne, ale prostě ty lidi, ty, já nevím, oni neumí pít, nebo oni pijou jednou za týden, ale ožerou si do sraček. Oni se prostě sestřelejí úplně kompletně, no, a my, co občas to jsme viděli, tak to bylo prostě jako šílený. My jsme viděli prostě, když jedeš v 10 večer, v pátek a jedeš třeba do města, já nevím, metrem nebo něčím, tak vidíš prostě, když jdeš v 6 hodin odpoledne, že jo, před tou party, tak tam vidíš ty holky oblečený v těch šatech. Navoněný, prostě jako kdyby šli vole ke královně na audienci, ne? A když jdeš v 10 večer nebo 11 večer, tak se válej ožralý v blitkách, vole v metru na zemi prostě. Je to pravda, no, jako takhle to je, no. Nevím, jestli na Zélandu, možná v tom Aucklandu asi třeba jo, nebo v Queenstownu, nebo někde v těch větších městech. Ale určitě to je v Austrálii, protože i v Británii jsou Australani jako... Mají takovouhle reputaci, no. Ale oni to mají na Bali, ty Australani se prostě neumí chovat, mám pocit. Jo, tak je to takový. Nebo chovají se jinak v tom svém prostředí, no, určitě, že jo? Určitě, určitě. Jo, tady to je třeba Polynesian Spa, což je v Rotoruře. Ty u toho jezera tam? No. A tam jsou jakoby venkovní bazény, tam jsme zrovna jeli v dešti si odpočinout. A... No, to je pěkný. A tam jako je pěkný, že třeba koukáš na to jezero, prostě když třeba prší a to, tak je to takový dobrý, no. My jsme posledně jenom projížděli, takže já jsem tam v těch hlasích nikdy nebyl. Ale obvykle děláme to, že jezdíme po takovýchhle lázních a jako hotspringách a tak, že já to miluju. Zastavíme. No, já to úplně miluju. Tady to je městečko Tyrau, což je taková křižovatka, jako když se jede do Taupa a do toho středu, toho severního ostrova. Má jazyk Maui. Tak tady to jsou, tady to jsou Maui, infocentrum a veřejný toalety. A silnice tam je pěkný, no. Jako je to všude jako čistý, upravený, mi přišlo vždycky. Všude. T4, Mount... To je tím, že já na těch názvech jako toho v tom Novém Zélandu nedokážu to ani přečíst, jo. Jo, ono něco jakoby napůl anglicky, napůl maorsky. Jo, a tady to je třeba to Mount Maunganui, což je jakoby u Taurangi, jak jsem říkal, surfařský městečko, hezká promenáda, pak tam je Papamoa, legendární pláž, kam jsme na černo běhali se asi půl roku koupat prostě do kempu placenýho. Jsme tam vždycky z pláže akorát proběhli. No a pak jsem jim napsal review akorát na Camper Mage, že jsme tam půl roku chodili, takže děkujem. Tak teď už to asi nejde. Netuším. Kvůli takovým lidem tam dávají ty vole ty mance do těch sprach, vole. Všechno na mince a tak. No a pak jsme jeli vlastně trochu poznávat, tak jsme jeli do městečka Whakatane, což je jakoby fůr v tom Bay of Plenty. Další maorský městečko, kde vlastně další... jsou treky a tak. No. A to už je v další složce, jo? Já trochu asi předbíhám, no. Yeah. Tadyhle nahoře na tom kopci jsme tady nebyli, my jsme tadyhle byli jenom jednou, myslím, na kafe, no. Ale jako líbilo se mi to. Říkali jsme si, že ten kopec, až tam někdy pojedem, tak si vyšlápnem, no. Jo, tam to je moc pěkný, no. A kavárny všude, je to prostě takový klasický prostě. Ale mně se líbí prostě, jak si, já nevím, jestli jsi to zmiňoval tady, nebo dneska jsem to poslouchal v nějakém tom videu, mně se líbí prostě, jak na tom Zélandu jedeš a každých 100 kilometrů je to trochu jiný. Na tom severu je to prostě úplně tropický trochu, tady to vidíš, že jo, ty pláže. A tak to je i v Evropě, že jo. A pak přijedeš k Taupu a tam prostě sníh a sopky. Přesně, no. Ale i tam je to prostě i jiný, tam je to prostě taky vyhnaný do extrému prostě, jo. Ale to je podle mě to bude i třeba v Patagonii tam. Podle fotek to vypadá hodně podobně. Jo, Patagonie, jo, no. Patagonie, jako když můžu doporučit, na Netflixu byl krásný dokument o Andách, jo, a o Patagonii, kde oni jeli, já ne, teď nevím, kolik je to 1000 kilometrů, ale tam jako každých přesně 100 kilometrů úplně nějaký extrém šílený, no. A ono se to nezdá, že jo, ale přesně ten Zéland, jak jsem říkal, on je jaký to dlouhý. 1000 kilometrů každý ten ostrov, že jo, tak to máš v podstatě, to je země, která je dlouhá, že jo, 2000 kilometrů od jihu na sever, tak si vem, kdyby si to převedl někam prostě, Evropa. No přesně, že jo, tak Evropa, to je obrovský. A třeba ten ostrov teďka, co tam byl na té fotce, tak to je White Island, a nevím, jestli jste to zaznamenali, tak on je asi 50 kilometrů od toho, od pobřeží, a je to jakoby do dneška aktivní sopka. A my jsme se tam chtěli vydat a ono to vybouchlo a tam zemřelo jako spousta lidí. No, takže jsme tam a bylo jako tam nějaký městečko? Nebo... Ne, tam není vůbec nic, tam jenom si jako těžili sopka. Nějak zlato nebo něco, myslím, nebo něco tam prostě jako kopali a jako byli tam jenom pracovníci a to, ale to je kdysi dávno, dneska to je všechno opuštěné a vlastní to jakoby nějaká rodina, to je jako v nějakém osobním vlastnictví nebo v privátním vlastnictví a jenom tam jakoby jezdějí takhle
na ty tours, že prostě s těma lidma, s těma návštěvníkama. To je stejně zvláštní, že si někdo řekne, ty jo, hele, je tady aktivní sopka, pojďme tam něco těžit. Tak kde jinde, že jo? No a Makatán je takový mini městečko, prostě jenom je to spíš takový východní městečko, odkud se právě vyplouvá tady na ten White Island, na ten ostrov. Hmm. A je tam socha Vararíka, myslím, že se jmenuje, a to je nějaká podle nějaký maorský pověsti. Jsou tam všude sochy ptáků kivy, který tam jsou jako k spatření v lesích a tak, ale prostě v noci, jako je to těžký je vidět. Viděl jsi nějaký, jo? My jsme viděli kivíka akorát jako fotorohanze, ale to jsme šli jako fakt do Birdhouse, do takový malý zoo, protože jsme prostě, jo. Byli jsme na místě, kde jsme ho jako slyšeli v noci, jsme spali třeba v autě, ale tady jsme fakt šli jako na jistotu, aby jsme ho prostě viděli. A mimochodem, všechny tyhle ty pacifické kultury mají, že taky ty masky, jestli jste to viděli, prostě ty dřevěné masky a to mají to samý na Havaji, že jo, a ty to jsou, říká ty, já neříkám, to správně Tiki mask, nebo něco takového. Netuším. To je jedno, ale když si dáš DMT nebo houbičky, tak přesně... tak máš masku před sebou. Ne, přesně tohle to tam vidíš, jo. Já to říkám jenom z toho důvodu, že jsem si dával houby pár dní zpátky, v zemi, kde to je legální. A přesně tohle jsem tam viděl, jako to, co jsi tam měl teď, tu sochu, něco podobného. Hmm. Není to nějakého českého umělce tohleto? Ne, to měl... Nevím. Tohle? Ne. Ne to... Vypadá, ty myslíš, jak je na újezdě, ne? Jak jsou tam ty... Přesně. Od toho tak... zobka, myslím. Jo, to máš pravdu, ty jo. Ale vypadá to fakt stejně. Ale mi to podobně, ale oni všichni, jako když neumíš udělat sochu, tak to prostě vypadá takhle, že jo? Fair enough. Mně se líbí hrozně ty tvary, jako ty maorský. My jsme tady měli toho Honzu Hvízda, já jsem s ním byl fotit v Chorvatsku. Jsem zase mu díval na celý to jako rameno, jak on má pod tetování. To je fakt jako krásný. Jako, když už si člověk má dělat nějaký tetování, tak tohle se mi fakt líbí. No. Jo, mně se ta kultura jako mně se ta kultura hodně líbí. Tady to jsou právě třeba Maré, což jsou jakoby starý modlitebny, ale pak když se dostaneš do té historie těch Maorů, tak jako ono to není úplně tak jako hezký, no. To určitě ne. To je šílený. To ne, ale jako můžu obdivovat to, že, jo, určitě, že vizuálně určitě. To je fakt hezký. A jsou to takový hodně takový pyšnej národ, jako protože všechno jim bylo prakticky sebraný, víš co, a dneska jako Maorové jsou dneska braní tam asi jako aboriginci třeba v Austrálii, že to jsou prostě takový ty povaleči, kteří nepracujou a tak. A zažili jsme jak ty dobrý, tak ty špatný, no. To je všude. Jako na tom Zelandu mi to přišlo jako výrazně lepší než ty Austrálii, ty aboriginci. Ty jsou prostě, nevím, tam prostě málo kdy asi narazíš na nějakýho, který jakoby by nebyl ožralej. Který chce něco dělat, no. Ale jakoby na Zelandu, když normálně do supermarketu a tam prostě potkáš normálně Maory, jo, jasně, jako běžně. Jo, jo, a třeba my jsme poprvé, vlastně to bylo myslím v Aucklandu, že měli potetovaný ty brady, že jo, já jsem si myslel, že to je třeba jenom pro turisty někde, jo, že takhle dělají nějakou show a tak, ale fakt to tam tak je, jo. Že zpravidla mají potetovaný obličej, tak jak to prostě vidíte někde v dokumentech a tak. Viděli jste film Taika, jak dělal Jojo Rabbit, teďka ten film. Hunt for the Wilder People se viděl? To ne. Tak to je film ze Zelandu a myslím, že tam řeší i jako, že někteří jsou Maoři a pak jako ten střed s tou normální kulturou. To je hrozně vtipně. Je to o malém klukovi, který si myslí, že je prostě rapper a jeho pes se jmenuje Tupac a tak prostě. A je to úplně bomba. A on se dostane prostě k člověku, který bydlí tak někde úplně jako v přírodě, že jo. A zemře ta jeho, já to nechci jako úplně spoilovat, ale je to úplně hrozně vtipný jako ten kontext toho jako novýho člověka mladýho, který miluje ten rap, že jo, a toho jako když jsi v té přírodě a oni tě jaké medvěd třeba. Můžu doporučit čem, jmenuje se to Hunt for the Wilder People a je to od nejlepšího režiséra současnosti teďka. Hmm. A je to na Netflixu nebo někde? Ne, musíte si to stáhnout v zemi, kde je to legální. Jo. Nebo koupit. Nebo koupit. Koupte si to. Geniální film. A to je ten, jak říkáš, že Zelandu, že byl? Jo. A on asi i v těch filmech hraje a teďka natočili film, který se natáčel v Žatci a to byla ta komedie o Hitlerovi, že Jojo Rabbit se to jmenovalo. To je neskutečný film. To je bomba. To je boží. Bomba. Jako, to dítě boží. Bylo taky na halucinaci, ty. Na drogách v podstatě. Jasně, nevím. To bylo úplně skvělý. Ale jako ještě k té kultuře, jak si říkal, oni to neměli jako jednoduchý, oni prostě, já jsem byl ve Wellingtonově muzeum, který je hodně věnovaný právě té pacifické kultuře obecně, protože ty Maoři jako dřív prostě přišli, oni neví, že jako se někde zjevili na některých z těch ostrovů Pacifiku, ale pak na takových těch lodičkách, co si vysekali, tak to je ta hlavní myšlenka, tak asi prostě obsadili, že jo, celý Pacifik prostě od Japonska až po Zéland, po Velikonoční ostrovy až skoro na druhou stranu. A tam právě vidět, jak prostě tam migrovali a tam mají prostě hrozně hezký jako expozice v tom muzeu. Není to fakt jak
český muzeum, je to fakt nádherně udělaný, jako úplně doporučuju. Jsou tam vidět i ty váleční lodě a co, ale oni se samozřejmě hrozně mydlili, že jo, to byly kmen na jednom ostrově, se mydlil s druhým kmenem na druhém ostrově. Jo. Stejně jako prostě, ale americký indiáni, jak se mydlili ty kmeny mezi sebou, že jo, nebo prostě i v Evropě, to bylo všude, že jo. Myslím, že tady v Pánu prstenu se tam mydlili nějak, no. Ale ono, co je na tom zajímavé, tak právě ta spojitost je... A přišel Gandalf bílý a zastavil to všechno, ty vole! S maskou. Ne, ale... Co je na tom zajímavý, tak je právě taky to propojení těch kultur, že vlastně na Havaji nebo vlastně i v Japonsku spousta těch slov nebo i jako v jazyku a tak, tak je podobných jako co jsou na Zélandu. Jo. Prostě máš stejný slova, které jsou v japonštině, které jsou v maorštině, které jsou i v havajštině dokonce. Ale třeba my jsme právě byli na těch Cookových ostrovech a třeba maorsky na Novém Zélandu se řekne Kiaora. A na Cookových ostrovech to je Kiaorána, takže jakoby i ten jazyk jako historicky byl asi tak nějak podobný. Jo, jo. To je i v Evropě, ale určitě. Je, tak to máš třeba vlastně, je to vlastně připodobnění k Evropě, no, protože máš třeba, já nevím, a na Havaji se řekne aloha, že jo, jakoby pozdrav, a nebo prostě láska to znamená, a na v maorštině na Zélandu je to aroha, že jo, a vlastně v Japonsku je pozdrav taky aroha. A prostě a mimochodem je to taky nějaká strašně slavná hudební skupina, jsem zjistil. Nějakých takových jako Backstreet Boys mi přijde. Japonský. Ale to jsme odbočili. Co je tohleto? Hele, tohle je městečko nebo místo, které se nazývá Vajotapu. Je to historicky taky další maorský místo. A tady to jsou jakoby takový gejzíry. Je tam místo, je to prostě geotermální prostě lokalita. Tady to je zrovna takový jako hodně turistický, kam se hází mejdlo, to, aby to udělalo prostě tu chemickou reakci. Mejdlo, jo? No, mejdlo do toho házejí, myslím, no. Aha. A pak tam je takový jakoby geotermální bazén, jak všude tam jakoby takhle bubla, bláto. V tom se nedá koupat asi, ne? V tomhle ne, ale pak tam nedali jako jaková říčka, tam jsem se koupal. Jo, jo, já taky, ale musí dát hodně bacha. Nesmí se potopit, no, tam jsou nějaký červy nebo nějaký mikroby, nebo co to tam je. A nalezí ti to do uší a může ti to zabít, jako no. Fakt, jo, jo. Nesmí se prostě ponořit. Ale je tam hrozně hezký teda, mimochodem. Jo, je to moc pěkný, no. Teplá voda, normálně řeka, ale je teplá, vařící voda, jako. A je to taková měsíční krajina, no, a je tam takový místo, který se jmenuje Malířova paleta. A to je takový jakoby geotermální bazének, taková kaluž, prostě jezírko. To je tohle to právě, no. A to je prostě úžasný úplně. A v tomhle se nesmíš potopit, jo? Ne, tady jsou lávky, které prostě jako chodíš kolem toho. Jo, nesmíš do toho šáhnout, no. Tohle tady to zrovna nevím, kolik má jako teplotu, ale to by tě asi spálilo. Myslím, že to bylo 100 stupňů. No. Já jsem zrovna koukal na Instagramu, že ty tam máš fotku z dronu nějakou, jo, jo. A ta je nádherný. No. No, na tom mém Instagramu mám fotku zrovna tohohle z dronu, ale takhle, ono se tam jako samozřejmě správně nemá lítat dronem nad tímhletím parkem. Já to mám udělaný, takže jsem vlastně byl tam, kde je ta říčka, která je shodou okolností ten vstup do té říčky u té silnice, vedle, no, je to hned vedle. Takže když vyletíš do vzduchu a natočíš tu kameru, vidíš. Tak to vidíš úplně nádherně. Vlastně. Že? Takže já jsem to fotil takhle jako z vejšky, ale byl jsem mimo. No, tohle je právě ono. No. Taky všude prostě smrdí sýr a všude to čudí. A je to jako pěkný místo k návštěvě. No. Já už teďka nevím. Vím, že sám platí vstupný, už se nevybavuju teda kolik. Je to jedno, $35. Je to jedno z mála míst, kde se jako platí za vstup někam. Obecně na Zélandu ne. No tak ta příroda korot zejména na tom jižním ostrově, tak je všechno zdarma, že jo, prostě všude si jako vylezeš jenom z auta a jdeš prostě do hor. Jo. Ale tak tady mají prostě ty lávky a tohle je něco jiného. A je to tak jako udělané, že to je turistický, máš tam i záchody, je obchůdek a jo, tak. Jo, tady to je ta teplá řeka, no. Jo. Na vin se furt tak a někomu mstí, ty. Asi se posuneme dál. A tohle se je teda vlastně u jezera Taupa, že jo? Je to ve středu. Je to při cestě k Taupu, jakoby, když jdete ze severu, no. Hele, Hobbiton. Pak jsme navštívili Hobbiton. Taky tam, no. Jo, tady to jsem si vyfotil, to je speciálně fotka jako pro mě a s Verčou, jakože v čem jsme žili a v čem tam žili oni. Tohle je zrovna na té promenádě v tom městečku Mount Maunganui. A trefili jsme jediný flag, jakoby, no, tam. Welcome to Hobbiton. No, Mata, městečko, prostě křižovatka, kde není vůbec nic, kdyby tam nebyl prostě Hobbitín. Takže vlastně další místo, kde se platí za vstup docela jako darda, ale tohle jako pro všechny i ty, co jako nemají rádi Pána prstenů, tak je to určitě jako místo, který jako by měl navštívit asi každý, když už tam je. A i ta oblast celkově, jako já to nevím, krásný, no. Vy jste to tam jenom, jakoby projížděli, nebo jste tam někde i v tu dobu jako pracovali? Bydleli? My jsme tam nepracovali, my jsme to jenom projeli autem a navštívili jsme jako tohleto. A pak jsme Matamatu jako to městečko projeli snad 10krát prostě. Nás už tam znali dokonce i v místních bazénech, že nás pouštěli zadarmo se sprchovat, jsme tam byli tak často. Ale vždycky jsme to jenom profrčeli někam dál, prostě no.
Jenom teda pro lidi, co to neví, tak to je městečko, u kterého je vlastně ten filmový set, kde se natáčela ta Hobití vesnička. Mm-hmm. Která tam samozřejmě předtím nebyla, protože na Zelandu Hobiti nejsou, ale... Ty vole, Adame. Já vám to nechtěl zkazit. Počkej, a skříci Firsku jsou? A Santa Claus taky není. Ale když si dáš houbičky, tak je uvidíš. Tam je další fotku. Každopádně tam postavili vlastně ten hobití set, oni to pak sami, myslím, zbourali. Já myslím, že jak natáčeli Pána prstenů, protože ten se natáčel před Hobitem, tak oni vlastně na tu trilogii Pána prstenů to postavili, pak to zase zbourali a pak to zase postavili tak, jak to bylo, myslím, na Hobita. Jako. A vlastně to tam nějaká rodina, která tam má v té oblasti farmy nebo co, a teďkonc už je to tam natrvalo. A vlastně je tam taková, já nevím, dělají tam taky tury prostě, že ti tam vezmou autobusem k tomu, můžeš to komplet projít vevnitř, je to hrozně hezký. Z toho mají zlaťáky jenom, no. A dokonce tam můžeš jakože i na večeři v hobitím stylu. To jsme byli. No, to my jsme právě nedělali. No, ono to bylo docela drahý, tak za to chtěli asi $300 za osobu nebo něco, ale bylo to jako skvělý zážitek, jako jo. Protože máš vlastně... Je to prostě hrozně turistický ten Hobbiton, jo? Tam prostě seš přes den a jdeš tam a je tam prostě vidíš, jako seš tady dole třeba a vidíš tamhle nahoře tu skupinku těch lidí, co šli před tebou, tu půlhoďku před tebou. A jako, máš to hezký, ale prostě jsou tam i jiný lidi, je to v podstatě jako plný, že jo. Ale když jdeš potom večer, tak ty seš vlastně poslední skupina odpoledne. Projdeš si to, když už tam nikdo není. Projdeš si to při západu slunce, takže máš ty nejhezčí fotky. A pak jdeš tam do té hospody, kde vlastně byli v tom, jak oni tam měli vždycky ty oslavy a v těch filmech a tak. A tam normálně oni tam mají, sami si tam vaří, myslím, pivo a udělají ti tam takovou tu hostinu, všechno jak to bylo svoje, v tom filmu. A bylo to hrozně dobrý, jo. Jako výborný jídlo, výborný pití a hrozně hezký. Jako super zážitek, doporučuji. Rozhodně, my jsme zrovna měli jako mezeru. Že když jsme tam přijeli my na tu naší prohlídku, tak za náma zrovna nikdo nebyl, takže na nás nikdo netlačil, ale třeba my jsme fotili šílený a jakoby ty detaily, co oni mají prostě plast, jako, že i na plotu, jo, aby to znázorňovalo plíseň prostě a takovýhle. Třeba, jako plastiku, jo? No mají prostě jakoby takovou modelínu plastiku, něco, jakoby, co je prostě na plotě, má na dřevěném plotě a znázorňuje to prostě plíseň, jakoby, nebo jak ti hnije prostě dřevo, že jo. Jo, tam je takových detailů, tady ty chleby, jo, to je všechno z plastu, jakoby. Pak jsme byli... Mají tam kočku. tam jako kočku, jo, jako to je krásný, místní kočku. My jsme ji tam viděli, když jsme byli poprvé tam. A teď jsme ji tam potkali po, já nevím, kolika letech znova. Jako. A ten strom je umělej, nebo? Jo. Jo, ten jeden ze stromů je umělej a já... Nad tím, no. Dokonce tady to je zrovna Frodův ten. Ale ten to živej, není tenhle. Je to ten, já nevím, jestli ho tam mám vyfocený. Je to ten asi vpravo nahoře teďka úplně. Myslím, no. A tam je x tisíc listů. Ne. A Peter Jackson, ten jakoby, co to režíroval ty filmy, tak on tam přišel a nějak kvůli slunci se mu nezdálo jako odstín listů. A oni každý ten list ručně malovali, že jo, štětcem. Takže on jim řekl nějak 2 dny před natáčím, že to musí všechno předělat na jiný odstín, že jo. Chudák, tak nějak ještě, to bylo. Ještě Lavin by mu poradil, že stačí si pohrát se saturací a barvama v postprodukci. Tak určitě. Já vůbec nechápu, jak oni tenkrát vyškrábli takový bambilion peněz na to, aby mohli natočit tu trilogii původní, tyjo. Že to bylo nesmírně drahý, jako. To jo, ale pak udělali Hobita, já nevím, jestli jste viděli Hobita asi, jo. Jo, mně se to moc nelíbilo, teda mi to nebavilo. Ale každý, kdo viděl Pána prstenů a je trochu do tady těch knížek nebo filmů, tak každý prostě, u každého si myslím, že vede Pán prstenů před Hobitem. Jo, u každého. To bylo úplně, já si pamatuju, první, jak jsem to viděl poprvé v kině, jak se pamatuju. To je jen tak, jako, že dokončili příběh prostě toho, co se dělo předtím, ale. Oh, mně se jako líbilo hrozně, já jsem četl ty knížky a tak, takže samozřejmě, když jsme tam byli na Zelandu, tak tohle byla jako jednoznačná volba. Jo. Pro nás taky, no. A spousta, jako zejména na Jižním ostrově, je pak spousta jako míst, kde se natáčel ten film. Přesně, no. A jako je to hezký to vidět, no. Objížděli jste i specificky ty místa, kde se natáčel ten film, jenom abyste to viděli? To ne, ale my jsme jako z pravidla si to vždycky naplánovali s něčím, že stejně z pravidla, jak tam jsou prostě 3 cesty tam a 3 ven, tak stejně to, jako to projedeš tak jako tak, tě nechtě, že jo? Já jsem totiž koukal na nějaký tvoje video a ty jsi tam říkal, že projíždíte do nějakého údolí, kde by se natáčela nějaká ta válka a bylo to v údolí mezi horama a teď jsem zapomněl zase, jak se to jmenovalo. No, to je dole na Milfordu, no, cestou na Milford. To se mi hrozně líbilo, to bylo úplně krásný. Úžasný, jako ty místa tam jsou zejména na tom Jižním ostrově, který pro mě je asi hezčí jako pro přírodu, tak to je prostě úplně neuvěřitelná příroda. Tady to jsou zrovna Putaruru Blue Springs, což je údajně nejčistší voda na Severním ostrově, je to nedaleko právě té Matamaty. A dokonce tam z toho myslím, že to slouží jako pitná voda asi pro 3 města. No, některé fotky jsou trochu mimo. Jo, jako je to nádherný, no, ty místa jako jsou fakt pěkný. Jo.
Takže vy jste vlastně tadyhle, když jste byli v té době, tak to je furt asi někde na začátku, když jste bydleli tam nahoře. Jo, to je někde v květnu, my jsme přejeli nějak na začátku dubna nebo na konci března, pak jsme jeli na Vairere Falls, taky nedaleko, Matamaty, to jsou nejvyšší vodopády na severním ostrově. Hmm. Takový rychlotrek, tam to psalo asi hodinu a půl nahoru, my jsme byli asi za 30 minut prostě. jsme se naučili pak už jako vybíhat kopce a to. Ale jako tady to byly pěkný vodopády, no, moc hezký. Nikde nikdo prostě a to. Hmm. Akorát jediný, co je problém, třeba zejména na tom severním ostrově, já jsem to dělal všude, kvůli tomu jsem tam dal tuhle fotku, je prostě všude zamykat a všechno schovat. A v těch dodávkách zejména, to je prostě tak, problém. To. Tam se jako hodně krade, hodně se vykrádají zejména tady ty backpackerský auta. Hmm. A myslím se vždycky, já jsem prostě chodil, a jsme šli třeba na dvoudenní trek, tak já vždycky dron, počítač, nabíječky, foťák, pak spacák, jídlo, náhradní oblečení, jo, a takhle. Takže on se člověk jako pronese takhle, no, když jde někam na dva dny. No, ale vždycky jsem měl prostě všude počítač. I v těch nejvyšších kopcích jsem prostě měl vždycky sebou noťas a to. Jo, ale prostě no, nechtěl jsem prostě o to přijít. Stalo se ti to, že ti to vykradli? Naštěstí ne, ale kamaráda vykradli takhle v Gisborne na východním pobřeží a toho vybrali jako komplet, no. Hmm, to je rozný, no. Tomu nějak, já nevím přesně, jak se to stalo, ale on taky zaparkoval někde před hospodou, takže ono Bůh ví, jak to všechno bylo. A mě to štve, že to člověk přijede jako někam do zahraničí a vždycky, to, zvlášť jako tady lidi v tom metru, ty chytají ty... Kapsáři? Ne, kapsáři ani ne, mě spíš serou ty, jak vždycky snaží se chytat turisti schválně, protože čekají, že ta pravděpodobnost toho, že mají třeba prolítlou lístek nebo nějaký jiný, že je chytnou a dají jim hned pokutu litr, ne, místo toho, aby, no, byli, jasně, aby jsme byli rádi, že vůbec někdo přijel, no, stají na to podívat, že jo, tak oni ho hned chytnou a vy nemáte to platné lístek dvě minuty, ty vero. To se mi prostě v zahraničích nikdy nestalo. No. Hmm. Ale já musím zaťukat, jako nám se nikdy nic nestalo. Třeba na Havaji to je taky jako vyhlášený jako krádežema a tak. Jo. Taky jsme vždycky všechno zamykali, všechno jsme si brali na Havaji sebou. Ale jako naštěstí nikdy nic. No. Ale já si myslím, že oni spíš jako míří právě na ty lidi v těch dodávkách. Na ty rentokárs a na to, no. No, víš, že tam toho je mraky, že jo. My jsme teďko měli, my jsme jako vždycky máme půjčený auto, máme půjčený třeba nějaký SUVčko. A tam jako buď tam máš nějaký ty úschovy pod těma, pod tou podlahou, taky ty skrýše, že jo, tak tam jako při nejhorším něco strčíš. Hmm. A nebo prostě do kufru pod to, no, ale jako vždycky jsme to měli v pohodě, no. Hmm. Jako, ale... Další nepříjemná věc je to, že někdo tě vykrade, ale pak třeba znám případy, že do auta jim naběhly třeba myši, prostě jak chtějí jídlo, že jo, tak ze spoda prostě jim tam naskákaly myši, že jo, tak pak se toho zbavují, že jo. Takže my jsme tohle naštěstí neměli, jsme měli jenom šváby, jsem tam, ale to bylo všechno. A to, tak to je ještě dobrý, že jo, v Kambodži se ti tam může líst kobra, takže. Rovnou na pánev. Zase každáš to na pánev, to je pravda. No, tady jsme jeli do Vajhy, to jsme dostali takový volníčko, to je Zlatokopecký město. Ale tam jsme fakt jeli jenom prostě relaxovat, takže jsme jeli prostě k vodě, šli jsme se projít na jeden trek, já už teďka ani fakt nevím, jak se to jmenuje, jenom vím, že ve Vajhy se jako do dneška těží zlato, je tam ohromný zlatokopecký důl a vím, že se tam může jako v rámci nějaký prohlídky, takže jako když někdo bude projíždět, tak tam můžou, no, ale prostě ty treky, já říkám, teďka už to je prostě s odstupem nějakýho skoro, já nevím, necelých dvou let, roka půl. Hmm. A prostě to jsou treky podél vody a já si ani nepamatuju ten název, protože těch treků jsme tam udělali prostě ohromnou spoustu. Ten zelen je tím vyhlášený, že? Je to skvělý. Trekama, tam můžeš i několika dny. Tady to takový vtipný, že jsme si zaparkovali všichni místňáci, to byl zrovna myslím víkend a najednou se začali sjíždět. Všichni prostě ty luxusní kemprovaný, že přijedou tam, roztáhnou prostě jakoby tu bednu, co mají na tom autě, že jo, nahozenou, tak to roztáhnou ještě o metr a půl do každé strany a my tam v našem kempíku 2x2 prostě. A prostě byli jsme tam s nima, no. Takhle no, tak... To je vtipný. Jo, je to, no. Tady to jsou zrovna ty doly Zlatokopecký. A říkám, to byla taková mini zastávka, že jsme to jako přijeli, blikli a jeli, no. To je hustý, jo. Do dneška si to tam rejžuje ještě jakoby někde v řece. Jako to zlato tam je hodně, no. To jsem taky našel, protože tam je vlastně takový místo a teď já čeče bych kecel, to bylo myslím na jižním ostrově. Tam je taková řeka, tam je to místo, jak tam jezdí těma speedboatama po té řece. Clyde, myslím, že se to možná, může. Jo. Je to po cestě z Cromwellu do Queenstownu. Jo. A to těch míst je víc, ale tam to je známý. Tam je to známý, no. A tam teda tam je taky místo, jak jsme šli k té řece. Byli tam teda sunflyové, tak jsme tam dlouho nevydrželi, ale... Tam si zhrábnul do písku v řece a koukáš a prohrábneš to parkát a vidíš tam šupinky zlata. Jo, prostě, určitě, no. To, tam je na hodně místech. A pak na jižním ostrově jsou ještě škedle Paua, který se jakoby pak taky nějak rejžujou a to a dělají. A jako je tam spousta, a pak vlastně kolem Cromwellu dole a kolem Queenstownu, tak Queenstown historicky byl jakoby zlatokopecký městečko. Mm-hmm. No, takže jako toho zlata tam v minulosti bylo asi hodně, no.
No takový ty nadšenci to tam rejžujou do dneška. Ale a viděl jsi takový ten díl z Top Gearu, jak byly na Novém Zélandu? Jak jeli po té pláži, ne? No, je to ona. Neviděl jsem ten díl, tohle není ona, k tomu se pak dostanem, ale 90 Mile Beach, no to je na severu. Jo. 90 Mile nemá. A není údajně ani nejdelší na Zélandu, co vím. Takže s kem? No, ale... V autosalonu by to udělal líp. Asi jo, Pepa by to projel. Přesně, zdravím Pepu. Tady to asi nějak, když tak přeskákej, jen tak rychlej. Tady to jsou Hamilton Gardens, to tam jsou městské zahrady. Tam se mi to hrozně líbilo. Zahrady zdarma, začal podzim, tak jsme se šli jen tak jako projít. Už začalo přituhovat, ale jeli jsme, jakoby tohle jsme navštívili po cestě do Raglanu, což je jako významný surfařský městečko, to je snad nejvíc surfařů je právě v Raglanu. Všude samý jako takový ty, co pijou kapučíno třikrát denně, tak prostě takovýhle lidi tam jsou všude. A Raglan můžu doporučit, no. To je úžasný město. My jsme tam měli jednu noc, jsme si tam dali a tam pak mám, myslím, dokonce fotku, v čem žil majitel toho kempu, to je docela vtipný. Ale já jsem se jako dlouho přemlouval k tomu, jestli půjdu na surf nebo ne. Jo. Ne, ještě dál, jo, ještě nebo, dál, tady jo, to bude kousek. Jo, to je v pohodě. A jako dlouho jsem se přemlouval, jestli půjdu na surf nebo ne a jestli se učit právě v Raglanu. A nakonec jsem nešel, trvalo mi to asi půl roku, než jsem se přemluvil, jakože nepůjdu. Ale já jsem měl prostě strach z toho oceánu a toho, ale ten sport se mi strašně líbí. V tomhle, na vrcholku kopce nad Raglanem, žil majitel kempu prostě. Nechápu do dneška, jak to tam jako vyvezli, jo. Že bychom to málem nevyjeli jako naší dodávkou. No a tady to je vlastně Raglan a jsou tam jako údajně jedny z největších vln na Zélandu. To je krásné. Kámoš tam byl jako několikrát. A ten jako miluje surfování, on říkal, že Raglan je nejhezčí. A viděli jsme tam nejhezčí vodopád na Zélandu, si myslím, který se jmenuje Bridal Veil. A to je kousek za Raglanem, teda pár kilometrů, ale úplně úžasný vodopád. Můj kamarád vlastně bydlel donedávna ještě tady, já nevím, pár mil odsaď. A na vrcholu kopce, kde byl podobný výhled, jako tam bylo na té předchozí fotce. Úplně neskutečný místo, já jsme u ní asi pár dní spali. A ten Raglan je jako super tam dole, máš i pěkný jako kavárničky, restaurace, hipsterský bary. Taky hipsterský hodně, no. Branče, kapučína. Přesně tak. Taky hipsterský obchůdky, jako, ale fakt úplně super, jo. Takže skate shopy. Je tam hrozně jako takový vychillovaný, jezdí tam lidi z celého světa surfovat prostě. Jo, takže... Ale jako úžasná, ohromná, gigantická. To je nádherný. Jako mega vlny prostě, no. No, čínský polívky, takže na surf se vůbec nedostal, jo? Cože? Na surf se nakonec ne, vůbec ne, nedostal. Ne, já jsem z toho měl tak velký respekt, ale tady vidíš prostě těch lidí v té vodě prostě spousta, jako no. A jako je spousta míst na Zélandu, kde se surfuje, jak na severu, tak na jihu, ale Raglan je prostě nejvyhlášenější, jednoznačně. Ono už tohle ani na tom surfu není taková zábava, když tam je tolik lidí, ty musíš dávat bacha, kdo zrovna jede, nebo abys někoho netrefil, ale nebo tak. Myslím, že třeba Raglan asi není úplně jako ideální pro někoho, kdo se na tom učí, že už musíš něco umět, víš co. Jo, a já tady zají zrovna jako byly ohromný vlny, no. Jako na druhou stranu někde ty profici jezdit musí, že jo. To je pravda. Hele, třeba jsme byli na Oahu, na Havaji, na tom North Shore, a tam je ten Banzai Pipeline, jo. A tam to je jako neskutečný. Co to je? Banzai Pipeline je jedna z nejznámějších pláží, kde se jezdí na svěťák na surfech. A my jsme na Havaji vlastně byli v lednu a to je právě období vln, kdy to tam jde saliašky, ty proudy. A jo, to tam klidně dej, no. A to jsou jako neskutečný... A to jsou jako neskutečný vlny, no. Takže i japonský pokřik, jo. Japonský banzai není asi úplně surfová vlna. A znamená doslovně 10 000 let. 10 000 let. To je taky jak Němci, jo, odskoč. To je takový to, jak Němci, jak náčkové měli, jak to říkali, 1000 Jahre Reich, že jo, jak zvali. Tisíciletá říše, že jo. Tak to tady Japonci pokřikují banzai, znamená to 10 000 let. Jako. A zkus tam dát teda to Banzai Pipeline. To mimochodem je jedno z nejnádhernějších míst na světě, kde jsem byl. A obzvlášť, já jsem tam byl v době, kdy bylo taky počasí, že bylo zataženo, chvílema poprchávalo. A ta voda byla úplně neuvěřitelnou barvu měla. Jak se tohle fotí? Úplně tyrkysovou. Jako GoPro? Ne, tohle se fotí na mé dlouhým sklem. Jo, že jsi na vodě. Ty jsi na vodě, no. Jo. Jsi na vodě. Tak to už bych teďka mohl vyfotit. Oh shit, ale fakt pěkná barva. A má to pěkný, no. Je ta tyrkysová tam, to je úplně neuvěřitelná barva vody, jako. Ono vůbec jako to surfování a ten, jak jsme tady měli Maxe, tak ten skate, že má takový kolem sebe jaký vibe, že ty lidi jsou taky v pohodě, že jo. No tak tohle je dobrý teda. Tak tohle, ale. A to je ono, jako ty pak poznáš ty lidi a zjistíš, jako, že já neznám jako fotografa, který by byl nějaký debil, já neznám člověka, který by hodně cestoval a byl by debil, že jo. Cože? No,
Že jako, že by se chovali nějak jak idioti, no. To je ještě kousek níž, kámo. Čkej. Ale jako je fakt, že potom, když jdeš na tohle místo, tak i když prší, i když prostě je hnusně, tak je tam milion lidí, i v té vodě. Já mám i fotky, fakt možná i z dronu, a bylo tam fakt tuna lidí. Ve vodě, myslím, jako surfařů. Takže pak asi není to taková zábava, no, když... No, jdem fotky dál, už je tady. Jo, jdem, no. Takže už se zvrátil z záchodu, všechno probylo v pořádku. Hoď tam. Fotky zpátky. Pak jsme šli teda do Vaitoma, Vaitomo Glowworms. Jo, jo. Jeskyně, kde jsou svítící červy. Vaitomo vlastně je to městečko, úplně mini městečko, taková vesnička, kam se jezdí jenom kvůli tomu. Je tam spousta jako společností, které dělají různý tour. Možná bude lepší, když to asi vygooglíš, ty moje fotky asi nebo úplně to. Ale se tam nedá jako moc fotit takhle. Ale je to jako moc pěkný. My jsme šli na něco, co se jmenuje Spellbound, což je vlastně prohlídka X jeskyň. Jsou tam jakoby kosti ptáka Moa, což je jako, jako historický pták, který tam žil v minulosti. Pak ho vyhubili Maorové. A jsou tam různý jako takhle prohlídky jeskyněma. Je to moc pěkný. Jako. Rozhodně jako, je tam spousta míst, kde můžete vidět jako Glowworms zadarmo, že za to nemusíte platit, ale tohle jako fakt je pecka. Byli jsme asi 15 minut na takový lodičce, kde jsme koukali na to, jak tam svítí. Je to úžasný. Jako. A jinak teda ty Glowworms, to jsou prostě takový červy, který ve tmě svítí modře, ne? Nebo co to bylo za barvu. Hlavně zkus to možná jenom vygooglovat, protože tam bude nějaká určitě jako lepší fotka. Ještě jedno, co jsi chtěl? Napiš tam ty New Zealand Glowworms nebo něco takového. Glow. New Zealand. No. No, takhle jsme právě na tom byli, no, to je úžasný. Jako, ono, to je takhle z té fotky jako vypadalo, ono v reálu to fakt takhle svítí. Jo, jo, jo. Jako, ta fotka, jak jsi tam měla ty, tak tam, kde to nebylo tolik vidět, ale takhle to fakt v reálu je. Ty tam netočili tohle co Avatar? Takže možná, to je dost možný, no. Jako minimálně to musí být inspirovaný podle toho. Jsi, jako. Jo. A pak když tam dáš tady tu fotku ještě, jak tam jsou ty lidi z těch helmách, jo. Tak to je Blackwater Rafting se to jmenuje, a tam jsi na 3 hodiny v podzemí a jenom jedeš prostě na duši a jenom koukáš, jenom takhle koukáš prostě na ty a sjíždíš jako různý jako podzemní vodopády a tak. Ale ono je to fakt hustý, protože my jsme tam byli na lodičce v tom, na té řece uvnitř a tam, jak se točí ta lodička a koukáš jenom nahoru, tak to je fakt jako kdyby si byl venku v noci a koukáš na Mléčnou dráhu. Úplně stejný to vypadá. Nerozeznáš rozdíl jako. Čověče, když potřebuješ na záchod, tak co? Když to jde na 3 hodiny? Ty zahřeješ, no. Jseš ve vodě, viď? Skočíš pod kořen, kámo. No, takže to byla taková jako zastávka a pak jsme se zastavili ještě v nedalekém městečku Otorohanga, kde byl vlastně birdhouse a tam jsme viděli jako poprvé ptáky Kea, kivíky a tak. Ale tam fotky myslím nemám, to jsem to jenom tak jako, že je to poblíž, tak že jsme to tak jako udělali. No hele, a z těch dvou ostrovů, když se jako projíždíme ty fotky, líbil se ti spíš ten severní nebo ten jižní? Ale každý ostrov má něco, třeba severní ostrov má ty termály a tak, ale jižní ostrov má prostě jakoby všechno. Hmm. Jo, tam jsou ty hory, ledovce, jsou tam úžasné pláže. Třeba na letní dovolenou si myslím, že severní ostrov a Coromandel a Northland a tak, tak si myslím, že severní ostrov je lepší, ale na turistiku a na hory, tak rozhodně jižní ostrov. A jako za mě asi jižní ostrov, teda co se týče. Ale i na jižní ostrov my jsme třeba máme oblíbenou oblast Akaroa, což je vlastně takový u Christchurch, asi hodinu od Christchurch, takový poloostrov z bývalý sopky. A tam, nevím, já vždycky, když jsem tam byl, tak tam bylo 30 stupňů, sluníčko, hrozný vedro a jo, nádherný pláže. Jako. Jo, jo. Ne, jenom jako, že bychom možná mohli prolítnout i ten jižní teda. Jo, to určitě. Dostaneme, to projedeme celý. Jo. Tohle je... Coromandel. Jo. To byl takový první menší road trip, tam je známá Cathedral Cave, což je vlastně tamhle ta kamenná jeskyně, tam se natáčela Narnie. Pak tam je Hot Water Beach. Spousta rejnoků. Údajně tam je spousta kosatek, což já jsem doufal, jako, že uvidím kosatku, protože jsem koukal na Kubajzovy fotky z Norska. To je prostě. Ale jako já kosatky miluju jako vody, takže vždycky jsem je chtěl vidět. Zdravím Kubajze. Kubajze, no. Kamarádi třeba, když byli na jižáku na kajaku, tak oni se 3 vynořili nedaleko nich. A my jsme prostě neměli to štěstí. No. My jsme viděli jako lachtany, lvouny, delfíny, vedliby, tučňáky, všechno, papoušky, ale kosatku jsem prostě neviděl. Ale já jsem jaký ještě neviděl. Taky to mám jako takový jako vysněný, že bych... No. Hele, tady to je městečko Tairua, což je asi jedno z nejbohatších měst jakoby na Coromandlu, na poloostrově Coromandel, kam zpravidla lidi z Aucklandu lítají na víkendy, no mají svoje vlastní tryskáče a lítají si sem prostě na víkend. Jo, takže jako tohle je furt ten severní ostrov a co se týče pláží, to je prostě úžasný, luxusní vily a tak. Když tam stagé, ty jsi tam byl 15 měsíců, si říkal, že jo. Když stagé projížděl, ze všední letí ta příroda? Hele, pak na jižáku, jak jsme jezdili ty dlouhé vzdálenosti, jak si říkám, ty jo, už to je jako fakt takový, že už jsme to viděli, zase lachtaní, zase hory a tak. A už to bylo takový, jako tohle už jsem viděl, už jsem to zažil a to, ale pak jsme přijeli do Čech a začalo mě to strašně chybět. Takže člověk si neuvědomuje to, co má, jako
dokud to má, ale pak když o to přijde, no tak... Já jsem viděl teďka totiž nějaký film o Eurovizi, kde byl Will Ferrell, byla to komedie. To bylo vtipný, já jsem viděl. A tam byla taková... Viděl jsi to? Neviděl, ne, ale tak... vím, kde je Will Ferrell. No, Will Ferrell je hrozně zábavný týpek, že jo. A oni to bylo, bylo to na Islandu a oni byli v nějakém městě, ani to nebyl Reykjavík, mám pocit, že jo. Husavík. No. Husavík. A oni tam vyskočili dvě ty velryby, udělali piruetu, spadli do země a říkám, another day in jako Iceland. Jo. Ale tak to tam není. Jako, okay, ne, hele, to ale tohle, až se pak tomu dostaneme, až budeme trochu dál, tak na Cookových ostrovech první den se nám stala stejná věc. A mám to dokonce i tam vyfocený pro vás. Pak tady to je ta Hotwater Beach, což je vlastně známá pláž, kde při odlivu si můžeš vykopat prostě díru takhle na pláži. A vlastně pod tou pláží jsou jako horký prameny, takže ty se jakoby necháváš schladit tou ledovou vodou z toho oceánu. To je skvělý. Ale zároveň sedíš jakoby ve vařící vodě, ale jakože fakt ve vařící vodě. Takže vy jste, vydržet, prostě. Vy jste to tam, vám se to povedlo? Protože my jsme tam taky byli takhle při soumraku, když tam byl ten příliv, nebo jak to je odliv? Ono jak... Musíš chvíchytat odliv, ten musí čas. Odliv musí být. No. Ale jako já jsem tam hrabal do toho, nemohl jsem najít žádný pořádný místo, kde by bylo trochu teplo. No. Hele, já jsem si vyčet, že to tam je někde před skálou, byla tam jedna skála, tak jsem to jako asi našel. No. Říkám, že jsi dělal něco blbě. Asi jsem dělal něco blbě. Ale taky jsme tam přijeli prostě ráno, dohadoval jsem se s Verčou, nikdo tam nebyl samozřejmě, že jo. Říkám, Verče, tak pojdem pro lopatu, jdem házet. A Verče jako, to je pičovina, tady nikdo není prostě, že jo, to je blbost, dítě příliv. Říkám, ne, jdeme. Tak jsem šel házet, že jo, nikde, říkám, no tak máš pravdu, viď? Tak jsme se pak museli vrátit ve stejný den na večer, že jo, a to samozřejmě takový to, já jsem ti to říkala. Yeah. Jo, takže jako tyhle věci. Jo, jo, pak Coromandel Town, to už jsme jakoby projeli, ten Coromandel tak jako po té jedné hlavní cestě, co tam je, taky znova starý zlatokopecký město, prostě takovej trochu zapadákov, jakoby, je to takový western, jakoby, no, do dneška to tam jo, tak ale je. Ale spousta město tam takhle má. Hodně, no. Hodně, no. Spousta měst má takový ten tvar, co měli asi někde v Americe na divokém západu, že máš prostě uprostřed města hlavní ulici, tam byl dřív ten saloon, že jo, pak tam byl nějaký bordel, ty dveře, přesně, nějaký obchod, že jo, já nevím, možná nějaký obchod se zbraněma nebo něco. No. A pak... Ale jako, to jako je docela častý. No. Tady to je snad nejtypištější novozelandská fotka, moře, hory, ovce. Ale to, ale ten Coromandel je pěkný, jako jsou tam pláže, jsou tam právě tady ty jakoby starý městečka, ale zároveň tam jsou i kaury stromy, což jsou damaroně, a to jsou jedny z největších stromů, jakoby nejenom na Zélandu, ale jako všude na světě. A tam to je jako moc pěkný, no. A... Jinak na Zélandu je, myslím, kolik ovcí, jako miliony ovcí. Myslím, že na jednoho obyvatele připadá snad 7 ovcí. Oni odhadují, že tam je nějak přes 4-3 miliony ovcí. No, já se někdy tuším. Jako fakt já jenom hodně. Vím, že s těma ovcema? Já jenom vím, že pro mě řídko, jenom čistě Jižní ostrov je prakticky stejně veliký jako celá Velká Británie a že wow. Je tam lidí jako v Praze. Tohle to je pěkná fotka. To je krásný. No, toto, jako ty toto se ti povedlo. A tohle je fakt jenom jako, že odbočka z hlavní cesty, prostě jenom na odpočí vedle. Jako ten Coromandel je fakt úžasný. My jsme tam strávili pár dní a tam to bylo moc pěkný, no. A my jsme to tam jeli před zimou. Takže jako na koupání to úplně nebylo, ale jako moc hezký, no. Moc hezká jako část Zélandu. Rozumím, Coromandel jako doporučuju. Proč mají tuhle značku? Pozor na kivíky, to je pták kiwi a oni jsou noční ptáci a běhají přes celnici, takže a oni jako je hlídají všude, aby jim nevymřeli, protože už jako ty čísla se jim snižujou, tak aby si prostě večer nepřejel, no. A pak je tam jí jako ovoce, viď? Uřízneš hlavu, že jo, pak to voloupeš. Tohle jsou pak Pinnacles, což je jeden z nejznámějších tracků. Na Coromandlu asi jako jeden z těch největších tracků, wow, prostě úžasný. Tam vlastně je vidět ta chata. Yeah. A tam se přijde vlastně tady z té strany a pak se leze tady tou cestou nahoru. To je zrovna jedno z mála míst, kam se chodí na východ slunce, na Coromandlu. My jsme neměli čas, a hlavně nám počasí nehrálo úplně do karet, tak jsme tam vyběhli v jeden den tam a zpátky. Ale taky prostě úplně úžasný. Tak ale pak s tím, to je krásný track. To je skvělý, je to skvělý. A pak ale s tím, co jsme viděli na tom Jižním ostrově, tak prostě tohle jako tak trochu zapomeneš pak už. Ale je to furt pěkný, no, jako je to moc hezký. Ty tracky, možná jsem mohl říct, jak to tam funguje, protože já vím, že tam je plno tracků, který jsou jako i několika denní a po cestě jsou nějaký ty chaty, kde můžeš asi přespat, že jo? Ale jsou tam tracky, kde můžeš prostě na jeden den, na dva dny, na tři dny, ale jsou tam takzvaný great walky, já teďka úplně přesně nevím, kolik jich je. Ty great walky se musí nějak rezervovat strašně dlouho dopředu. Nejvybranější je zpravidla, myslím, Milford, dole v Milford Sound, nebo tam u Milford Sound. A pak ještě jeden, který jako hodně rychle vždycky zmizí. Teďka nevím přesně, který to je. To je možná ten u toho, jak je u Mount Cook, ne? Nebo nějaký někde tam jo, dole. To je na Miller, a to je denní track. To jako, my jsme spoustu tady těch Great Walků jakoby šli s Verčou taky, s tím, že jsme tam jenom šli a vrátili se ve stejný den, že jsme nešli jakoby celou tu část, ale šli jsme jakoby z pravidla to nejhezčí, ale protože my jsme tam jeli trochu nepřipravený, my jsme si spacáky kupovali až tam, jo, krosnu měla jenom Verča, jsem neměla ani krosnu prostě, takže to bylo takový jako trochu
takový zvláštní na ty treky, ale jako co se týče Great Walku, tak se musíš rezervovat strašně dlouho dopředu a pak, ale jinak jako když se vrátíš třeba ve stejný den a nespíš na té chatě, která je v nějakým tom úseku vlastně toho treku, tak si nemusíš jako rezervovat nic a ušetříš na tom. Ale je tam trek, který se jmenuje Te Ararora, ten má 3000 kilometrů a jde z nejsevernějšího bodu, nebo obráceně, z nejsevernějšího na nejjižnější bod a zpravidla trvá, má to 3000 kilometrů a když to zpravidla uvádějí 4 až 5 měsíců. Je krásno. Potkali jsme takhle holčinu, která to šla sama. Neskutečný, já bych to nedal. Mně stačí jeden den tam, druhý den zpátky a prostě jsem hotovej. Tady jsme přijeli do Taupa, údajně the coolest McDonald's in the world. Tam to je dokonce i napsaný na ceduli. A tady jsme si dali jednu snídaní, tak jsme říkali, tak jako mekač v letadle nemáš každý den. Tak... Pro ty, co nás poslouchají, tak to je McDonald's, který je ve starým vyřazeném letadle. No, tak... Já myslím, že už nás všichni posluchači vypli, že jdeme pro diváky YouTube. Tak pokud jedete ještě někdo z vás autem, tak zdravíme, dobře dojeďte a pak si to pustíte ještě na YouTube. A my jsme Taupo jen tak jako projeli, protože jsme jeli se podívat na sopky. A jsou tam vodopády, které se jmenují Huka Falls. Jedny z nejmohutnějších jako vodopádů na severním ostrově. Myslím, že nějak za pár vteřin dokážou napustit snad 5 olympijských bazénů. Protože je to neskutečný. Jezdějí tam ty takový ty rychlolodičky. Je to úžasný, jako fakt úžasný. Pak tam je spousta, jakoby, zrovna zase Taupo, to místo, který je hodně vysoký nadmořský vejšce. Je to nedaleko sopek. Ale zároveň tam je ta geotermální aktivita, že tam doma je v parku, jsou prostě termální bazénky a tak. Lavi, ukázal bys mi jenom na mapě, kde je Taupo? Abych si to dokázal představit? Taupo je hrozně, jako my jsme se o tom bavili, než jsme začali natáčet. To mám právě Metovo, rodiče tam bydlí, mají tam prostě baráček přímo u jezera, úplně nádherný místo, výhledem na celé jezero. No. A je to skvělý. A oddálit? Jo, to je uprostřed toho severního ostrova. Je to fakt úplně uprostřed. Takhle, a jako na to, co to je jako za významný jakoby turistický město, jak je to jako malinký, jako spousta těch měst je malých, kromě těch tří městeček, jako co tam jsou. Ale je to zároveň u toho jezera Taupo, což je to největší na severu. Říkám, spousta jako geotermální aktivity, skáče se tam bungee, jezdí se tam na lodích, je to takový adrenalin prostě v severu. A je to výpadovka na Tongariro, no, na sopky. A je to jako dobrá lokalita z toho pohledu, že prostě máš tam jezero, jsou tam plachetničky, můžeš prostě dělat spoustu věcí na jezeře, lodě a tak. Jako v létě máš to tady, je super. Máš tady prostě nedaleko, máš lyžařský areály prostě za půl hodinky nebo za jak dlouho seš na lyží. A to jsem se chtěl zeptat, když jakoby oddálíme teďka tu mapu a vy jste říkali, že každých 100 kilometrů je jiný, dokážete to popsat tak jako z mapy, co je jakoby na severu, jestli tam jsou hory nebo pláže. Určitě. Dejte možná tu satelitní. Hele, tak třeba tady dole, jak je ten North Island ten název, tak tam jsou právě ty nejznámější sopky, tam je to Ruapehu, Langur, Tongariro, tady dole, pak vlevo, pak tam jakoby víc na ten západ, tak tady takhle tam je Taranaki a za čistýho dne no, můžeš vidět jednu druhou. Já nevím, teďka, jak jsou daleko od sebe, ale zkus, vidíš je. Zkus vygooglovat to Taranaki, jako to je, ještě fotku, protože to je masakr. To nevěří, že to je, jako existuje na světě někde. Když letíš z Christu do Aucklandu a sedíš na levé straně letadla, to můžeš vidět z letadla, to je neuvěřitelný pohled. My jsme to měli v mracích. Je tam tohle. No a tady k tomu, to se pak dostaneme, to pak mám takový storky. Vypadá jak Fuji. Hele, tady se natáčel Poslední samuraj. Jo. Okay. Neuvěřitelný místo. Jako. Pěkný. Z letadla, ne, jsi říkal? Když letíš jako z letadla, tak když sedíš na levé straně, tak to můžeš vidět. No a tam je ten ohromný kruh kolem toho, jak to jakoby zrostla ta sopka a ten pohled. No, to je jako... Masakr prostě. Dej tam tu, no. A my jsme to měli v mracích, když jsme letěli zrovna do Aucklandu. A to je prostě, to je fakt jako nevím, možná 15 kilometrů od pobřeží, že jo? Jo. To je fakt kousíček. To je hrozný nesmysl. Tam je normálně nějaký geo, jako jak já jsem to čet, že tam je normálně, teď nevím, abych nekecal, prostě jakože tam je nějak mini geo podnebí, že každých 100 metrů jakoby vejškových má úplně jiný podnebí. Že dole můžeš normálně být na pláži, může tam být třeba 35, ale nahoře toho kopce je prostě třeba minus 10. To je neskutečný. A hlavně celý ten kruh, co tam je na té fotce, tak to je prostě tropický prales. A prostě jenom kapradiny a palmy, jako a spousta vodopádů. Úžasný. A jsou tam dokonce i sjezdovky a to, a jako je to skvělý, no. Jako to je hrozně zajímavé místo, no. Hoď tam ještě tu mapu. Tam jsme byli taky, no, a tam to je jako pěkný. Ne, jako tam těch míst je mraky, no. Jo, spousta. Tam jako kdyby si strávil 2 roky nebo 3 roky, tak furt máš jako nový místa, co se dá jako projet. Hele, screení mi to a to pak použiju jako tu fotku z drona. Hoď to na Insta, že to nikdo nepozná. Já, ty si děláš srandu, jo, ale já jsem třeba viděl fotku z... Fotku z nějaký africký pouště,
někde, já teď si nepamatuju, někde v Africe nějaký kus pouště. A viděl jsem fotku z drona, který letěl třeba v 500 metrech a vyfotil to. A pak to dali vedle fotky to z té samé oblasti, ale ze satelitu a vypadalo to úplně stejně. Hmm. To je proto, že prostě ty, jak tam ten vítr dělá ty duny a tak, tak prostě z 500 metrů to vypadá téměř stejně, jako když to pak odzoomuješ nahoru ze satelitu, ne? Úplně vlastně, jako hrozně nádherný místo. No. Co? A pak další vlastně ty sopky, ty nejznámější, ty jsou právě u Taupa, tam je to Tongariro, kde jsou jako sjezdovky a to. Hmm. Natáčel se tam Pán prstenů, ono to vlastně ta hora vpravo, to je, pokud se nemím, Nanguore, a nebo Ruapehu, teďka netuším, jedna z nich prostě je to. A sloužila jakoby předloha pro Mordor v Pánovi prstenu, pro tu sopku, kde vlastně on musel zničit ten prsten. No a my jsme, tam je známý Great Wall, který se jmenuje Alpine Crossing, Tongariro Alpine Crossing, akorát, že my jsme se tam dostali strašně pozdě, jakmile tam je takhle sníh, tak už to je jako hodně nebezpečný. Takže jsme jakoby jeli co nejblíž k tomu to šlo, aby jsme si to aspoň vyfotili, protože tak to bylo při cestě dál. A jako je to nádherný, je to fakt úžasný, nám vyšel úplně peckovej den tam. Tady to jsou Aratia, a takže nahoru na to jste nešli. Nahoře jsme nebyli. Byli jsme u toho, ale nebyli jsme nahoře a to je jediný místo na severu, který nám jako tak nějak chybí. No. A to zrovna Verča měla na rozky a říkala, hele, já tam chci. Tak jsme spali právě v Taupu, u toho jezera, a to bylo fakt jako uprostřed zimy. To bylo někde na začátku června, nebo kdy, jo, v červnu, a to tam je vlastně zima. Hmm. No a Verča stávala prostě strašně brzo, aby si tady to takhle vyfotila, ale ona se mohla dostat z auta, že jo, protože my jsme spali. To bylo fakt, asi dvakrát se nám to stalo na Zelandu. Bylo minus 10 prostě v noci. My nepřipravený, že jo. Nemohli jsme ani otevřít dveře v autě ráno, prostě jsme měli auto zamrzlý zevnitř. Prostě šílenost, no ale ten výhled byl prostě úplně peckovej, no. Krásný. A tady to je na vzdálenost, já nevím, 40-50 kilometrů furt, jo, že jsme fakt byli ještě furt daleko od toho. Jako když šli na ten Mordor, tak to nemohli přehlídnout. Jako. To prostě vidíš z dálky. Že? Jako je to úžasný, no. To Tongariro je to nalevo a tam to myslím, že je to Nangore. Jako je to krásný. Jsou to tři supervulkány, do dneška jsou aktivní. Vlastní to Maorové, ale přenechali to státu, aby se o to starali oni, protože oni to jakoby nemohli sami udržet. Jako aby tam chodil sekat trávu, nebo? Netuším. Tam asi tráva už není nahoře. A jako já, co jsem viděl takhle fotky nebo videa na YouTube, jak tam lidi chodí, tak tam se prostě akorát jako se kloužeš po kamenech už jenom. Jo? Jsou tam úplně neskutečný jezírka. My jsme tam teda šli, ale jako zase tak zábavný to nebylo. Hmm. Ze začátku jdeš, tak to je jako pěkný, ale když už jdeš jako 4 hodiny do kopce vlastně furt ve stejném prostředí a tam to vypadá trochu jak v poušti, protože tam vlastně už nic neroste potom od určitý vejšky. To není vůbec nic, a jsou tam jenom šutry. Jenom co poznáš, tak poznáš podle barvy té lávy, jak je to starý, že jo? Protože ta stará je taková ošedlá a ta nová je hodně černá nebo hodně tmavá, no, ale jinak jako tam toho tolik není. No, no to, tohle byla fakt, jako, fakt chladná noc, na kterou vzpomínáme do dneška. No? Jako to jsme se fakt večer probudili a modlili jsme se, ať už je ráno. Bylo šílený, fakt bylo šílený. No a pak jsme vlastně jeli k tomu, a nevím, jak to bylo daleko, pár desítek kilometrů, říkám, Verča měla na rozky, jediný, co chtěla jet prostě k tomu, že jo, tak jsme se tam jeli podívat a nám fakt vyšel jako úplně perfektní den. Jako krásný, spousta lidí tam zrovna šla jakoby na nějaký treky, ale my jsme prostě neměli čas, protože jsme přejížděli jakoby za prací, nám zrovna to nevyšlo, takže jsme hledali práci jinde, takže jsme se tady vlastně mohli jako zastavit na díl, ale aspoň jsme to viděli, no, tak můžeme si říct, že jsme tam byli, jako je to úžasný, ta krajina tam je úplně nepopsatelná. A hezky je i to, že vlastně ty seš vlastně kousek od pobřeží, takže jeden den si můžeš, když jako seš třeba otužilejší, a možná, že i v létě někde to zamrzlý, nevím, tak si můžeš jako jeden den si zajít zaližovat a pak si zajít na pláž. Jo? Určitě, no. To Tongariro je pěkný, no. Jo, je to moc hezký, no. My jsme tady nedošli až k těm, jak tam jsou ty jezírka, to už jsme prostě nedávali vedro a to, ale je to tam hezký, no. Předpovídá se teďka, že by jim to mělo zase vybouchnout. Pěkný. To samý Taranaki, že by mělo vybouchnout ta druhá právě. No tak jsem zvědavý, co se tam kdy stane. Ono vůbec ten Zéland, pro ty, co to neví, tak to je prostě na místě, kde je ten kontinentální shelf, nebo jak se tomu říká, že se prostě ty litosferické desky tam jedna zanořuje, druhá je tam prostě, nevím, jak to je. Ale takže tam právě proto z toho důvodu jsou často zemětřesení, že jo, a je tam hodně té geotermální aktivity, samý sopky a takhle, protože prostě tam je to extrémně aktivní. Myslím, že v angličtině to je Ring of Fire, ne? Nebo no, je to takový. A jde přes Havaj a pak přes Chile a tak, přesně, myslím. No. Přesně, no. Takže tam je to jako, vlastně pár let zpátky, co to bylo za rok 2011, 10, kdy tam bylo to velké zemětřesení, jak to srovnalo Christchurch. Kajkoura a Christchurch, myslím, no. Tam do dneška opravují silnice. Aha.
To Christchurch je hustý, protože tam furt to centrum, i když jsme tam byli teďko po několika letech, tak furt to centrum bylo z části uzavřený a ty baráky polozbořený. A jak to opravují dlouho, tak prostě i to centrum, furt tam byly ty polozbořený baráky už asi skoro 10 let prostě, jo. Hele, to se klidně můžem to přeskočit. Můžem dál. Jeli jsme do Hawke's Bay tady odsaď, což je vlastně na východním pobřeží. Tam je hodně jako, je lokalita pro vás, tam je hodně vína. Jo, Sauvignon hodně. Hmm. Ale my jsme nenašli práci na víně, ale dělali jsme tam měsíc jakoby v Packhouse na jabka. My jsme týden úplně zoufalí. Já jsem to vypadal jak rajčata. My jsme úplně zoufalí, hledali práci týden, všichni nám řekli, ne, už je po sezóně a tak. A pak nás vzali. A vzali nás v jeden den na 5 různých míst. No, my jsme si vybrali asi to nejhorší prostě. Jo, to bylo šílený. A to bylo v městečku, který se jmenovalo, jak se jmenovalo, Napier a dole Hastings. No, takže jsme si projeli Hawke's Bay, pak jsme jeli do Gisborne, tam jsme trhali mandarinky, pomeranče a tam jsme byli asi jenom 14 dní, protože jsme pak jeli jakoby na dovolenou, takže jsme potřebovali zase zpátky do Aucklandu, ale jako citrony, mandarinky, pomeranče byly fajn. No. To už byla fakt jakože uprostřed zimy. Hele, ale to tam máme fakt lepší vychytávku, to fakt tam, to je těžká romantika. Tam se pak nakliká. Tam pak je ještě lepší romantika. No, prostě je to oblast, jakoby, kde přes zimu je relativně teplo přes den, takže tam jako netrpíš v tom autě, když žiješ v autě, takže jako dá si to jakoby přežít, no. A tady to je zrovna takový trochu promíchaný, že to je jakoby jak fotky z mobilu, tak z toho, tak z foťáku. Ale byli jsme teda v Napieru, což je městečko, který padlo jako na důsledky zemětřesení. Takový mini Miami mě to připadalo, jo? Že to je takový, fakt takový barák jako za 70. Tady to je zrovna Tolaga Bay, což je jakoby nad Gisborne, nejdelší molo na Zélandu. Úžasný místo prý na rybolov a na vlny. No a v Napieru, jo, tady to taky. To je hezký. Tady to je zrovna příběh. Když jsme si kupovali dodávku, tak jsme říkali, nesmí být extra dlouhá, nesmí být extra vysoká, aby ji řídila i Verča. Verča za celý Zéland jela tady těch 200 metrů, co je na té fotce. Se zataženou ruční brzdou. Říkám, hele, já potřebuji, aby si jela, protože jsem si dělal záběr na dron, říkám, potřebuji, aby si jela prostě kousek, abych si udělal jako jak jeden, že jo? Jo, protože ten můj dron, prostě to je na ten. No tak Verča řídí, a no, prostě fakt tam přijdu, kouknu na ručku, že jo, zatažená. No, tak říkám, takže tohle byla jedině, kdy Verča se sedla za volant na Zélandu, jinak jsem to prostě projel celý. A jinak jsi v tom autě neměl problémy? Hele, já měl problémy akorát na začátku, když jsme vyjížděli z Aucklandu, protože tam prostě čtyřproudová dálnice a vlastně úplně první den, když jsme jeli z Aucklandu do Taurangi, tak nás zastavili policajti a říkám, ty vole, co teď, víš to? Říkám, co jako jsme udělali, že co máme blbě? No ale oni nás zastavili za to, že jsme zbržďovali provoz, že jsme jeli moc pomalu. Fakt, tak se nás stali, jak dlouho jsme na Zélandu a to, jak dlouho máme auto, říkám, asi 4 hodiny. No, takže jsme jeli to. A dával nějakou pokusu nebo ne? Ne, vůbec jako nic, on jenom říkal, ať prostě když tak uhneme z cesty, že tě necháme projet a to. Jo. A jsme se báli, ale pak už jako jsme jezdili normálně prostě. Porušovali jste tam jako nějak předpisy, já nevím, jestli tam je jako nějaká maximální rychlost, kterou musíš dodržovat. Tam je všude 80, na těch asi dvou nebo třech dálnicích, co tam mají, tak tam je 100, tak to jako byl maximální výkon naší dodávky. Já stejně ta auto nic nejelo. Že vzadu, když ti pak skáče postel, hrnce a všechno, víš, tak stejně rychleji jako nejedeš, takže blbej do toho zberu zpátky. Jeli jsme jednou asi 120, to bylo z kopce a bál jsem se, že to nezabrzdí už. Ale jako jo, jako letělo to auto na to, co to bylo za věk a jako co to mělo najet, jak to lítalo, je úplně neskutečně. Jasně. No, tady to je v Napieru, což je přímořský městečko. Prostě takový starší, takový 70, 80, takový pěkný, no všechno to lehlo popelem vlastně, když tam bylo zemětřesení. A teďka to vystavili zase znova, je to jakoby centrum vína, celý ten záliv vlastně na tom východě, ten Hawke's Bay, tam hodně jede jako Sauvignon a to. Tam se a ještě známý Marlborough? Marlborough Sounds, to je na severu jižního, no. To je na severu jižního. Tam to je, tam je jedně, no. A pak ještě a tam se nikdy nebyl, člověče, zrovna. No, my jsme to vždycky obili na tu druhou straně. To je zrovna nějaký blbý místo, blbě se tam dostává, jakoby, tady to je jeden asi z nejznámějších míst. To je Temata Peak a vlastně tam jsou všechny ty vinice hnedka zatím, no. Havelock, Hastings, Napier a pak jsme jeli vlastně nahoru do Gisborne. No a tam prostě vidíš, že to víno bude dobrý, no. Jo, podíváš, to, jako, jak to tam to vypadá, super, říkáš, no. Okay. A hlavně já třeba, jak jsem dělal v Manchesteru, tak některý víno jsem tam takhle našel v obchodě, takže jsem si tak jako zaspomínal. A ta Temata je skvělá, no, tam chodí místní, prostě se rozeběhnou z kopce s padákem a to, jen se tam jako glidujou, jako je to moc pěkný, no, na zápas slunce speciálně. Taková, to je pěkný, to je fakt hezký. To je fakt jako nádherná lokalita. No, říkám, tady to je prostě uprostřed zimy, jo, takže tam jako prakticky žádný sníh není, na vršcích někde vzadu, jo.
ale jako je to skvělý, fakt je to skvělý. V zimě tam asi není jako moc zima, že jo? Ani ale, v létě tam není takový vedro, mi přijde. Ale my jsme třeba jeli jako zimní, se zimní bundou a to, a nikdy jsme ji nevyužili. Hmm. Jako asi na jižáku v zimě, kdybys byl, tak asi to je něco jiného, ale... Tak možná ale tam to, dole, že jo, někde to úplně už... no, tak tam asi kosa je, ale na severu jako je relativně teplo. No, tady to je zrovna po cestě do Gisborne, to byla Mahia, že jo, poloostrov, jsme se vlastně bavili, než jsme začali. Jo, Mahia, no. Tak tam jsme dali jednu noc. Mimochodem, Mahia, to je takový poloostrov, to je úplně opuštěný, tam už nic jako není a je tam raketová základna a teď nevím kdo, ale nějaká firma tam odsaď vystřeluje rakety se satelitama s družicama do vesmíru. Jakože si to můžeš zaplatit. Tak, no, já jsem koukal k ním na web a tam normálně prostě... Když chceš, tak oni ti vystřelí tvůj satelit prostě do vesmíru. To je neskutečný, jo. Pak jsme byli teda... To tam mohli posílat broadcast. Free broadcast for everyone. Jo, tady to je... Co jsem tam dělal taky schválně. Když jsme trhali citrony, tak já nevím, jestli jste věděli předtím, že citrony mají trny. Tak jako my jsme to zjistili jako až tady, no. Až při práci. No. A nebo jste měli depresi. Šílený, jako fakt šílený. No my jsme měli obojí, jak citrony, tak depresi. Jo, jako fakt hrozný, no. No a pak jsme jeli na maják, který se jmenuje East Cape Lighthouse, což je nejvýchodnější bod celého Nového Zélandu. Je to místo, kde vychází slunce geograficky jako první na celém světě, takže když tam stojíš u toho majáku, tak vidíš východ slunce jako první člověk na celém světě. A bylo to úplně poprvé, co jsme viděli Lachtany. Počkej, teď to je taková jako narážka, já teď nevím, jestli ta země je kulatá nebo ne. Himaváry 8. Pojďme to zkontrolovat. Když už jsme to. To je taková tradice už. Himaváry 8, japonský satelit. Ale a teď nás... Teď nás někdo podělal, ty vole, protože nám někam psal, nevím si na Instač nebo kam, jestli, jak víme, že je Himavária reálný, jako jestli to není fake, jako. Ale to nevím, jako. To už je to. Jako budu důvěřovat Japoncům, že to tam fakt jako nedělá někdo ve Photoshopu. Zatím je kulatá. Hele, update 18.20, vypadá, že to je kulatý, no. Zkus tam dát update. Auto update. Jsi jako se nesplacatila od té doby, jo? No, za těch 20 minut. Dobrý. Hele, vypadá to dobře. je to kulatý. Takže já si můžu jako oficiálně říct, že jsme... Že jsi tam viděl východ slunce. Tak ono, i kdyby byla placatá, tak to slunce nějak vychází, že jo? Ale víš, co mě vždycky jako... No, to je jedno. Nechceš dělat debunking dneska? Ne, prostě jako, já prostě nechápu, co se stane s chemtrails teda, když přepadnou přes ten okraj země. To je těžká otázka, tyvo. To je těžká otázka, to ti neporadím. Ten dál. No takže East Cape Lighthouse, prostě maják na nejvýchodnějším bodě, první Lachtany. Oh. Samozřejmě jsme byli nadšený z toho, že je to úplný zapadák, jako to je konec světa. Jo, nikdo tam jako nejezdí takhle, my jsme fakt byli šílenci, vždycky jsme někomu řekli, jako jedem na East Cape, tak všichni říkali, jste prostě blázni, protože jedeš prostě 5 hodin, nepotkáš ani jedno auto, jako. Jo, tam je mini vesnice, kde je prostě pár baráčků, jsou tam doma divoký koně do dneška, jo, že prostě fakt šílená lokalita. Pozdrav slunci, koukám. No, takže tady to bylo poprvé, co jsme je viděli, no, pak jsme je viděli jako na hodně místech. A ono zpravidla je dřív cítíš, než vidíš. Ono je strašně páchnou. No. To já sleduju jednoho týpka, který fotí tak na severu, na Antarktidě. Tak Arktidě. Netrefilo. A měl pravděpodobně jenom 50%, takže jako... A on to stejně to placatý, jak je ten, no. Jo, ale ten tam fotí tyhle ty úplně strašně zblízka, je schopný jako nadspat ten telefon pomalu špět jejich obličeje, a můžu tam to začnu jako klipbat, že to je hrozně hezký, no. Když oni jsou jako, no hezká fotka, no. Když oni jsou docela jako nebezpečný, oni vypadají jako, že se nerozeběhnou, ale oni se dokážou rozeběhnout, no. Oni. No, tady to je vlastně u toho majáku. Oni tě rozsápou. Fakt. Ještě když jsi zmiňoval ty koně, si pamatuju, kamarádem jsme takhle seděli, já nevím, když byl tady v Čechách, tak jsme seděli u ohně a povídali si asi do 4 hodin do rána a on mi vyprávěl, když byl malej, tak na Zélandu jezdil do školy na koni. To je neskutečné. A říká mi, ty vole, když se jako nad tím zamyslím, jak se ta doba změnila, že teďko na té Mahii a prostě je raketová základna, kde střílí rakety do vesmíru. A já, když jsem byl malej, tak jsem jezdil každý ráno na koni do školy, že jo. Typa jako nesmysly. A jako do dneška tam jsou místa, zejména na tom východním pobřeží na severu, že jakože bych se ani nedíval, kdyby tam do dneška jezdili na koni. Prostě to jsou takový díry, něco, to tam to je šílený. Jo, no.
No, dál, co tam máš dál? A tady to vlastně bylo po cestě do Aucklandu. Tohle bylo jakoby náš poslední vejle před tou dovolenou, protože my jsme letěli na Cookovy ostrovy. Hmm. Tam jsme letěli na nějakých 12 dní nebo 10 dní. My jsme se rozhodovali, jo, městečko Havaj, jsem se vyfotil na památku, že Havaj je mimo Havaj. Yeah. A jeli jsme vlastně do Aucklandu. A tady v té prádelně jsme si koupili letenky. Jsme čekali, než se nám vypere prádlo, jak jsme si zatím zaplatili letenky. Tak přeskočíme na Cookovy ostrovy. Jo, tady to je to, jak jsi říkal, u té svíčky, jo. Ty vole, hele, my jsme si koupili kabel, natáhli jsme ho prostě zvenčí. A protože jsme stávali do toho packhouse na jabka ve 4 ráno, no, každý den, a tam jsme stáli prostě v takový jako chajdě, že jo, to nebyl ani barák, to byly prostě jenom plechy zbuchaný k sobě, tam jsme dělali prostě, já nevím, 8-9 hodin denně a bylo to uprostřed prostě zimy, pak jsme si prostě na zimu pořídili teplomet. Yeah. A po týdobě jsme ho nevypli. No, takhle to tam bylo. Já si, jako, když už o tom mluvíš, tak já si vybavuju, že jako, když jsme tam letěli poprvé z Austrálie, tak jsme tam letěli na pár týdnů. Vlastně kvůli tomu, že jsme měli jenom hodinový přestup v Sydney, tak jsme asi ani nebrali kufry, jako nečekovali, měli jsme jenom batohy na zádech a říkali jsme si, že všechno si koupíme na Zélandu. A vlastně přiletěli jsme tam jenom s batohem na zádech, ani jsme nevěděli, kam pojedeme, prostě kde se nám bude líbit, jak zastavíme. Z půjčovny jsme si vzali auto a jeli jsme tam u letiště v Aucklandu, byl nějaký $5 store nebo něco takový, prostě levný obchod, kde koupíš všechno za pár dolarů. Seznali jste všechno. Hele, polštáře, deky, příbory, jo, všechno a nezaplatili jsme více jak $20 prostě. Přeskoč nebo mě zabije. Prosím pro fotku. Ale jako dá se to, no, tak jako máš tam, vy jste to asi dělali stejně, ne? Prostě když jste něco potřebovali, tak jste se tam koupili, pak jste to možná prodali i s tím, že? Ale jsou tam, jo, tady to je šílený. Hele, my jsme sehnali vlastně obchod, který se jmenuje Kmart nebo Warehouse, to jsou dva ty nejlevnější. V tom Warehouse jsme, myslím, byli. No, jo. Ale my jsme si nakoupili všechno v Briscoes. Takže jenom samotná deka, jedna deka nás vyšla asi na $70, že jo? My jsme nevěděli, že si můžeš koupit deku za 5. Takže my jsme jako nabouchali asi $260 jenom jako na povlečení a na to. No. Tak to my jsme si to... fakt koupili polštáře za $3. Jako, jo, my pak už taky, no. Hele, tady to asi už můžeš jako přeskočit, protože to jsou stejně takový jako, že fotky, tak když jsme měli volno, to je z Gisborne. Dáme ty Cookovy ostrovy? Asi jo, protože tady to je zrovna doba, kdy jsme tam stejně letěli. Tak to tam, Cookovy ostrovy, to ještě předtím. No, my jsme se dlouho rozhodovali, zdali letět na Fidži, na Cookovy ostrovy, na Samou nebo na Tongu, Vanuatu, je tam toho prostě ohromná spousta. A proč jste se rozhodli teda pro ty Cookovy? Hele, my jsme chtěli čistě jenom relax, protože jsme pracovali docela dlouho tady v tom období a byli jsme fakt jako docela jako fyzicky vyřízený a Rarotonga, ostrov, na který jsme letěli, je úplně minimalistický ostrůvek. To objedeš na skutru za 30 minut. Hmm. Za 20, když se jedeš sám a ne ve dvou. Jo, to je prostě jenom jedna silnice kolem dokola. Ani nevím, kolik tam je obyvatel, ale prostě je to úplně mini ostrůvek, nádherný pláž a četli jsme, že tam nejsou skoro žádný turisti, tak to rozhodlo. A to je atol nebo ostrov? To je ostrov, ale pak jsme letěli i na jeden den na atol. Yeah. A to bylo jako úžasný. To jsem viděl vlastně na tom tvém kanále na YouTube. To bylo video, i tu no. Taky, no, a tam jako tam letíš prostě na líbánky, no, takže jako já to mám docela těžký teďka už. To je pak nejhorší, jako, že procestuješ celý svět a pak jako, kde to máš topnout, že? Jo, jo. No a právě spousta lidí lítá třeba na Samou nebo Vanuatu a Tongu, protože to byl tady, Honza Hvízdal, no. Tady ty země právě jsou hodně nerozvinutý, tam jako není třeba ani elektřina nebo internet a je to hodně levný. Jo, a právě zrovna Rarotonga je taková jakože docela drahá, hodně drahá. To, co třeba jako Auckland a Queenstown jsou třeba jedny z nejdražších měst na Zélandu a tady platíš prostě trojnásobek za všechno. Protože to fakt jako stojí, no. Tady to je zrovna Aitutaki, to je ten druhý ostrůvek, kam jsme letěli. A tam jsme letěli jenom na jeden den, protože ten ostrůvek jsme objevili až v době, kdy už jsme měli zaplacený Airbnb na celý pobyt, takže už zase s tím šaškovat prostě jsme nechtěli. Ale oni naštěstí za $500 dělají jednodenní vejlet. Že tam přeletíš, seš tam asi za 40 minut, dáš si celý den na lodi, koupeš se, šnorchluješ prostě se škeblema, se všim, je to skvělý prostě. Takový to vypadá jak prostě nějaký wallpaper ve Windows 95, ne? Hele, říkal nám ten týpek, že, co, že tam bylo s takovou jakoby show, že, průvodcovskou a tak na té lodičce. A on říkal, vidíte tamhle ten ostrov? Tak tam se taky nenatáčel trasečník. No, jako fakt nádherný. Ty, kde se natáčel trasečník? Na Fidži, prej. Na Fidži? Říkal, že na Fidži, jo. Jo, fakt úžasný. Ale třeba ta Rarotonga, ten druhý ostrov, ten hlavní ostrov, super, byl úplně jiný, protože tam zase byly takový ty džunglovitý kopce. Jo, tady nejvyšší kopec měl asi 100 metrů jenom. Jo. Na Rarotonze jsou třeba jakoby psi všude na ulici, nedoporučuje se vycházet v noci, protože tě můžou napadnout, protože tam jsou ve smečkách divoký psi. A tady na Aitu taky třeba mají zákaz, jakoby, jo, protože nějaký ten jejich místní šaman prostě to zakázal, že to tam napadlo nějaký dítě a to dítě pak umřelo, myslím, kdysi dávno.
Takže od té doby mají nějakou pověst a zároveň jako zákon, že tam prostě žádný pes. Hmm. A dokonce nám vyprávěl o tom, že tam byla nějaká loď z Jižní Ameriky a že se jim zdála nějaká jako trochu levá, že ji potřebovali zkontrolovat. A že prý strašně dlouho čekali na, jakoby, na tu jejich vládu, aby jim povolili jednoho psa, který by pročichal ten tanker. No, takže, ale fakt tady to je úplně konec světa už. Jo, tady... To patří pod Zeland nebo pod... Hele, Cookovy ostrovy jsou jakoby samosprávný, jako samostatně, ale oficiálně jsou jakoby součástí Zélandu, no. Hmm. Právě ty obyvatelé na Cookových ostrovech mají i novozélandský pas, ale jsou tam jakoby nebo ty Cookovy dolary, nejsou tam jako novozélandský dolary, ale třeba jejich dolary nedostaneš zpátky na ani australský nebo novozélandský, samozřejmě to má úplně jinou hodnotu, že jo? No, ale jeden dolar je jeden dolar, ale v obrácení už to neplatí. Yeah. Takže jako je to takový nefér, no. Hmm. Ale ty prachy jsou jak z Monopoly, no, oni mají nové trojuhelníky a to. Já to tam mám pak, myslím, vyfocený v té druhé složce. To je neskutečný, no. Jako, takže tady to byl takový jednodenní vejlet na Aitu taky, což byl ten druhý ostrůvek. To je moc hezky. A pak jsme byli právě na té Rarotonze, což byl ten druhý ostrov. A tam byl turističtější, jo? Docela jo, ale my jsme měli fakt jakože štěstí, jakože my jsme přišli na pláž a nikde nikdo prostě. Jako, je tam část, kde jsou jenom resorty, my jsme měli Airbnb nedaleko jako letecký rampy. Takže vždycky, když přistávalo, vzlítalo letadlo, jak nám skákala celá chajda. Jasně. Jak často tam takhle lítalo? Hele, sem se dostaneš jenom ze tří míst na světě. Je to z Los Angeles, z Austrálie nebo ze Zélandu a ty lety tam jsou tak jako třikrát, čtyřikrát denně, že tam přistane. No. Tady to je opuštěný pětihvězdičkový resort, který měla italská mafie. Pak jim došly prachy, protože oni to tam používali na praní špinavých peněz. Došli jim, tak to tam prostě dneska takhle leží v džungli, tak jsme si to tam jako probejzovali. No. To je krásný. Ale hlavně ta Rarotonga je dobrá, že ona prostě asi 500 metrů od pobřeží. Proč tam dělají bazén, pro boha? Jo, že? Že ta Rarotonga kolem dokola má prostě korálový útes. Takže ty jakoby prakticky všude stačíš, nejsou tam žádný jakoby proudy až na dvě třeba místa nebo na tři místa a pak je teprve spát dolů, kde jsou vedliby. Jo, takže na kajaku pro děti úplně ideální. Jsou tam kopce aspoň nějaký, jo, takže jsme sem tam jako šli na nějaký trek. Třeba na Aitu taky se říká, že nikdy neprší, protože to tam nepřitáhne ty mraky, protože tam jsou ty kopce, tady zase vždycky ráno třeba prší. Nám tam jako se udělalo hezky až asi po třech dnech nebo po čtyřech. Já mám rád, když prší, mají to jsou pak dobrý fotky. Ale já říkám, no já to cvakám na automat. Je to jedno. Ale je to úžasný. Já si říkám, odkud oni mají vodu, ty vole, tam, jak si ve studně mají. Všechno sbírají, všechno z dešťů. Každý baráček má prostě svoji jakoby studnu nebo takovou tu baň, jo, tak to jsme bydleli. A prostě do toho to všechno chytají. No. Tady to je Black Rock, což je jako posvátný místo pro ně tam. A je to místo na západ slunce, kde my jsme vlastně jeli, protože to bylo nejblíž jakoby k tomu našemu obytku. Počuli jsme si skutřík, tak jsme to jenom projeli. A právě tady jsme byli jsme tam 20 minut a viděli jsme vedlibu a mládě, no, jak tam skáčou. Pak tam jsou myslím fotky taky. No. Ty vole, hezky. Ale to fakt jako, to bylo takový ticho, že jsme mají slyšel šplouchnout, prostě jak bouchla o tu vodu. Jako úžasný. No. My jsme viděli ta vedliby jako i na Havaji, viděli jsme vedliby pak i na Zélandu, ale tohle bylo jako byla pecka. Justý, jako fakt první den prostě se nám to stalo, no. Dobrý přivítání. Jo, říkali jsme si, no. No, to můžeš klidně jako projet asi nějak rychleji, protože to stejně zpravidla bude jen tak jako příroda. Jako tyhle ty fotky nebo i ty videa, a mrkněte na Denisovo kanál na YouTube nebo na Instač, protože tam má jako plno zajímavých videí z toho. Máš to jako pěkně rozdělený v těch playlistech, já jsem na to koukal dneska, tak tam se jako pěkně zorientuješ. To by máma v tom uměla chodit. Jo, jo. No, jako neskutečná příroda, prostě všude klid, jako nikdy žádný turisti, divoký psi teda. Hmm. Tady ten mi málem sežral dron. No, byl šílenec. Tak co, a jdeme teda na ten jižní ostrov? Asi můžem, no. Prostě byli jsme na Rarotonze, pak jsme se vrátili vlastně na severní ostrov ještě, tam jsme projeli zbytek a pak jsme frčeli vlastně na jižák. Tam hodně na tyhle ty ostrovy jezdí právě Australani, Zelanděni. Jo, tak mají to kousek, mají to 2-3 hoďky letu. A já se jim vůbec nedivím, že tam můžeš prakticky celoročně, že jo. A Havaj je asi docela daleko, ne? Ale tam to je myslím 8 hodin, no. 8. Ze Zelandu myslím, že 8 nebo 9 hodin na Oahu. No. Liší se nějak jako významně příroda na Havaji a na Zélandu? No, že jo. Na Havaji nejsou ty velký kopce, no. Jako hory, ledovce, no a takový, no. No, jako spíš to je takový havajský, no. Prostě víš, když se řekne Havaj, tak si představíš takový ten ráj a Cookovy ostrovy jako byla Havaj, no. Ale Havaj jako taková, třeba já jsem nebyl na Maui, tam vím, že je ten mega kanion. A na Kauai, že vím, že tam je zase to pobřeží. Ale přitom ten Aya Canyon, ten tam je...
Nebo to, myslíš to Iowa Valley? Všim. Tam, já nevím, my jsme bydleli 5 minut tam odsaď a byl jsem tam jednou, jo, zase jako takový, jako bylo to hřeba hezký, ale jako nebyla to taková úplně pecká. A to Maui je takový trošku nudný, ale zase jsou tam pěkný rezorty a tak, no, tak je tam jako, a jsou tam ty sopky a tak, no, prostě na každý z těch ostrovů je navíc úplně jiný, jo. No, rozhodně, no. A nevím, jestli jsi byl na Kauai? Nebyli, my jsme byli akorát na Big Islandu a na Oahu. Na Kauai to je známý tím, jak ten, ta půda je taková úplně červená, prostě ta hlína je úplně červená, ta půda, jsou tam taky pralesy, jakoby, a je tam ten Napali Coast, což je asi jedna z nejznámějších částí Havaje, no, co ty fotky snad viděl každý. A tam je to teda nádherný, jo, ale potom jdeš na Big Island, tam jsou sopky, úplně něco jiného. V šoku tam jsou Oahu tehdy. Ale Oahu se mi teda hrozně líbilo, tyjo. Oahu, mě se taky líbí. Tam jako šli máš jsme, to město, ale stéroj, zároveň i přírodu. Šli jsme i ty schody, takový ty známý, ty starý vojenský. Nebo já co to jsme nešli, tak no, to, jsme šli. To bylo zavřený. No, takže jsme se vrátili z dovolený, projeli jsme zbytek jakoby severního ostrova, jeli jsme vlastně na Northland, projeli jsme Taranaki, Wellington a dole a pak jsme jeli vlastně na Jižák. Cesta trajektem úplně skvělá. Do jižního města. No. Do jižního města, přesně. Hele, přijeli jsme do Motueky, což je vlastně na severu Jižáku. A to vlastně bylo v době, kdy já jsem vás začal poslouchat tam, protože tam jsme trhali venku tady ty kivibats, což jsou vlastně jakoby takový květy. To byla zrovna práce, kde já jsem si nasekal jako zrovna hodně peněz. Ale to jsme trávili spoustu času venku, takže tam jsme začali poslouchat podcasty a tam jsem právě narazil na vás. No. A Motueka zase, no, prostě je to, ten sever toho Jižáku je strašně hezký v tom, že jsou tam úžasné pláže. Prostě v létě to tam musí být úplně skvělý. A tady to je Národní park Abel Tasman, kde je vlastně jeden z těch Great Walků, jak jsme se bavili, je tam spousta možností, jak to udělat. Stačí, jako můžeš tam jet buď lodí, na kajaku, nebo pěšky, můžeš to zkombinovat. A my jsme vlastně šli jednu část pěšky z jedné strany a pak z druhé strany zase zpátky. Ty vole, představ si, že jeden z těch baráků je tvůj, ty vole. Ten skutečný. Kam bys jezdil na dovolenou, ty vole? Kam bys jezdil na dovolenou, řekni mi to. A zrovna tady, jak jsme se bavili o těch kosatkách. Do Slovenska. Tak tady byli. Jo, no. Do Slovenska. Do Tateru. A zrovna, jak jsme se bavili předtím o těch kosatkách, tak tady byli kamarádi na kajacích a tady se právě vynořili ty kosatky před nima. No. Ale prostě tady to jdeš, třeba my jsme šli ten Great Walk, ne jako takovej, ale šli jsme ho na dvakrát, jednou z půlky, nebo jednou z jedné strany do půlky, pak jsme se otočili a pak zase za pár dní z té druhé strany, takže jsme si ho prošli prakticky celý. A to jdeš jenom prostě po plážích, to je úžasný. Vy jenom koukáš na pláže. Některý lidi říkají, že to pak už je docela monotónní, že dobře vidí furt to samý a mně se to strašně líbilo. Takový malý Karibik na Zélandu, no. Abel Tasman, jako je fakt skvělej. Vydá. No, klidně se můžem to, no. Tam je hrozně hezká oblast, když právě jedeš tím trajektem a projíždíš těma ostrůvkama a těma poloostrůvkama tam, tak to je z lodi hrozně hezký. Jo, to je moc pěkný, no. A tady to je zrovna taky lokalita, celý ten sever vlastně, kde jsou hodně jabka, kde je hodně víno, takže se taky dá sehnat práce hodně, no, Motueka, Blenheim. Jak jste tu práce scháněli, jako že jste přijeli do fabriky a zeptali se, jestli někoho nehledají? Hele, takhle jsme to udělali jednou, to bylo na začátku na tom Kiwi, jak jsme utekli od toho Indiáka, ale pak zpravidla facebookové skupiny prostě. No. A nebo jsme měli právě ty kámoše, jak tam ze začátku byla ta fotka, jak jsme pařili v té dodávce, tak oni třeba vždycky měli práci, nebo my jsme měli práci, tak jsme si to dohodili navzájem, no, takže, nebo jsme se aspoň snažili. Jo, tady to jsou ptáci Veka, ty jsou právě na tom severu toho jižního ostrova a to jsou takový mrchy, no, ty všechno jako rozkradou. No, takže jsme tam byli nějakou dobu, tady to bylo poprvé, co jsme šli vlastně Great Walk, jako že jsme fakt šli na noc, že jsme fakt někde přespali, jsme dali na 40 km za jeden den a tady to byla ta chata, což ani nevypadá jako chata prostě. No, fakt úplně luxus. Kostel, hele. No, no, ale ty nejhezčí místa prostě, jakoby, co já si myslím, tak jsou až pak níž, jakoby, no. No, takže takhle prostě si chodíš jenom podél pláží, jako je to super, je to fakt moc. Ještě tě zeptám, v mezidobí, co tady komentujeme fotky nebo různé oblasti Zélandu, jaký tam bylo na tom Zélandu, co se týče, jakoby, kolik jsi mohl vydělat versus to, kolik jsi vlastně utratil třeba za ten život tam? Ale já můžu mluvit jenom prostě jakoby z vlastní zkušenosti, ale my jsme jakoby utráceli úplný minimum. My jsme prostě žili jenom z jídla, na které jsme prostě nešetřili, jo, vařili jsme si prostě klasicky třikrát týdně, jo, a vařili jsme si, jakože fakt jsme si vařili, že to nebyly nějaké jako polívky nebo to. A jakoby jsem tam jsme si koupili nějaký víno, nebo to jako flašku vína, že my jsme si jako zaplatili tady za to občas. Zpravidla nějakých $100 jsme utratili za nákup, ale my jsme jako takový, že jsme si fakt jako nasyslili to auto. $100 jenom, dolar je 15 korun? No, myslím nějak 15,2 nebo 15,3 je teďka. 15 za nákup. No, že to máš jak tady, bych řekl. Ale zpravidla jsme žili jakoby jenom za benzín a za to, ale z toho, co jsme si vydělali, tak to, ono to záleží. Záleží, u koho děláš a taky s kým děláš. Že někde jedeš na kontrakt, což znamená, že sbíráš v určitým týmu a sbíráš vlastně do takzvaných binů, což jsou takový bedny, do kterých se to sbírá.
a vlastně seš odměněný na základě toho, co se sbíráš. Nebo pak můžeš jít prostě na jistotu na minimální mzdu, že jo, což pravidla je tak. Když se přes ní dostaneš, jakoby, tak dostaneš kontrakt, když ne, tak zůstaneš prostě na té klasické hodinovce. Aha. Ale třeba my, když jsme byli v Packhouse, tak jsme zrovna trefili svátky a tam nám dávali prostě 100%, že jo, ještě k tomu. Takže jsme dostávali třeba 14-13 týdně, což bylo skvělý. Ale pak jsme právě byli třeba tady v Motuece, tam výplata byla jednou za 14 dní, takže už se to rozložilo, už to nebylo tak skvělý. Jo. Takže prostě ono záleží, no. Ale jako dokáže tam člověk vydělat jako relativně slušně. Na to, co tam děláš prostě za práci, jakoby v obyčejnou, tak je to prostě jako v pohodě úplně. A je to i na to, že si myslíš, že si tam třeba jako našetříš, že pak můžeš ještě cestovat nebo něco takového. Já si myslím, že tak to dělá hodně lidí, ne? Určitě, ale já si myslím, že si nenašetříš tolik, abys cestoval pak nějak jako dlouhodobě, jo? Že to pak je máš třeba na 2, na 3, na 4 měsíce, si myslím, někde v Ázii, ale určitě to není tak, že si sebereš a pojedeš do Jižní Ameriky prostě na půl roku, nebo to, protože ta je prej drahá, to, jo, ta Austrálie je prej taky, takže určitě to není tak, jako, že by si jako nasyslil nějak hodně a ještě si něco dovez po cestě domů, jo? No, určitě ne. My jsme tam, já říkám, my jsme tam měli prostě jakoby původně na rok, s tím, že pak jsme to prodloužili o ty 3 měsíce, ale chtěli jsme jako půl roku jakoby dělat a půl roku projet. Hlavně jsme to chtěli primárně prostě projet. Tady to je Cable Bay, nedaleko Nelsonu, tam jsme viděli asi 50 delfínů, to když tam proklikáš ještě asi pár fotek, tak to bylo poprvé, co jsme viděli delfíny a to bylo úplně neskutečný. No. Tak to bylo úžasný. Tam byl nějaký chlápek na kopci s náma a on říkal, hele, tamhle něco je, jsou asi lachtani. A pak to začalo plavat kolem toho útesu prostě. Úžasný. To byla podívaná. To je obří, ale. Tam je. No a my jsme toho tam projeli jako fakt ohromnou spoustu na tom Zélandu. No. To je hezká oblast tam docela, tam nahoře. No. Tam je to Zélandy vyhlášený, že tam mají takový ty zelený mušle, takový ty velký, ty znáte ty černý, tak oni mají, ale mají takový, jmenuje se to green lip muscle, myslím. Má takový zelený okraj ta mušle. No. A právě tady v té oblasti jsou vyhlášený, že tam jako rostou, oni tam chovají a tak. A ty jsou nejlepší. Mají, víš, kde mají? V Praze. Jak je v Paládiu taková ta sushi, tak tam je normálně mají. Jo. To je jediný, na co tam chodím. Jako, jo. Mají tam krevety a pak tam mají tyhle ty mušle. Je tam vždycky, nebo vždycky, já jsem teď nebyl, ani nepamatuju, ale prostě vždycky bych jich sežral půl kila, protože to je vlastně, tak strašně dobrý. A za pár dolarů v tom Haveloku tam nahoře si koupíš v restauraci, tam je přímo restauraci. A nejčerstvější. Hey, nejčerstvější, tam ten den jsou vylovený, ne? Jo. A si koupíš takovou obřítu asi za, kolik to staví, třeba 15-20 dolarů, prostě jako strašně tam, dobrý. Tam nahoře to je hodně, no. No takhle nějak vypadají ty sady a tady to je zrovna místo, kdy my jsme jako přestali pracovat v té Motuece, tam jsme dělali ty kivibac. A sebrali jsme se a začali jsme cestovat docela na dlouho, jsme jeli snad asi 2 měsíce v kuse, že jsme fakt jenom jezdili. A projeli jsme Marlborough Sound, což jsou vlastně zálivy, kdy se přijíždí trajektem ze severního ostrova na jižní ostrov. To jsou prostě úžasný zálivy, kde mají prostě lidi venkovský sídla a dostaneš si tam zpravidla jenom na lodi. Tam se nedostaneš ani po silnici. A dostat se tam autem je docela jako to, kům, že jedeš prostě 10 kilometrů, já nevím, hodinu. No, on, ty jsi zmiňoval ten Abel Tasman Park, tam snad ani auta nejezdí, ne, dovnitř? Jako ne, tam můžeš jenom do určitých jakoby kempů a z nich musíš pak pěšky. No. No, a je tam taky jako blbej přístup. No a pak jsme jeli, kam jsme to vlastně pak jeli tady potom. My jsme jeli vlastně dolů do Chrajstu přes Kaikouru, což je město. Ty jo, to je hezká. Kaikoura je zrovna pak město, který jako žije jakoby seafoodem a vůbec jako obecně oceánem. Prostě tam to je úžasný. Nebo kde jsme se ještě dostavili? Na Nelson Lake jsem zapomněl, no, jeden z nejhezčích treků, co jsme šli, Nelson Lakes, to je tak uprostřed jižního ostrova. Aha. Ohromný jezera, kde jsou jako hodně ty sandflies, tam to je šílené. A tady jsme šli na Angelus Hut. A to byla jedna z nejkrásnějších chat, co jsme šli. Tohle byl náš druhý jakoby takový noční vol, kde jsme šli jako fakt přes noc. Aha. Úžasný, jsme šli prostě po těch kopcích. Tam a proč fakt přes noc? Protože v jeden den bychom to nestihli, kdybychom vyšli ráno brzo tam a zpátky, tak bychom to nestihli jakoby prostě projít. Takže jsme si koupili noc na té chatě a tady jsem si připadal nahoře na těch kopcích, to tam pak až budeme dál, tak to. Když máš ten záběr, jak běží Gandalf s těma hobitama prostě po těch kopcích, po těch vrškách, tak přesně tady jsem si tak připadal, jo, tady to bylo úžasný. A vlastně tady taky nikde ani noha, jo, že my jsme na těch horách byli prakticky vždycky úplně sami. Hlavně ta chata je tak na nádherný místě, tohle není ještě ona, protože to pak je ještě dál. Ale ta chata je prostě úplně, jo, to jsme šli fakt takhle po vršcích, jako ta krajina na Nelson Lake je krásná, fakt krásná. A my jsme měli vždycky jako problém docela s počasím, vždycky trefit ten track, jakoby, že abys měl den a půl jakoby hezkýho počasí, jo. Jo, protože pak když tě to takhle chytne někde v horách, tak ona to není úplně sranda tam, no.
To si teda objednáš někde na tom jejich webu, nebo jak to funguje? Jo, s těma jo, no, má Department of Conservation se to jmenuje, což je vlastně správa, která se stará o všechny tady ty národní parky, chaty a to, a tam si to má bookneš online, anebo si zajdeš do jakéhokoliv infocentra a jenom si to prostě to. A tady to je ta chata, na které jsme spali. Jivala, to je prostě úžasný. V létě se tam můžeš koupat. Na druhou stranu vypadá to, jak kdyby si byl někde v horách, jako v Rakousku, tam jsou taky takovéhle ty chaty u těch jezírek. To je pravda, no. A mají tam weissbíry. Je pravda, že tady si nic nekoupíš nikde, no, jako. Tady jako žádný jídlo, pití, všechno si musíš nosit, no. No to bylo úplně žádný jasný. Toalety nikde, když jo, tak suchý, že jo. Jo, jako v Evropě to máme trochu lepší v tomhle, no. Ale jako pravdu máš s tím, jak jsi zmiňoval, že to je i v Evropě. Tak je fakt, že tam bylo třeba pár míst, kde jsem si říkal, to je jak v Čechách, ty vole. Jako někde, víš co, někde. Já nevím, čemu bych to připomněl, možná nějaký Pošumavý, jo, nebo něco takového, ale prostě bylo tam pár takových míst, no. A pak jedeš dál a vlastně máš hned Rakousko, že my to máme v hlavě zafixovaný tím, že to je prostě, tam jsou hranice, že? Naše vedoucí, ta Maorka v tom Kiwi Packhouse nedokázala pochopit, jakože to, že tady jedeš 2 hodiny a jsi v jiný zemi, že jo? Protože ona v životě nevycestovala mimo Nový Zéland. Já nedokázala to pochopit, jsme se jí to snažili vysvětlit. Tady jsme byli v Kajkouře, to jsme se posunuli, pak po Nelson Lake zase o něco níž a jak říkám, je to město, kde prostě vidíš vedliby, kosatky, delfíny, je tam prostě všechno, co tě napadne, prostě spojený s oceánem. Spousta lachtanů, ale je to místo, kde jakoby bylo zemětřesení, myslím, v roce 2011 a vlastně tam je pak fotka, kde jsou takový kameny jakoby z oceánu. No má ty kameny tam tehdy nebyly, no má to zemětřesení, tady to je ono, tady ty kameny, ty bílý, ty tam prostě nebyly před rokem nějak 2011. Jo, že to zemětřesení to prostě vytáhlo nahoru. Jo, to jako to město se kompletně jakoby změnilo, no. Do dneška tam staví silnici, tu hlavní, která tam vede do té Kajkoury. A tady jsme si zaplatili zájezd na loď. Verča chtěla jít jako dřív, já jsem chtěl jít poslední lodí. A pak samozřejmě to byla moje chyba, protože byly velký vlny a byly fakt jako velký vlny. Takovýhle vlny si jako jsem nezažil, já nemám jako mořskou nemoc nebo to, ale tady jako mě připadalo, že to bylo šílený. A jen co jsme vyjeli, tak jsme jako viděli delfíny, ale jeli jsme tady na sperm whale, se jmenuje v angličtině, já nevím, jak se jim říká česky. Ale jsou strašně vzácný tam, ale tam se vyskytují kvůli tomu, že tam je nějaký podmorský kaňon a je tam hodně jakoby těch živin pro ně a to. Takže jako máš tam jako ohromnou šanci je vidět, no ale samozřejmě já mám fotku jen jako, že to hřbetu, no, takže no, že tam se asi jako nepotopí s nima úplně. Byli jste takhle na nějakém potápění s delfínem? Ale my na to jako nejsme moc, no, my se toho jako oba jo, ty si říkal s tou vodou. Já vlastně. Vůbec, jako teďka, jako já jsem rád, že si zašnorchluju někde, jo, a jako, že vydržím a neutopím se. Verčata jako chodí víc jak já, jako jednoznačně víc jak já, ale jako, že by šla někam s bombou, tak asi nevím, jestli by šla, no. Ne, my jsme byli teď v Akarova, tam jsou ty hektorovo delfíni, to je jediné místo na světě, kde jsou, kde ještě nějaký zbývají. A tam pořádají, tam je prostě několik takových charterů malých, který mají lodičky a vozí tě tam k těm delfínům a z těch peněz, který ty jim vlastně za to zaplatí, že ti tam povezou a ukážou ti ty delfíny, tak oni používají na to, aby zajistili, že ty delfíni prostě přežijou a že snaží se jako konzervovat to místo tam. A je to hrozně hezky, jako můžeš tam s nima i plavat, my jsme tam prostě zrovna chytili blbej den a sice přišli k nám, byli jsme s nimi ve vodě, ale moc jako nechtěli k nám jít prostě, jo, takže nám nakonec myslím dokonce i vrátili peníze nebo co, jo. Štědrý den to byl vlastně, štědrý den, my jsme tam byli na štědrý den. Ale jako bylo to hrozně hezký, tak jako tak, jo, vidět ty delfíny vlastně se s nimi jako téměř jako na pár metrů od nich seš, jo. Tak ale já vím, že kamarádka na tom byla, ta taky jako s nima plavala a to, ale já nevím, jestli bych jako k ním skočil, no. Mě to jako, já se jako nebojím a potápět se umím jako dobře a tak, ale ale nepotřeš na to bombu teda, to stačí, ani ne brejle pomalu, jako no, vlastně, oni připlavují k tobě, jako když chtějí, když mají zrovna náladu, no. A přitom, jako my jsme vždycky, nám bylo vždycky řečený, že jako, že to je hodně velký štěstí, že je uvidíš a tak, a právě v té Akaroře, jako tam máš 100% šanci z pravidla, no. Tam prostě je jedno místo na světě, jedna zátoka, no. Kde oni jsou prostě, tam nikde jinde to není, jako. A oni tam jsou furt, já to taky moc nechápu, no. Tohle je Christchurch. Jo. To jsme navštívili poprvé, pak jsme tam vlastně bydleli, na konci jsme prodali auto, jsme projeli celý Zéland, tak jsme se tam ubytovali u jedné Češky. Čověče, vy jste tam teda museli být nějak i v té době, jak tam byl nějaký ten střelec, ne? Teďko ne... To se vlastně stalo v době, kdy my jsme si kupovali dodávku. Jo, takhle. To bylo nějak to v březnu předtím. Nebo v dubnu. A jak tam vystřílel tu mešitu, nebo jo, co to máš bylo. Máš pravdu, víš proč? My jsme tam byli totiž pár týdnů předtím. A dokonce jsme byli, i jak on tam vystřílel tu mešitu, tak my jsme prostě 2-3 týdny nebo něco takový předtím tam byli na
jako farmers market ráno, mm-hmm. prostě tam dělali trhy venku, prostě na v tom parku, že jo. Mm-hmm. Přímo před tou mešitou. Jako, no jasně, jo. No a já si pamatuju, že my v době, kdy jsme si kupovali auto, jak se to stalo, no a my jsme naštěstí byli v Aucklandu tedy. No každopádně tohle je to město, co bylo právě tím zemětřesením z roku 2011 jako hodně teda poškozený, no. Do dneška to tam jakoby mají tak, jak to mají, jo, že jenom mají prostě podpěry na budovy a... Jo, jasně. Ono, když, ono jako, to není úplně malý město a ono, když půlka baráků v tom městě prostě po tom zemětřesení vypadá na demolici, tak to není úplně levný zdemolovat půlku města postavit znovu. Ale říká se, že Christchurch je jakoby nejvíc takový britský město a je to pravda, no. Všude double deckři, jo, všude jakoby takový ty jejich římskokatolický kostely a to. Je to tam hodně, no. Mě hodně připomínal Británii ten Wellington. Nebyli jste tam nějak jako víc? Byli jsme ve Wellingtonu, ale třeba víc než Wellington, tak třeba ten daný den na tom jihu mě připadal vysokolej. No. Mně se hrozně líbil ten Wellington. Tě. Jo, to je hezký město. No. Jako mě z těch tří, těch velkých takových se mi líbil asi nejvíc. Mě taky, no. A ten Christchurch je takový, jakože to, že je na dobrý lokalitě. No. Akaroa. To je moje nejoblíbenější místo na světě. Fakt? Hmm. Fakt. Tam už mám vyhlídnutý i baráček a všechno, jako, až mě to tady nebude bavit, tak se odhlásím a poletím tam. A ty jsi tam teda nikdy nebyl? Já jsem tam nebyl, no. Takhle, tohle je jako by novozelandský speciál, ale z nás jako tří tam byl jenom Adam, jo, takže... ale slíbili jsme, že ho uděláme, tak ty jsi tam byl už několikrát jako takhle s Adamem, ne, jakoby. No, já jsem to udělal takhle na fotkách, mi to stačí, že? Nejdělám si prdel, tam poletním asi příští rok. Jo, jsme opravovali leprák. Až bude COVID-20, tak tam poletím. Na 21, nebo co to bude. Ale klidně z toho Christu se asi můžeme posunout na hory a na to nejhezčí asi, co tam fakt je. Klidně tam jde jezera. Hele, Edoras je lokalita z Pána prstenů. Jo. No. Která se v Pánových prstenů jmenovala Erevon, což je vlastně, když ty si to přečteš opačně, tak to znamená nowhere. A nowhere to je proto, protože to je fakt jako úplně middle of nowhere. Jako je to úplně na místě, kam nikdo jakoby prakticky nejede. Je to uprostřed Canterbury a vede tam asi 60 km nespevněný cesty. Ježiš. Jo, ale... Promiň, to je na západním pobřeží, nebo kde to je? To je jakoby uprostřed ostrova. Na severu, když jedeš, jakoby, když jedeš z východní strany, kde je Christchurch, jo, takhle. Je to jakoby dovnitř. Já už vím, co myslím. A... Tam je totiž jedna oblast, když jedeš vlastně z toho Pictnu ze severu a jedeš na ten západ, kde tu jsme projížděli už asi dvakrát nebo třikrát a tam prostě, tam jedeš 3 nebo 4 hodiny v kuse přesně takhle a absolutně nic tam není. Jo, ale jako ani vesnice tam nejsou. Jasně, ne. Tam není vůbec nic prostě. Jo. Třeba problém, který my jsme jako řešili vždycky dopředu, tak bylo tankování. Třeba teďka, jak jsme jeli do Rakouska, jak to bylo takový vtipný, že příští benzinka 16 km a tady příští benzinka 5 hodin. prostě víš co, jo? Takže člověk na to musí myslet. No. A tady se natáčel vlastně Rohan z Pánek prstenů. Takže taky, no, filmová lokalita, jenom tam jezdí lidi, kteří jako asi vědí, co tam čekají od toho, no. A je to prostě nádherný, tam seš uprostřed údolí, všude kolem tebe hory. Moc hezký. To je fakt jako... To je hustý, no. Prostě tak, jak vidíš Nový Zéland v nějakých magazínech nebo v dokumentech, tak prostě fakt to místo existuje. Mně se hrozně líbí, jak to jako připodobňují všechny. Já jsem byl, když jsem byl na Madejře, tak první plakát, který jak vylezeš prostě ven, že jo, tak tam je jako, že Madejra je Nový Zéland Atlantiku. Si říkáš, tak to je OK, tak jenom aby ti to připodobně, nemůžeš tak zvednout hlavu a podívat se, že tam jsou kopce, že tam je asi mlha nahoře, ale oni ti prostě musí říct, že to vypadá jak Nový Zéland. A zrovna Madejra je úžasná taky, no. Jezera mám kouk, ale to možná fakt probouchej hodně, protože my tam máme jako fakt dost fotek, tak aby jsme to nějak stihli. Tam jsou taky velký jezera vlastně uprostřed jižního ostrova, skoro u těch hor, že to navazuje pak na ten Mount Cook, což je nejvyšší hora, myslím, ne? Jo, celého Nového Zélandu, no. Ty jezera, ty jsou úplně tyrkysově modrý, úplně jako nesmyslný. Ale za každého počasí, prostě ale nemusí ani svítit, jo. A to je jak někde nějaký kanadský Rockies, prostě ti to připomíná, jo, akorát bez těch lesů teda. Ale ty jezera jsou úplně peckový. My jsme zrovna u jezera Teka pochytli hodně jako velký záplavy a vítr. Takže zrovna jedna místní paní nám říkala, že tohle v životě nezažila za nějakých asi 40 let prostě. Jo. Takže tam se jezdí kvůli těm lupinám, že když tam rozkvete, jak tam všichni jezdí fotit ty barevné kytky. No a my jsme tam přijeli a oni byli všechny pod vodou. Že? tak pak jsme jeli na Pukaki, což je to druhý jezero, to větší. A to je vlastně tak, jakoby podél toho jezera jdeš na Mount Cook. A tam taky. To je právě Mount Cook, nejvyšší hora, no. A to je úžasná cesta. Tady mám hrozně hezký fotky z dronu, tak jako taky. Podobný, jak tady máš ty, ale jako čtyřku z výšky. To je zrovna lokalita, která se mi na celém Zélandu líbila asi ze všeho nejvíc. Kolem Mount Cook, jo. No, a šli jste tam někam na nějaký trek? Jo, my jsme jich udělali hned několik.
My jsme šli ten deník Hooker Valley, vlastně tu jdeš k Tasmanovu ledovci nebo ke Cookovu ledovci, já přesně nevím teďka, ten druhý to je, není to tenhle. Každopádně jsou tam prostě ledovce, takže jdeš k ním, je to prostě nenáročná stezka, chodí lidi s dětma jenom, jo, se psem prostě se projít. A to je to úžasný. To je tady, ta, to je. Tak to jsme šli taky. Tadle s tím mostem, no, jo, to je na pár hodinek. A pak jsme šli na Miller Hut, což je vlastně nejznámější chata tam, to je do takového krpálu. Úžasný výhled prostě. No, jako je to skvělý, no. Ale já jsem šel na jeden trek v Norsku, který byl tuším 8 nebo 9 hodinovej na tu Trolltungu, jak tam je takový jo, ten, jo, to vypadá jak jazyk, jo. Že jo. A od té doby jsem už na treky seru. Protože tady prostě šel 4 hodiny do kopce po sněhu, tam nic nebylo, tam nebyly ani jako nějaký extra výhledy, prostě si jenom šel rovně po šutrech a po sněhu, pak jsem tam došel, čekal si 2 hodiny na fotku a šel si zpátky. No, jasný, a říkám, a od té doby jsme si řekli, že už prostě na to kašlem a chodíme jenom takový, jak si změnilo, prostě na pár hodin jenom procházky, víš to, už nic zásadního. No, pak Wanaka. Kdybych si měl na celém Novém Zélandu vybrat místo, kde bych chtěl bydlet, tak je to Wanaka. Žádný Queenstown, je to Wanaka. A proč? Hele, je to městečko, který je jakoby v super poloze. Máš to relativně na novozélandský poměr všude kousek. A hlavně sezóna tam je jakoby v létě, tam máš co dělat, v zimě tam máš co dělat. Jo, a je to prostě úžasný místo, fakt úžasný. Všude kousek do hor. Jak se jmenuje to městečko tam? To se jmenuje Wanaka. Wanaka přímo, no. Tam je hrozně, tam je hezký to městečko, jak je to u toho jezera, jsou tam restaurace. To je ono, to, je ono. No, to asi myslíš tohle. No. No. A tady jsme šli na Royce Peak, což je takový světoznámý instagramový kopeček tam. Šli jsme na východ slunce, stěli jsme to jen tak. A nic to spoty. Jo, jo. Tohle ještě myslím, že není on úplně, to pak je vejš. Ale jako je to skvělý. Samotný ten track jako je náročný. Jo. Prostě jdeš furt jenom do takového prďáku. My jsme tam šli ve 3 ráno, úplně ve tmě. Tam leželi ovce prostě na cestě, víš co. Jo, a my jsme vyšli, fakt nějak ve 3 ráno jsme vyšli a zaparkovali jsme dole na parkovišti, prostě tma všude kolem a viděli jsme doma nahoře už, jako jak tam lidi chodí s těma baterkama, že jo, že už byli prostě hodinu před náma, jako jo, šílenci. A my jsme to teda nedali až úplně nahoru na východ, stihli jsme to jenom na to, kde se vlastně fotí taková ta fotečka. A pak jsme si to dovyběhli, jakoby ten vršek a nádherný. A máš tu fotečku, která jako má být nějaká známá? Jo, je tam někde, je tam někde. To je, myslím, ono, no, už. To je hustý. To je prostě úžasný, jo. To byl jediný. To mi připomíná, řekl, jak je vlastně v Dolomitech jeden takový ten kopec, ale ty tam koukáš na celou tu... Znáte to? Na tu skálu takovou. No, na tu skálu. Jo, nevím, jak se to jmenuje, nějak tredy... Ten něco. Trecime to není, ale je to blízko. Je to blízko, ale tak je to tam tak, jako vidíš, no. Ale vím přesně, o čem mluvíš, no. No. Honza Valečka to zná určitě. Zdravíme Honzu. Ale já vím, co myslíš vlastně. Jo, no, máš vem. Pravdu, vím, co myslíš. Ale hrozně mi to připomíná. Jo, máš pravdu, no. Jo. To vybavilo. A tak jako spotů na světě je prostě spousta, že na Faerských ostrovech jsou, kdekoliv jako v Rakousku, v Německu, no. To Německo je hodně jako neprocestovaný nám, mám pocit. To jo, no. Ale teď jsem třeba takový hory někde prostě v Iránu nebo v Kazachstánu, prostě jo, takový to, kdy kam nikdo nejezdí, jo, to musí být místa úplně... A dostaneš se tam za $100. No. Nebo na Antarktidě. Tam se nedostaneš teda za $100, ale tam přesně, že jo, tak tam Antarktida je úplně gigantická, že jo, a gigantický kontinent, nikdo tam absolutně není, no, že jo. Jasně, no. A obzvlášť tam někde uprostřed. Třeba fascinovalo asi do rok, dva zpátky, šel nějaký ten cápek přeci, jakože přejde pol, ne, jako z jedné strany Antarktidy na druhou, a šel to pěšky. Ty vole, já jsem to úplně objel, já nevím, kolik týdnů to šel, ale to mě to přišlo úplně jako fascinující, že si prostě vezme ty lyže, za sebe si zapřáhne nějaký ten, jak se tomu říká, sáňky nebo něco, kde má všechny věci, že jo, stána spacák. A tahal si to jako sám, jo? Tahal si to sám. A teď, abych nekecel, nevím, jestli to dal, nebo ho museli po pár týdnech někde zachránit, jo, protože přišla nějaká bouřka, ale... Ono je to vtipný, protože Antarktida je shodou okolností nejsušší místo na Zemi, snad, nebo jedno z těch nejsuších, jo. Tam není, tam samozřejmě sníh, ale tam jako, tam je to jako kdybys byl, nevím, někde vysoko v Alpách, šílený, jo, prostě jako šílený. Neuvěřitelný, jako. Co tam dáme dál? Nebo... To je to Wanaka, ne? Jo, to je Wanaka. Jo, tam se mi to hrozně líbilo taky, no. No, to je mozecký, a vtipný, že to říkáš, že se ti tam líbilo nejvíc, protože jak jsme se, ještě předtím, než jsme začali natáčet, jsme se bavili o tom, že hodně těch bohatých lidí z Ameriky si kupuje novozélandský víza, protože tam, já nevím, že to furt platí, jo, ale dřív to bylo, já, když jsem se na to koukal, takže si potřeboval na Zélandu zainvestovat do nějakého biznisu nebo prostě do něčeho, do nemovitosti nebo tak. Myslím si, že $200,000 nebo něco podobného. Jako nebylo to ani velká částka a automaticky si dostal jakoby rezidenturu.
A potom po nějaký době si mohl dostat jako občanství. Ty vole. No a jsme se zasekli. hodně právě bohatých lidí, včetně že Peter Thiel, ten cápek, ten investor, že? Tak ten snad dokonce investoval, já nevím, jestli se domluvil přímo s tou vládou, investoval tam asi 20 milionů dolarů, něco takového, co jsem čet, a dostal občanství okamžitě. Jako jo. Ale právě hodně bohatých lidí dělá to, že si kupuje druhý občanství, kdyby, nevím co, začala třetí světová válka, nebo vylezli zombíci, nebo přišel covid, nebo něco. A právě u Wanaky je taková vesnice opuštěná, prostě za celá oplocená, prostě normálně tam ani absolutně nedostaneš. Vlastně, kde jsou úplně nejluxusnější prostě vily, co si umíš představit. Takový městečko z těch luxusních vil s výhledem na to jezero, ale nikdo tam není. To mají všichni jenom zainvestovaný, aby dostali to občanství, aby kdyby něco se stalo, tak tam přijedou. A myslím, že Vice nebo někdo takovej tam natáčeli, že fakt se tam nějakým způsobem nějaký ten reportér dostal i dovnitř a procházel si tam ty domky, že jo. Pak na ně teda přijel tam nějaký správce, který asi viděl na kameře, že tam někdo pobíhá, že jo. A tam prostě domy pomalu zarostly trávou, jak se o to nikdo nestará, že jo. Ale nádherný vily, výhledy na to, prostě úplně neskutečný, jo. Hele, klidně můžem Queenstown. Queenstown, ledovce, jak to projedem. Ten Queenstown je taky zajímavý, no. Tam toho je hodně, zrovna to bude spíš taková rychlovka. Tam je, Queenstown, tam je hodně Čechů, ne? No, asi jako v gastronomii a tak jako ve službách obecně tam pracuje asi spousta Čechů, si myslím. O Queenstownu se všeobecně říká, že je to město adrenalinu, je to hlavní město adrenalinu. Je tam asi tři místa, kde můžeš skákat bungee, můžeš tam jít prostě na rychlo lodí, někde prostě v řece, na padáku, prostě tam je všechno, co tě napadne, tak v Queenstownu prostě je. Já třeba Queenstown jako město, jako takový, já třeba úplně nenávidím, protože se tam nedá nikde parkovat a hlavně já jako krkonošák, tak mě to připomíná prostě špindl, jo, že já to prostě nesnáším. Ale všude kolem prostě z Queenstownu, když odjedeš, tak prostě úplně nedotčená příroda, nádherný. Je to taky hodně centrum turistický. Určitě, no, tam, určitě. Jak jsi říkal, vlastně tam teďko asi docela trpí, tyhle, jako tam. Teď to musí být šílený, tam jako v době korony Queenstown musí být úplně hotovej. Tam jsou jenom turisti, no. Všude vinice, v okolí vlastně pro backpackery Cromwell a Clyde a to, tak Alexandra, všude se tam dělá, no. Ale jako jsou tam Remarkables hory, co jsou vlastně tady ty hory, tam jsou sjezdovky, takže zase prostě v létě, v zimě, víš co, je tam prostě pořád co dělat. Tak to je zrovna Ben Lomond, že jsme šli na trek na denní, no zpravidla můžeš vidět papoušky Kea, ty jsme viděli až o něco později, ale je tam toho prostě ohromná spousta a bylo by to asi na strašně dlouho, jako kdyby jsme projížděli každý to místo, protože je toho prostě hodně, ale Queenstown rozhodně jako místo, který každý zná. A Milford Sound v tom Fiordlandu, to je vlastně tam kousek dál, že jo, tady po tom Queenstownu. Taky bab, ne? Tam jste byli taky, ne, asi. Lavin se ozval po hodině a zeptal se, jestli to je kebab. On neřekl nic za hodinu a půl prostě. Ano, je to tak. No, někdo by měl udělat, přepsat tenhle ten podcast, ty vole. A tam, co řekl Lavin, ty vole, ten skript, vole. Kebab. To je kebab. Tohle je Ferkburger, údajně jeden z nejlepších hambáčů na světě a není nejlepší na světě. Není? Nevím, jestli je nejlepší na Zélandu, asi jo, ale z toho, co my jsme tam měli, tak asi jo, ale jako je to hambáč, na který čekáš prostě třeba hodinu frontu. Tak? Ve Vanoce je dobrý burger, tam nevím, netuším. Takový místo. Netuším. Příště, až tam budeš. Pošli fotku. Dám ti ty, hele, měj fotku. Netuším. Ale ven se aspoň zeptá, jestli je kebab. No a pak z Queenstownu jsme vlastně jeli dolů na jih, tady nás trošku trápilo počasí, protože byly hodně záplavy všude, takže jsme se do Milfordu nedostali jako vlastně autem, museli jsme autobusem jako se zájezdem, jeli jsme do Catlins, což je vlastně oblast úplně na jihu, tam jsou hodně jako lvouni a ohromný lachtani, je tam město Dunedin, kde můžeš jako pozorovat albatrose a to, ale jsme jeli, jak jsme právě skočili, nebo Verča skočila nejvyšší bungee na Zélandu. Ty vole, to musíme ukázat. Ne? A já jsem byl na tom, no, a já jsem byl na, jak se to sakra jmenuje, katapult. Yeah. Kde prostě tě zavážou a vystřelí tě prostě proti skále. A video máš na YouTube, viď? Videa jsou na YouTube, no, to tam když tak všechno je. Tak ale ukaž to video prostě, aspoň tu část, jak tam skáče, vrtě, jako to bylo. Můžeš tam mít ten zvuk? Jo, můžeš? Ale máme tady autora ale na YouTube. To asi není, ale to není tady, to bude jakože přímo na tom tom, no. Tak to tam. Tam měl otevřený, ne? Neměl někdy, jsme na to koukali předtím. Jo. Tak to jenom překlikni, no. Ale to je prostě to musíme komentovat, ne, zase. Ne. Komentovat to musíš jenom, když koukáš vole na CNN nebo na Pána prstenu. Aha. Tady stejně nemusíš vřát, tam stejně ten music bude, takže copyright už by tam měl vejít. A máme tady autora, takže máme to, jak jinak by to mělo na YouTube.
Shit. Jako to je neskutečné. Hele, z 0 na 100 za vteřinu a půl, jo, letíš. Masakr. Letíš. Letíš, jakože fakt letíš. Když to vystřelí. Vždycky byla jen ta pěst dopředu prostě, jak super. A už vidím, jak tě blbě, ty. Jo, jo. Říkám, tady jsem se bál vejšek, v době, kdy tě to odpinkne, jak se nebojíš vejšek. Ty kráso. Shit. Ta masakra. Srdce v žaludku. To teda. Tyhle, nedal bych to asi. Asi bych na to nešel. Ale já jsem byl tady jednou v Holešovicích, jak jsou ty Matějská, ne? Tyhle, mě tak bylo blbě. ale já na takovýhle věci taky nejsem, jo. Tady to fakt bylo, jako, že jsme si trochu picli, jak jsme to bukli. A ještě, že jsem nešel na bungee, protože já bych prostě ten krok neudělal. Když tam ještě to Verču, jak tam skákala. Tam byl předtím, myslím, ne? To je kousek zpátky, no, ještě, jo, to je ono, už tady, no. Zpátky doprava. I ještě, jo, tady už, no, tady. Ty, to je výška. 137 metrů, myslím, nebo kolik. Druhý nejvyšší na světě a nejvyšší tam. Fakt, jo. Jo, nejvyšší na světě už jenom v tom Macao. No, masa, myslím. Neříkala, jestli se bála? Jo, ona se klepala úplně, neskutečně, no. Ale skočila, no. Ty vole. Neskutečná vejška. Klobouk dolů teda. To bych asi nedal, proč ty vole. Proč to lidi dělají prostě? Ty. Taky ne, vole. Ani já. A nebo proč to? Proč vlastně skáčou to z letadla, že? To dělá radar. Michal Vrátný. Hele, to je něco, do čeho já bych třeba do budoucna jako šel. Jako. Já bych chtěl si udělat vlastní jako nějakou licenci, abych mohl skákat sám. No. Jako z letadla, myslíš? Mm-hmm. Já nevím, no, ty vole. Ne, to je jak miláko. Já bych, jako, asi je to dobrý třeba na záda, že ti to jako, nevím. Běž plavat. Uvolnit. Jako přestaneš blbě jenom jednou, no. Jako to je blbý na tom, no. Ale to, ale jako, co se týče bungee na Zélandu, tak Queenstown je asi nejlepší místo, kde to prostě udělat. Kor tady to je prostě nejvyšší, druhý nejvyšší na světě. Hmm. Takže kde jinde prostě, no. Hlavně skáčeš na takovýmhle kanionem, to je úžasný. Pěkný, jo. Mimochodem ta Vanáhka, kde jsi říkal, že se ti hodně líbilo, tak to je třeba jako hoďka dvě od Queenstownu? Asi hodinku od Queenstownu, no. To je autem, no. Není to jako daleko, je tam... Vůbec ne, no, tam to je nedaleko vedle sebe, jo, klasika v autě, tady jsme smažili řízky na Vánoce. Co dobrý Vánoce, to je. Co tohle po roce třeba už, nebo? Tohle, hele, tohle je prosinec, tak to je nějaký kolik? Dej to kuřecí? Jo, takhle. Není to kebab? Hele, přiletěli jsme tam na začátku dubna, na konci března, no, tak tady to už nějaká doba byla. No. Tady to už jako se blížíme zdárně ke konci, no. Tady jsme dělali na Meruňkách, Verče dělala ještě jednohubky na Vánoce, protože jsme měli nějakou českou party na jednom fríčku, kde jsme spali prostě všichni pak. Mm-hmm. Že nikdo by neodjel. Víš co, takže... A co je tohle? Hele, tohle, jak v Austrálii byly ty požáry. Tak tohle je den po Vánocích, nebo jestli to je 1. ledna 30. Jo, hele, tady to je na Silvestra. A vlastně díky těm požárům z Austrálie byla takováhle obloha žlutá. A všechny ledovce vlastně byly pokrytý tím prachem, a má všechny ledovce zežloutly na Zélandu. A tam pak jsou fotky taky, no. A takhle jsme se ráno probudili 1. ledna do takovýhleho toho, no, do takovýhleho jakoby počasí. Ty krása, ale to je dálka, tam já nevím, kde to bylo. Je to že? Neuvěřitelný, no, si vím, že asi, já nevím, 2-3 hoďky letíš letadlem. No, 2-3 hoďky letíš, no, ty vole, to je slušný. No, prostě to tam dofučelo, no. A zase fakt, že když byl prostě třeba ten AFL na Iceland, na Islandu, tak to celá vlastně Evropa. Celá Evropa, že celá Evropa. Kebab. Kebab, hele, lavina. Jo, tady to je vlastně celá ta banda, se kterou jsme dělali, ale sami tam neznám nikoho, no, Aziati a Češi jenom. No, hele, tak. Asi můžeme dál, tady to jsou všechno Češi, to jsme dělali všichni spolu Meruňky, vlastně dva kluci z toho s náma skákali to bungee. A jo, to bylo tam v té oblasti. No, to je všechno jakoby v ten Alexandra Cromwell Queenstown, no. Jo, a pak říkám, tady Verča dostala tričku, že to skočila, znova Fairburger, jako byl dobrý, ale že by byl nějak jako peckovej. Ale byl snad dvakrát, takže asi dobrý. Jo, ale vždycky jsme tam šli po nějakým treku, víš co, takže vždycky jako to... No, a tady to jsou ty fotky z toho bungee. No, tak, ale... tak dáme to, ještě nějakou tu jednu složku dáme? Klidně můžeme určitě na Milford, protože to je taková jako srdcovka moje. Ještě nám řekni, která tě práce nejvíc z toho bavila, nebo která možná i nejmíň jako. Ale nejmíň, jako co je nejhorší, tak je sběr kivy. Jo, protože máš tu ohromnou tašku prostě na břichu, taháš se s tím, seš takovým podklonu nebo předklonu prostě celý den, víš co, musíš to trhat, protože to kivy je jakoby nad tebou a ty ho jakoby podcházíš. Jo. Jo, takže to je jako, je to těžký, zejména pro holky. Já jsem třeba po prvním dní jako nemohl otočit ani volant, prostě, víš, to jsem úplně hotový, úplně gumovej. Ale pak si na to zvykneš, jako jo, ale ta práce je prostě šílená.
A pak, co mi třeba nevadilo, tak byla prostě práce v Pagausu na Kiwi, ale zase, tam jsme zase trefili jakože dobrý místo, že jsme nedělali prakticky nic, jo, což neznamená, jakože nejsme jako nějak pracovitý, nebo to, to je to údolí, jak říkal. No. Ale pak jsme právě byli v druhém Pagausu a tam jsme jako fakt dřeli prostě od první minuty do poslední minuty, jo, takže záleží taky asi, kde a u koho jakoby pracuješ, samozřejmě jako asi všude, ale třeba co bylo nejjednodušší, mě připadalo, tak byl sběr kiwi buds, což byly jakoby květy před rozkvetlým kiwi. To mě připadalo tak nejjednodušší, no. To se sbírá, k čemu nevíš? Ale to jsou takový, to, oni to pak nějak využívají na opylování toho sadu. Vyšlo tam pak všechny ty včely, že jo, pak na základě toho roste to kiwi, no. Takže takhle, no. Milford Sound, to je vlastně dole úplně na jihu. Pak je ještě jeden záliv, který se jmenuje Duffel Sound, tam můžeš jakoby lodí, tam to je jako těžší se dostat. Akorát na Milford jsme museli v rámci organizovaného zájezdu, protože tam byly prostě tam za dva dny napršelo snad 2,5 metrů srážek prostě. Úplně neskutečný, tam to strhlo silnice, takže oni to pak nějak jako spláceli dohromady jenom pro autobusový konvoje. Takže jsme tam měli právě takhle autobusovým konvojem a šli jsme na lodičku právě na ten záliv Milford. A to je prostě krajina. To je mimochodem konec světa. Jako. Úplně, úplně. Tam už není ani cesta, nic prostě. Ale příroda úplně pecková. Tam jsme byli na lodi, ta loď s tebou má vjede do toho vodopádu, který tam prostě všude tečou. Jo, je to úžasný prostě, no. A mě, jsem tam byl na té lodi taky a úplně mě fascinovalo, si říkáš ty kopce, jak to je prostě téměř kolmá stěna, která jde do té vody a ty si říkáš ty vole, jak to jde dolů do vody, že jak to jde hluboko, že to stejně jak to jde nahoru, tak to jde i dolů, že jo. Jasně, no. To musí být to je prostě a tady zrovna byli, takový starší Australani ze Sydney a my jsme po Zélandu vlastně plánovali cestu do Austrálie. A my nějak jsme se s nima dali do řeči a oni jako odkud jsme a to, že jo, tak, taková klasická konverzace. A pak jako oni říkali, no my jsme ze Sydney, tak nechcete jako přiletět? Tak my jsme říkali, no jako my máme letenku do Sydney a oni jako, no tak můžete být u nás, že jo. Ale bohužel to sešlo, že jo, kvůli koroně, ale to no. A tady to byl vlastně baráček, potom už v Christu, když jsme si projeli celý Nový Zéland, tak vlastně tady to byl baráček, do kterého jsme se nastěhovali. No. Takže jsme prodali auto za 5 minut 12 jednomu Maorovi a prakticky jsme dostali nějaký 90% z toho, co jsme na tom jakoby dali, takže to je super. Jsme na tom ztratili asi 2,5 tisíce, no, takže spíš jako na to, že to je jako doprava a ubytování za celý rok, ale nebo za jakou dobu. Je to super, no, jako my jsme to pak nějak počítali a vyšlo to prostě měsíčně na pakatel. To je super, no. A v Christu jsme si našli vlastně ke konci pak už práci, když už jsme neměli auto, oba jsme dělali v těch restauracích, ale pak kvůli koroně jsme se teda rozhodli letět domů, no. Jak probíhal návrat domů během korony, tyjo? Ale my jsme byli v dobrovolné karanténě 14 dní, protože jak jsme z Krkonoš, tak tam na malom městě, že jo, hnedka soused, oni mají koronu a to, takže se to řešilo s policajtama normálně. Fakt, prostě druhý den starostka věděla, že jsme doma prostě, jo, prostě šílenost. No to je jedno. A přijeli jsme teda domů, byli jsme teda ve 14 denní karanténě, kterou jsme jakoby nemuseli, protože jsme neletěli tehdy ještě z té nějaký rizikový země, ale i tak jsme si ji dali, že jo, kvůli rodičům a to. A jako byl to taková rána, jako když jsme jeli tady z Prahy, tak jako to bylo šílený, že jo. Prostě přijeli jsme někam tady k Poděbradům a to bylo hrozný. Verčata brečela už v autě prostě. A to bylo. Kde chce zpátky? Co? Kde chce zpátky? No jo, tak my jsme letěli prostě z letního, že jo, z Zélandu, že jo, prostě kdy jsme to projeli celý, zažili jsme tam ten nádherný rok a něco. Pak jsme přijeli sem tady prostě ani list na stromě, že jo, skoro prostě na šílený zrovna takový počasí, no hrozný. Tak jsme dostali jakou facku reality zase, no. No, takže tak. Který místo z těch zemí, který jsi tady jmenoval, nebo který jsme zmiňovali, máš nejradši? Je to ten Zéland? Hele, pro mě to je asi Havaj a Zéland, jednoznačně. Co se týče přírody, tak Havaj a Zéland jsou asi ty nejkrásnější tady v Evropě. To je určitě Island, je nádherný, ale já prostě miluju hory, takže Alpy a všechno. Prostě kde je příroda, tak to ano. Tak to je pro mě, no. Ale byli jsme třeba v New Yorku, to byla taková srdcovka zase pro mě, že jsem tam vždycky chtěl kvůli filmům a všemu, že jsem to chtěl prostě navštívit. Ale příroda je příroda pro mě, no. A uvědomuji si, čím jako stárnu, tak mně přijde, že si to uvědomuji čím dál víc, no. Že prostě Madeira třeba je nádherná tady, jo. Nebo prostě projeli jsme Portugalsko, to je taky krásný, jako úžasný země, no. Takže tak, no. To je pravda, no. Já vždycky, když mi bylo jenom o 10 let mín, tak jsem hrozně chtěl vidět města, že jo. A najednou, já jsem byl v Tokiu a když se podíváš, prostě vylezeš někam úplně na nějakou věž a podíváš se a vidíš, jako všem směrem je prostě oceán, prostě jenom budov. Ty říkáš, OK, jak už jsem to viděl. A teď tu přírodu, protože příroda je pokaždý jiná, že jo? No jasně, no. Příroda je pokaždý jiná. Mě se jako baví některé města, teď jsme byli skoro dokonce v Chorvatsku v Primoštenu a to je hrozně hezký městečko, v Dubrovníku, tam jsem teda nebyl. Dubrovník úplně nádherný, ale už není chorvatský, tam jsou jenom turisti už.
Tak teď jo. Asi ne, ne? Nebo teď už asi zase... Jo, hele, byli tam. Jo. No, oni se tam natáčeli nějaký ten seriál, na který jako všichni koukají, já jsem na něj nekoukal, ale... Já se s tebou nebudu bavit. Ne, ale už jsme to dotočili, takže je to v pohodě. Ale ten Chorvat říkal, co nás tam vozil, tak říkal za prvý, že byl ze Záhřebu, že jezdí do Dubrovníku si jenom vlastně vydělávat peníze. Jasně, a že teďka už to je jakoby slabý, protože ani ty turisti tam tolik nebyli. Mm. Na druhou stranu byla tam úplně nejšpičkovější restaurace, ve které jsem kdy byl. A fakt to není jenom o nějaký jako Michelince nebo něco, ale fakt jako vlastně. Fantastický to tam je. Jako Dubrovník, jako pokud jako ještě je covid a máte příležitost tam vyrazit, tak tam vyražte, protože tam fakt nikdo není. Verča to tam byla, myslím, no, několikrát, protože ta jezdila s rodičema často do Chorvatska, když byla mladší, tak to tam byla asi, no. Ale já jsem tam nikdy nebyl, jako vím, že to je nádherná země. Hele, já jsem tam 14 let nebyl a od té doby, co jsem, a tehdy jsem to měl zapasovaný v hlavě, tak jakože za prvý jsem to neplatil, takže jsem nevěděl, co to stojí, jo. A za druhý, měl jsem to v hlavě asi nějakým jinak zařazený, protože my jsme jezdili na lodi s tátou, že jo, ten nám ukazoval prostě ty národní parky z lodě a ne jako z vnitrozemí, ale projel jsem se prostě národní parky, ty jsou nádherný, že jo, pak jsme měli s Honzou Hvízdalem, jsme mohli jít fotit do národního parku po zavíračce, takže mám vyfocenou nádhernou Milky Way, že jo. Super, a prostě máš tam takyhle jako krásný zážitky, ale vrátili jsme se a nemám potřebu tam znova jet, no. Ale když jsme jeli zpátky a projížděli jsme právě Slovenskem, tak jsem si říkal, Ježíš Maria, tam je tak štve, že tam mám to ubytování. Taky, no, to chci taky, to Slovensko chci taky. No. Slovensko je láska. Pak, no. Já vám pak řeknu, kam je. Ale řeknu vám to soukromně, ať tam nezříba každý. To si dopíšeme. Já jsem si tady zmiňoval hodně takových věcí praktických i pro lidi, co to třeba budou poslouchat někdy v budoucnu a budou prostě chtít na ten Zéland jet. Napadá těž nějaký tip nebo něco, když se rozhodneš, že tam pojedeš na nějakou delší dobu, někam. A vem něco praktického. Ale já netuším, jako určitě si vemte nějaký kvalitní spacáky odsaď, protože to, co se kupuje tam, tak je prostě šílený, jako by to byla největší chyba, co jsme udělali my. Pokud jako chceš jít na treky, tak rozhodně, jako takovou tu výbavu bys měl mít už asi odsaď, si myslím. Hmm. Tam to není tak kvalitní, anebo je to prostě šíleně drahý. Ale jako nevím, asi bych neřešil nějak prodej auta, jak my jsme se celý rok strachovali, jestli to prodáme nebo neprodáme, protože vždycky prostě najdeš kupce a hlavně prostě si to tam jeďte užít, protože je to prostě nádherná země a nepracujte na jednom místě prostě třeba 10 měsíců, ale nějak si to rozložte prostě na základě těch sezón, jestli budete teda v tom zemědělství, tak prostě jo, na základě toho bych si to nějak rozložil, aby vlastně jako by ten člověk projel ten Zéland tak, aby si ho trochu i zažil a nejenom projel. Jo, a takhle primárně jsme to chtěli my a jsem strašně rád, že jsme to tak udělali, protože jsme fakt viděli jako různý ty destinace, jakoby v jiný období, ty lidi jsme poznali aspoň na nějakou dobu. V tomhle to bylo fajn, no, ale jako co se týče práce a to, tak to bych vůbec neřešil, protože ta práce tam prostě je, vždycky bude. A v tom zemědělství tam si dělá ještě v nějakým jiném oboru než zemědělství? No, tak spousta lidí dělá ve službách nebo v gastronomii, zejména ve městech jako Auckland, Queenstown, že jo, takže spousta lidí, nebo některé holky tam jsou jako operky, jo, takže dá se taky takhle určitě chytit, ale já z vlastní zkušenosti vím jenom o zemědělství, nebo já jsem dělal jenom zemědělství, tak já můžu mluvit jenom o tom. Jo. A když se tam vrátíš, budeš se tam chtít vrátit? Ale my tam chceme úplně neskutečně. Do jaký oblasti? Která je ta oblast, která jako tak kam se vrátíš? My jsme na severu vynechali to Tongariro, takže to bych si chtěl přejít a já bych hlavně chtěl na severní ostrov v létě, kvůli plážím. A ideálně na jižní ostrov jakoby v zimě kvůli lyžím. Takže jako bře, když lyžuješ, koukáš na to moře nebo na ty jezera, k tomu musí být pecka prostě. No. Mě teďko posílala kamarádka, dávala na Instagram, jenom jako pro kamarády dávala. A fotky, že teďko byly na jižním ostrově lyžovat, ale z helikoptéry ne. A to musí být ty skvělý, vole, ty záběry, to by se posral. To musí být úžasný. Ty vole. Jako to bylo neuvěřitelný. No. Říkali, že jeli asi sedmkrát nahoru, že vzali. Taky říkali, že teďko tam není, jako, jak tam není tolik turistů, tak je to všechno takový, ještě mý lidí, trochu volnější. Prý všechno strašně levný. Teďka, levnější teďko, že přesně. Takže já si myslím, jako, že až jako... to tam opadne, tak bude jako dobrá šance to vidět ještě, než se to zaplní zase turistama. Určitě, určitě. A já si neukážu představit, jak to třeba vypadalo před 20 lety, jo? Protože dneska třeba ty parkoviště, kde můžeš spát zadarmo, tak jsou hodně jakoby korigovaný, hodně hlídaný, ale třeba před 20 lety si musel parkovat prakticky kdekoliv prostě. Jo? To... Jak je to tam vůbec s tímhletím? Protože já vím, že jsme to tenkrát nějak řešili, a pak jsme jako občas i spali jako na prasáka někde prostě u cesty, no, že jo? Jasně, no, protože prostě jsme přijeli jako v noci a už si hotový, že už si nehledal prostě kemp nebo něco. No. No, protože máš tam určitý jakoby místa, kde můžeš být buď v tom
neselfku nebo selfku, že jo? Když máš ten typ toho vozidla. A máš tam parkoviště, které jsou speciálně vyznačené z pravidla pro ty self-contained auta. A to znamená, že tam můžeš prostě přijet, přespat a odjet. Na některých místech musíš odjet do určitý hodiny, na některých místech prostě musíš přijet až po určitý hodině, takže je to regulovaný, každý ten okres nebo každý ten kraj jakoby to má jinak, každý město to má jinak. A někde můžeš strávit třeba 2 noci, někde 1 noc, někde 3 noci, někde můžeš být třeba 3x do měsíce, prostě v kalendářním měsíci můžeš třeba 3x, 4x přespat, jinak se musíš otočit jinam, jakoby, abys udělal ten kalendářní měsíc. Protože jako my jsme takhle třeba koukali na parkoviště, aby jsme udělali měsíc, že když jsme třeba někde pracovali a neměli jsme zázemí, tak aby jsme se prostě každý druhý den třeba posunuli jenom na jiný parkoviště. No. Takže žiješ na parkoviště prostě. Je nějaký jako web, kde jsi všechno tohle jako načetl? Hele, tohle všechno je v té aplikaci CamperMate a pak je ještě jedna, se jmenuje Wikicamps a tam jsme třeba, když jsme byli jako fakt na konci světa, tak zpravidla třeba to, co nebylo na CamperMate, tak bylo právě na tom Wikicamps. Ten Milford Sound, já si vybavuji, jak jsi říkal, že vlastně jste tam měli v tom konvoji, tam je těžký se dostat, tam vede jenom jedna cesta tunelem přes ty skály. No. A my jsme nevěděli, že tam nic není, takže my jsme si ani pořádně nenakoupili jídlo. Přijeli jsme tam. To je problém, fakt. No. A oni vlastně v 6 večer zavírali ten tunel, takže si ani už tam odteď nemohl odjet do toho města, který bylo třeba hodinu nebo já nevím, jak daleko pryč. A vlastně tam už nic nebylo. Tam byl kemp, tam prostě prodávali možná jabko a 3 konzervy. Takže já jsem si koupil ty 3 konzervy, Janina si dala to jabko. Takže jako si pamatuju, jsme tam jedli jako nějaký maso z konzervy nebo něco. A druhý den jsme šli teda na tu loďku. Ale v tu chvíli jsem si uvědomil, že jsem vlastně nejdál asi na světě jako z domova. Mm-hmm. Protože ten tunel se otvíral až druhý den ráno. Než bys dojel někam do Christchurch, no, jasně, tak to máš den cesty. No to jo, no. Pak máš minimálně 36, možná spíš skoro 2 dny prostě cesty zpátky letama. Takže prostě než by se dostal zpátky, tak minimálně 2-3 dny by to trvalo. No rozhodně, no. Ono se říká, že geograficky nemůžeš být na celé planetě dál než na Novém Zélandu, jako z Čech. No to je pravda. Je to vlastně fakt geograficky nejdál, no. A my jsme právě taky tenhle domů, my jsme se rozhodli pak kvůli koroně a vrátit. A co se týče letenky, tak my jsme měli vlastně 3 přestupy. My jsme letěli z Christu do Aucklandu, z Aucklandu do Sydney, ze Sydney do Kataru a z Kataru do Prahy. A to bylo prostě v kuse. Šílený. Naprosto šílený. Byla nevím, kolik hodin na cestě. A jsme přijeli úplně vyřízený. A to nám tady naši dovezli, oni jeli 2 autama sem do Prahy, že jo, na letiště, kvůli koroně. Takže nám jedno auto nechali, my jsme ho odřídili domů, oni jeli před náma. A teďka ještě 2 hodiny, 2,5 hodiny domů prostě, že ano, strašný. No nic, teďka jako nikam nemůžeme, že jo, ale když teda jako debilní Pražák si usmyslí, že pojede do Krkonoš, tam má vyrazit. Tak záleží jako co tam hledáš, jako jestli tam přijdeš na hory, který říkáš, že tam nejsou, jakože nejsou, tak... No ne, tak ty jsi to řekl taky, že jo? Jo, jako... To není jenom můj názor. Hele, s takovýhlema horama se to samozřejmě nedá srovnávat, jo? No. Ale třeba já jsem prostě hrdý Vrchlavák, takže Vrchlaví je prostě jako úžasný město. Jo, všichni, co jste z Vrchlaví, tak to víte. A pak... Tam je potapčuště Samková. Jo, je, no. Jo, jo, tu neznám. Ale... no, ale jako tam je spousta jako lyžařů, který jako se chtěli dostat na olympiádu nebo to. A jako... Je tam spousta lidí, který to, no, který jako lyžou na nějaký dobrý úrovni. A Vrchlabí vůbec je vyhlášený jako sportovcem, a že tam byly jako holky. Ta Erbanová, myslím, že se jmenuje, tak... Na lyžích jezdila, no tak ta taky jako byla na nějakém svěťáku kdysi dávno, teďka nevím, jestli to říkám správně teda, ale prostě ty lidi jako sportovně založený tam jsou, no, ale určitě Vrchlabí. A jako to je nějaké jako speciální místo, jako určitě pojedu do Vrchlabí, abych se prošel po městě, ne? Tak můžeš si jí počkat frontu na lanovku na Sněžku. Dobrý, ne, to ale jako, jako v těch Krkonoších prostě tam je všechno tak už profláklý dneska prochozený, že víš co, tam už jako není teďka co objevovat, protože všichni asi jezdí na Šumavu teďka. A není třeba na té polské straně v těch Krkonoš něco? Hele, na té polské straně tam je hezký to údolí vlastně z té Sněžky, z té druhé strany. Ty, ale jak co se to jmenuje? Já netuším. Dobrý. Nevím, fakt nevím. Já mám hlavě, no. Ale je tam taková ta chata u toho jezera. No je to tam pěkný, jako no, ale to je tak jako jediný místo, který mě teďka takhle napadá. Jinak jako ta polská strana, ta hezčí strana mě přijde, že je prostě od nás. Jakoby, co se týče třeba Sněžky nebo Pece, tak od Labského dolu jakoby nahoru. Prostě tam to je úžasný. No, nebo úžasný, ale srovnatelný to samozřejmě není. Duchařský příběh? Jo, poslední, hele, to nezapomenem. Duchařský příběh. Jsi říkal, že žádný duchařský úplně nemáš. Já nemám úplně duchařský, mám spíš jen takovou pověstičku z Havaje. My se vlastně do dneška s Vrčou dohadujeme, jestli jsme zažili nebo nezažili zemětřesení. Ale byli jsme prostě na Big Islandu, což je jakoby ostrov, kde je ta aktivita, že jo, sopečná a to.
A byli jsme tam, spali jsme prostě na tom Airbnbčku a večer prostě v posteli, někde kolem 1 ráno, jsem se prostě probral v šoku, že prostě asi metr kolem mě projel náklaďák. No a tak jsem si pak jako o tom začal číst, že jo, a to, no a nejspíš to bylo zemětřesení, ale jestli bylo nebo nebylo, do dneška nevíme, no. Buď, anebo jsi měl spontánní DMT trip. Já čekal, že to přijde. No jo, hele, jsme tady skoro 3 hodiny, ne? Ještě 4 minuty, no možná 8 minut a budeme tam mít. A to jsme přeskočili spoustu věcí. To jsme neprali všechny fotky. To je masakr. Hele, já myslím, že teď v době korony asi všichni mají takový trošku turistický, jako, že rádi vzpomínají a mají abstiák, že by někam jeli. Já to mám taky a dneska, když jsem se vlastně koukal na ty tvý videa, na fotky, které mimochodem bych chtěl jako ještě jednou zmínit, protože jsou fakt moc hezký. Vždycky Instagram a YouTube. Denis Kříž. Tam Denis, počkej. Kříž máme, Denis. Máme to tam, ne? Kříž Denis 2 N. Nechápu jak, ale jedno N už bylo zabraný. Jasně. Kříž Denis prostě, na Instači. Prostě Kříž Denis. No. To samý na YouTube taky. Na YouTube taky. Stejně. Jednoduše všude stejně. A tam tě lidi najdou. Ale ty fotky jsou krásný. No, když jsem si to dneska právě procházel, tak jsem si říkal, ty vole, abych jel na Havaj, ty vole, abych jel na Zeland. Prostě to je moje nejoblíbenější místa na světě, stejně jako tvoje. A už mi to takhle říkalo víc lidí, že tyhle ty dvě místa mají nejradši. Petelice, prostě tady ty dvě místa, kdo tam byl, tak to prostě ví, že Zeland, Havaj, prostě to je srdcovka. Doufám, že jsme dneska trochu přiblížili v této debilní době a třeba někdo se tam potom vydá na základě tohohle. No. A nebo do Krkonoš. A nebo do Krkonoš. Nebo na tu Šumavu, no, ale tam nejezděte, tam už je moc lidí. Tak jo, hele, moc díky. Hele, moc krát děkuju za pozvání. Díky moc, měj se hezky. Čau, čau, děkuju. Čau. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak klikněte na odebírat tam, kde jste ho zrovna poslouchali nebo kde jste se na něj koukali. Ať už to byl YouTube, televize Seznam anebo nějaká vaše podcastová apka. No a když už jsme u toho sledování, tak rovnou můžete jít na náš Facebook nebo Instagram. Jsme tam jako brocast.cz a tam dáváme vždycky nejnovější informace, nový hosty, jaký to zákulisní info a tak dále. Takže se určitě vyplatí nás sledovat i tam. Moc díky a mějte se. Čau.